Čau lidi, sorry, už jsme zase tady. Nadešel čas, na který se spousta automobilových nadšenců netěšila, ale nedá se nic dělat. Naším hostem byl opět Josef Vrtal, aka expert Pepa z autosalonu. No a o čem jsme se asi tak mohli bavit? Teďka je taková divná doba, takže jsme si z začátku povídali s Pepou o Ukrajině, kterou před pár lety procestoval. No a potom jsme společně po mapě projeli i další země, jako třeba Turecko, Irák, Gruzii a dostali jsme se až do Kazachstánu. Pepa všechny tyhle ty země procestoval se svojí rodinou pro jeho pořád fotr na tripu. Ale byl to teda jiný trip, než si myslíte. No, uslyšíte sami. Lehce jsme taky naťukli energetickou situaci v Evropě, geopolitickou situaci na východě a mimozemské civilizace v naší sluneční soustavě rozhodně si tenhle ten rozhovor nenechte ujít. Sponzorem tohoto pořadu je jako vždy aroha.cz, naše značka přírodních a skutečně funkčních vitaminů. Aktuálně máme omezený skladový zásoby, takže pokud vám něco chybí, tak na, určitě mrkněte taky nám na web na aroha.cz, anebo můžete mrknout třeba na náš Instagram aroha.cz, anebo broukaz.cz bez tečky. No a jak už jistě víte, dalším partnerem Broukástu je investiční apka od XTB. My jsme se stali jejich ambasadory a to hlavně z toho důvodu, že už je spoustu let používáme a chceme se tématu investování věnovat pravidelně a dlouhodobě. Pokud je ještě nepoužíváte, tak určitě mrkněte k něm na web na xtb.com lomeno.cz nebo na jejich profil na Instagramu xtb.cz.sk. Tak jo, moc díky, Připoutejte se, nastartujte svůj elektrovisavač, do navigace zadejte svoji cílovou destinaci a zapněte autopilota. Lavine, jedeme. 3, 2, 1, je to tvoje, Tomáše. Je to moje a do dalšího podcastu přišel expert Pepa z autosalonu. Ahoj kluci. Čau, Pepa, my jsme se tady minule tak ožrali, že jsme se tě museli pozvat znovu, protože jsme se vůbec nepamatovali, co jsme řešili v, tom, v té epizodě. Pro, budeme dneska mnohem mírnější. Já jsem doma dostal taky vyčiněno od paní Kolombový od mý ženy, která samozřejmě se to viděla potom. Takže měl jsem doma takové lehké rodinné napětí. Takže naprosto vám rozhodno. to vzniklo tak nevinně? to byla snad půl litrovka toho rumu. Byl teda jako dobrý, jsme konstatovali, že jo? Svachu, svo, firm, nebo jak to No, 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 no. no, no. Ale, ale, vzniklo to tak jako úplně nevinně a na konci, když jsem to poslouchal potom znova, tak se nám trošku pletly jazyky jako všem. Je, život prostě. Člověk, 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 nikdy neví, co se stane a, a vidíme naprosto názorně, že poslední dobou to neví ani svět, co se stane. My jsme se pak u ní, nám to, já nevím, jestli nám to někdo psal nebo posílal, ale ten rum jsme jim vyprodali asi na měsíc dopředu. Do ano, to je pravda. Volali mi kluci, že, že to zmizelo z Prostě dramaticky. Nevíš, jak, nevíš, jaký byly pak reakce, se to těm lidem chutnalo? Nebo? Uh, to já nevím, ale asi jo, tak to je takový, to je takový vánoční, vánoční pití, mm. to bylo moc hezký. jak to vůbec dlouho, co jsi tady bylo? Dva roky si myslím. Dva, Fakt, no, no, dva, dva roky. No, to je, to tak, tak. No, každopádně když jsi zpátky. Máme... Uh, za tu dobu, nebo vlastně celkově máme jako spoustu hostů, ale ty jsi jeden z nich, za kterými jsme jako tak jako průběhu pořád kontaktu a navzájem se tak jako sledujeme, občas si napíšem. Děkuji, to mám radost. Takže, takže, to mě taky těší, proto to říkám. A, a, takže jsem rád, že jsi přišel znova. A, a, sice je to divná doba teďko, původně jsme vlastně přemýšleli i o tom, jestli to třeba zase neposunout nebo tak, a, ale nakonec jsem rád, že jsi přišel a, a že to třeba budeme moc probrat, protože nějakou přímou zkušenost máš taky. Tak... Určitě, tak jako dneska, že lidi samozřejmě zajímají jiné věci na východ od nás, je to Ukrajina, je to, to co se tam děje. Ty věci budou mít dalekosáhlé následky a můžeme se potom samozřejmě bavit o tom, co to bude znamenat pro svět aut, jestli to vůbec ještě bude pro ten svět aut něco znamenat, jestli někomu nešibne, jako ten pilot, co letěl z té Barcelony a byl zrovna v nějaký psychické depresi a narval to do skal, tak těžko říct, jestli tady je soudruh Vladimír Vladimírovič není v podobné situaci. Uh, ty jsi měl nějakou cestu na Ukrajinu? Určitě 2019 vlastně naše první cesta fotra na Tripu, co byla v televizi, tak byla na Ukrajinu. Mm -hmm. My vlastně na Ukrajinu jsme měli trošičku i blíž, protože sestra od mojí ženy, od paní Kolombové, mm -hmm. tak žila, myslím si, 8 nebo 9 let s Ukrajincem, mm -hmm. s Igorem z Kijeva, mm -hmm. bezvadný kluk, který vlastně provozoval cestovní agenturu v Kijevě. Takže já jsem v Kijevě byl, ještě předtím, než jsme tam víceméně jeli s fotrem, a od Igora jsme znali spoustu jako věcí, názorů na Ukrajinu, co tam je. A těch 2.19, co jsme tam měli, tak to už samozřejmě bylo po anexi Krimu a i po té separaci části těch republik. Takže první, co nám řekli, že se vůbec nemáme přibližovat jakoby, hmm. k těmhle těm územím. Hmm. Tam nejde o to, že by třeba ty území byly nebezpeční sami o sobě, ale tím, jak tam byla válka, tak každý území, kde je válka, tak se pohybují lidi, kteří, když co, někoho zabili, Hmm. Někoho zranili, někomu něco ukradli, a, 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 a v tom, na tom území se změní uh, energie, změní se ta. Ta, ta, bezpečnost. Další věc, co jsme pochopili třeba od toho Igora, tak celý ty oblasti kolem toho, toho Doněcka, tak v podstatě oni byli permanentně pod vlivem jakoby ruský propagandy. Tam vůbec ty lidi se nedívali na ukrajinskou televizi. Mm. Jo, to znamená, oni ten výplach měli uh, stabilně dlouhá léta, uh, dlouhá léta předtím. Mm. Takže je to složitá věc. No Ukrajina jako taková, co je, kud, kudy jste jeli? Nebo co my byl jsme, cíl té cesty? Uh, m, no, my jsme na Ukrajinu jeli, protože jsme se potřebovali dostat do Oděsy uh -huh. uh, a s Oděsy trajektem do, do Gruzie. Jo. Pro nás to byla jedna z mála cest, jak se vlastně do té Gruzie dostat, protože Oděsa je velikánský přístav a odtud jezdí trajekty přes Černé moře. Uh -huh. Takže naším cílem byla Oděsa, předtím jsme byli v Zakarpatské Ukrajině pak jsme v podstatě projížděli jakoby tu Ukrajinu, ale nenavštívili jsme Kijev, spíš jsme hmm. se drželi vlastně v těch původně jakoby českých oblastech nebo v tom Zakarpatí nebo na Věrchovině, to je taková část Ukrajiny za zakarpatskou částí. Aha. A pak jsme teprve frčeli téměř jako napřímo do, do, do Oděsy, kde jsme řešili, řešili trajekt. Jako ty, ty zkušenosti z té země, to země, která je jako krásná, lidi jsou jako fajn, ale, ale bylo tam vidět, že ta země si prošla nějakým těžkým, těžkým obdobím, jo? to znamená období hmm. velké korupce, velkého rozkrádání, velkých, velkých zlodějin, vel bylo tam vidět, že jsou tam velký rozdíly samozřejmě mezi tou bohatou a chudou, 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 vrstvou. Bohužel, ale to je jako známka každé země, která prochází jako nějakou obrodu. Vzpomeňme si, teď jsme všichni urvaní ze seriálu 90. Jo? Téměř až jako bysme nevěřili, že se tohle u nás mohlo dít. Jo? A jak je to dávno, panebože, že je to prostě pár desítek let. Takže každá ta země, která se dostane do nějaký nový vývojový fáze, tak bohužel si projde podle mě nějakou takovou rozkradečku zločineckou hmm. fází a ta Ukrajina nebyla výjimka. Takže... A, a pro mě, jaký tam byl lidi? Nebo ty si říkal, že to změnilo nějak energii toho národa? Ne, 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 těch částí, těch, těch částí. který si prošli tou, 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 válkou. Jinak běžní Ukrajinci, kteří jsou na východ k nám, jsou samozřejmě v pohodě. Oděsa, naprosto fenomenální, jako zábavný, krásný město. Vůbec si vlastně nedovedu představit, že tam někde kolem, kde jsme byli před těma třema rokama, že tam někde jezdí ruský Váleční lodi a, a připravují se teď na, na, hmm. na vylodění uh, vlastně v tomto městě. Hmm. My jsme měli říct akorát, že to natáčíme 3. března a nevím teda, jako kdy to půjde přesně ven, ale prostě je to pár dní, pár potom, dní vypukla ta válka. No, vlastně ten tak nějak zhruba. Týden, den přesně tak. No, no. No, no, no. A my jako, jo, už jsme to tady párkrát říkali, pak máme nějaký kamarády nebo kolegy, kteří jsou z Ukrajiny, ty samozřejmě s hrůzou teď sledují, co se tam děje, protože část z nich tam má třeba ještě rodinu nebo nebo prostě nejbližší, který se tam vracejí kvůli výzum. Já nevím, no, já jako, co mám zkušenost s těma hlavně klukama z kolem Kyjeva, nebo tak, tak ty jsou prostě stejně jak my, jako Slováci nebo jako Poláci, úplně jako mentálně. A oni mi říkali, že jako, je to tak půl na půl, že si myslí, že to je podobný jako tady, že prostě nějaká část lidí, většinou ty starší, tak tako, ty jsou taky ty proluský, jo, tak ví, ty, ví, víš, co prostě, no ta, ta starší generace, ale že ty mladí jsou prostě jenom západ koukají. Možná, že v těch východních oblastech je to jinak, ale, ale aspoň takhle mi to bylo vysvětlené. No. – Ne, tak Oděsa i Kijev, to byly prostě velký, standardní města. Tam, kdyby člověk někoho dovedl se zavázanýma očima a postavil mm. ho na nějakou ruš, rušnou ulici, tak nepozná, že je na Ukrajině. Samozřejmě, když si odmyslí ty uh, jakoby, uh, nápisy v mm. azbuce. Takže určitě, jo, já na Oděsu vzpomínám velmi byl rád. Bylo takový dobrodružný tam schánět ty lodní lístky přes to Černé moře, ale, <laughs> ale, ale, ale jinak uh, uh, určitě. Znovu říkám, pro nás ta Ukrajina byl ten výlet, ale hlavně to bylo ještě 8 nebo 7 let před tím, co jsme měli ty zprávy o tom životě, jak to tam na té Ukrajině je, hmm. o toho vlastně přítele ségry, mojí ženy. Narazil tam na nějaký komplikace? Ne, ne, my jsme nikdy na žádné cestě. Ne, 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 ne. Nikdy jsme nenarazili na žádné komplikace. Ani v Iráku jsme nenarazili na žádné komplikace. Je to o tom, že se musíš pohybovat jakoby opatrně na té na cestě. A teď ta opatrnost bude ještě. Mnohem důležitější, 100%. Já jsem spíš narážel vlastně i tak trochu na to, že. Já jsem si myslel, že vlastně Ukrajincům třeba nerozumím, ale teďka, jak všude poslouchám nějaký rozhovory tě, to třeba toho jejich prezidenta, tak mi to stačí pustit si dvakrát, třikrát, a vlastně chápu třeba 80-90% obsahu, co oni říkají. My máme hodně společných hodně slov. Je to hodně podobný je jazyk. To, jako, je vlastně, op... ukrajinština je paradoxně hodně podobná ve spoustě slovních základů hmm. češtině. Určitě to já jsem na tom Igorovi pochopil. On jak cestoval po celém světě, tak to byl kluk, který mluvil anglicky, rusky, ukrajinsky, izraelsky, česky, polsky, jo. řecky a tohle všechno splácal dohromady a to byla jako jeho taková mezinárodní řeč. Bylo to hrozně všichni, bylo to vždycky hrozně jako vtipný. No, no, no. Ne, tyko, rozumíš se s nima, no? tak já jako teď v posledním, já nevím, roce dvou hodně s nima komunikuju jako vlastně každý den, takže já mluvím tak jako česky, pak už jako člověk jako ví, že ty slovíčka, tak jako tam občas hodím to, to ukrajinský. Já jsem tam třeba a, a, Kolegu z, z té východní části. Ten teda se tam vracel, já nevím, nějak před Vánocma, protože mu končili víza a prostě a, a, za rodinou a tak. A ten teda uh, už se asi čtyři dny nevozval, ale vím, že tam prostě s Flintou někde pobíhá. A druhý mi posílá videa a fotky z Kyjeva, jak tam prostě. Oni, oni většinou nemů oni nemůžou poslat videa nebo fotky, jako jak někde na checkpointu sedí nebo tak, ale Určitě. občas pošle jenom, jak jsou někde schovaný a takový. Takže oni a... prej asi si jako bojí, že třeba mají heklí ty sítě a že oni třeba by mohli poznat, kde jsou. Nebo Podle kde Tam, tam kluci je smutná jedna věc. My když jsme tam byli v tom dva, nebo dva, osmnáct, já teď už fakt nevím, jo, tak Vlastně jsme se tam potkali s lidmi, který třeba vlastnili showroomy Škodovky hmm. po celé hmm. Ukrajině. A tím, jak se tam stal ten konflikt, tak samozřejmě některé ty showroomy oni měli v té okupované nebo v té odtržené oblasti. A oni řekli: Hele, my najednou my se tam nedostaneme, my nevíme, co je s těma showroomama. Nám zmizeli z toho showroomu auta, hmm. ale splátky, úvěru hmm. na ten showroom, tak my platíme dál. Hmm. A, takže to už tehdy tam došlo k, k, k hodně jakoby tragédiím, biznisovým, lidským a další věc je ta, že já si myslím, že Češi byli národ, který hodně objevoval Ukrajinu, my si myslím, že jsme patřili mezi ty turisty, hmm. který tam jezdili na zakarpatský Ukrajině a tam existovalo spousta dobročinných spolků, kluci tam vozili sanitky z České republiky, snažili se prostě hmm. tam budovat dětský hřiště, a, co jsme tam zažili my chodili tam po horách klub českých turistů a v Zakarpatí tam dělal ty naše turistické značky a tohle to všechno. Je teď pryč prostě, jo? To znamená, tohle to všechno si myslím, že nebude a dlouho to nebude ta Ukrajina, ať to dopadne, jak to dopadne, tak se vrátí O spoustu let, možná nechci to prorokovat, ale možná desítek let hmm. let zpátky a to, co tam bylo nastartované, tak se budou muset startovat znovu. To je podle mě to nej, nejšílenější, jakoby, co, když odhlídneme samozřejmě od toho, že tam umíraj, umírají ty děti. No a když a děti a lidi. ty videa z toho Charkova, to jak tam bombardují ty no. paneláky, to je strašný, no to je pesrovný se zemí. Myslíte to, si, že se jim podaří se připojit do Evropské unie nebo do toho NATO? Uh, myslím, že Donata určitě ne. Si myslím, že to bude naprosto mm. neprůchozí věc. Otázka uh, mm. Otázka, jak se to A z jaký bude... strany myslíš teda, promiň? To, bylo. To, to si myslím, že jsme si rovnou tady mohli pinknout poslední skleničku <laughs> na píci a rozloučit se se životem, si myslím. Uh, těžko říct, jakoby. já si myslím, já to nejsem, nechci se o té politice moc bavit teďkom nebo vůbec o té situaci, protože to nevyloží ani kartářka v tenhle ten okamžik, jako my si přejme jenom jednu jedinou věc, aby to tam rychle skončilo, aby tam byl klid zbraní, protože teprve, až je klid zbraní, tak můžou, může přijít nějaký řešení a do té doby, dokud to nebude, tak v podstatě je všechno naprosto, naprosto bezpředmětný a nic nemá cenu. Hmm. Hmm. Tenhle ten okamžik. Myslím, že klid zbraní a příměří je nutný tam dohodnout za, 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 za každou cenu, určitě. Hmm. Hmm. No, no uvidíme, jak to dopadne. No. A, každopádně díky všem, vlastně to jsme chtěli změnit. díky všem, který, který, tak nějakým způsobem podpořili. Ono asi je jako jedno, jak to vzniklo, Takže to jako různí lidi hlásají různé věci, jak, co, jak, ta celá ta situace vznikla, kdo za to vlastně může a tak. A já nevím, já jako nikdy rusáky neměl moc rád, pár jsem jich znal, byli to fajn lidi, ale obecně ten národ je úplně jako podle mě mimo realitu. A ať už z jakýchkoliv důvodů, ale to nejhorší co je na tom, je, že tam vlastně máme známí a prostě jejich rodiny tam jsou. Takže my jsme už nějakým způsobem tam pomáhali teďko v posledních dnech nebo v tom týdnu, nebo jak je to dlouho, a teďko vlastně nějaký, jsme říkali, že nějaká část prodejů na, na vitamínů, tak půjde na nějakou pomoc, hlavně tu humanitární, protože ty lidi jsou prostě teď úplně v prdeli. Že? Určitě, co vím hmm. teďkom, no. Uh, jako opravdu modleme se všichni, protože si myslím, že to už není dávno, jenom teď o té Ukrajině. Myslím mm. si, že to je jako víc rozehraná hra. jo, že to, mm. je, že Jestli to někdo vidí jako šachy, že bude táhnout střelcem nebo koněm někam, mm. tak ty šachy se v ten okamžik proměňují v 3D šachy a tam těch variant už najednou není. Mm. Jenom vedem. tolik, je, je, je jich násobně, hmm. násobně víc, a ta hra se stává mnohem víc jakoby neprůhlednou. A toho, to, to si myslím, že teď je ta největší obava, kterou si myslím, že všichni mají. A teda jinak, um, ne, proč, tě vůbec, no, proč, proč vůbec fotr na tripu jezdí na tripy <laughs> je. takhle na východ? Nebo, nebo úplně jako. Zemí, který nám jako, se, kam nám, asi nezdí. Ne, Nám se teď stalo, že vlastně země, ve které jsme taky byli, a to byl Kazachstán, tak ta si prošla vlastně taky velkou krizí. Není to tak dávno. Byly velký nepokoje, to znamená zase Almaty, město, kde jsme byli, Aktaj, město, který je přístavní město mhm. u Kaspického moře, kde ty nepokoje v podstatě začaly, tak taky najednou člověk si tu to pamatuje ty ty města, kde byl, už to pro něj není jenom nějaká tupá mapa hmm. nebo nějaká tečka na té mapě, kde jsou čtyři písmenka s názvem toho města, ale ty už si tam byl, ty to znáš a najednou vidíš ty místa v té televizi, vidíš najednou, že tam pobíhají vojáci, že tam jsou mrtví těla na ulici, že tam hoří nějaký autobus a to najednou je, najednou tě to zasáhne úplně jinak. Takže ten, ten východní svět jako by mě vždycky lákal. Jsou to země, kam málo kdo jede, který, který spousta lidí má, považuje za nebezpečný. A já jsem si řekl, že naopak tam pojedeme a ukážeme, že ty země Protože v, základní pravidlo je, v každé zemi žijou úplně normální lidi, jako seš ty, jako já, máme úplně normální starosti, chceme mm. chodit do práce, mít hezký mm. dům, vydělávat prachy, koupit si dobrý jídlo, jsem tam se ožrat s kamarádama, mm -hmm. jo? vychovávat svoje děti, dát jim nějakou budoucnost. A to, že nad těma lidma je nějaká idiotská nádstavba politická, tak to je prostě problém, který... Bohužel tak je, ale ty běžní lidi většinou jsou v tom hodně hodně hodně, hodně nevinně. a většinou na všechno nejvíc dojedou samozřejmě. Hmm. Který ty cesty se teda podnikl, kdybychom to jako chtěli nějak začít trochu rámovat? Tak prosím tě, první cesta vlastně byla uh, Ukrajina z Ukrajiny do Gruzie, hmm. z Gruzie do mm, Azerbajdžánu, z Azerbajdžánu do Kazachstánu, z Kazachstánu do Uzbekistánu. Tak teď už ale mapu. Jo, jo, jo. Hlavně <laughs> <Znesuši, laughs> uh, no, no, to Odzumuj to Odzumuj to takže, Gruzie tak, vidím, ano. Takže tam je Oděsa, Gruzie, z Gruzie, Gruzie do... Mám kamaráda, tam to je hrozně hezká země. Bezvadná země. Ale uhum. taky si prošla ruskou uh, invazí. A, no, a když se pohybujete po Gruzii, tak vlastně všude je takový ten tichý odpor. Hlavně v těch turistických městech. Tak je napsáno, že Rusové okupují 20% našeho území. Uhum. Je to tam nastříkaný všude na kanálech a pak na druhou stranu v těch městech vidíte spoustu ruských turistů, protože prostě peníze jsou peníze. Uh, já Neříkám to zle v ten datum. Tam, že, Jasně, My jsme tehdy z Gruzie jeli do Azerbajdžánu. Do baku, jo? Jsme, do baku, do přístavu a odtud jsme jeli vlastně přes Kaspické moře do, do města, který se jmenuje Aktau. Aktaj je na, na, naproti, tamhle nahoře, trošičku musíme tady. To je ono, mm -hmm. jo. A ty nepokoje vlastně v Kazachstánu vypukly tady v týdletý v, týdletý v oblasti jako první. No jinak do toho Azerbajžánu zase, vemte si to, že tam teď byl zase konflikt s Arménií po té době, co jsme tam byli. A. Já jsem hrozně chtěl do Arménie, ale nešlo to, protože mezi Ar Ar Arménama a Azerbajžáncema je samozřejmě historický konflikt v Náhorní Karabach a my jsme se báli toho, že když bychom měli ilegální razítko z Arménie, tak bychom mm. mohli mít v Azerbajžánu problém a pro nás bylo důležitý vlastně přeplout z Baku do toho Kazachstánu, protože nebyla jiná cesta, no. jedině přes Rusko. No a z Kazachstánu jsme jeli do Uzbekistánu, ten jsme celý profrčeli. Ten je vedle. Ten je vedle, tady Uzbekistán, v podstatě celý jsme ho projeli až do Taškentu. Je, to jsou dálky. To byla. No, do to Taškentu. Z Taškentu jsme na chviličku zase jeli do Kazachstánu. Pro mě, jaká, jaká, jaká je vz, je, je, jenom aby, aby si jak je to daleko pro no, Tak to zmenší ještě, to můžeš ti to od toho, jak jste přejeli do Akta, No, ak ještě. No. Aktau do toho Taškenu? Ty vole, to Taške, jsou, to no, no, v Mongolsku. Ty no, škoro no. v Mongolsku, v Pak jsme projeli celý Kyrgyzstán v podstatě, ten je, je tady, tady. A z Kyrgyzstánu jsme jeli nahoru přes Almaty až do Nur v podstatě, do, do to je nahoře, ještě Aha. nahoru. Tady je velký jezero, ještě, ještě půjdeme, ještě, ještě, ještě za Karagandou, Nur Sultan, jo, vlastně Astana, Aha. bývalá, přejmenovaná na Nur Sultan. To je taky zvláštní, vlastně teď se hodně propíral ten Nursultan Nazarbájev a ta jeho, když byla ta krize v tom Kazachstánu, ty nepokoje kvůli zvednutí ceny plynu, tak mm, Nursultan Nazarbájev je první kazašský prezident. Takový. O něm málo kdo ví to, že když uh, on byl uh, v Rusku poměrně vysoce postavený politik, ještě než to Rusko rozpadlo, uhum. a v podstatě mu bylo nabídnuto, že by uh, mohl uh, zastávat roli Jelcina. Nebo on byl tak šikovný politik v té době, že v podstatě mu bylo nabídnuto, že by mohl být vlastně šéfem, nebo, nebo mohl být. V čele celého Sovětského svazu tehdy, nebo hmm. Ruska. A on si ale tím, že byl šikovný, tak si řekl, než být velkým pánem, tak budu radši menším pánem a vrátil se do svého Kazachstánu, hmm. kde jenom jeho politickou šikovnost dokumentuje jedna věc, to málo kdo ví. Kazachstán byl v jednu dobu jediná země na světě, kde měla svou vojenskou posádku. Kde měl svou vojenskou posádku Rusko, ale i Spojený státy americký. On to prostě pinkal <laughs> velmi šikovně na obě dvě strany. Byl si vědom jakoby toho bohatství, kterou jakoby ta země má, naprosto. Uh, uprostřed Nursultanu stojí pyramida míru. Jo. Je to pyramida míru, kam on pozval v uh, jeden okamžik papeže, rabíny, uh, prostě všechny lidi z celého světa. A byla tam mírová konference, jak by prostě všichni měli být happy, neměli by mezi lidmi být žádný, žádný napnelizmy. Uh, palác míru a harmonie, no, mm -hmm. to je Nursultan. Nahoře v té špičce, v té pyramidě. Byl, tam jsem byl. no. Aha. A to je pro mě to je taky to město, jak je vždycky někde ukazovaný, jak tam. Oni mají hrozně bohatství z ropy, mám pocit, nebo z tak, čeho. Tak, tak, a tak. oni mají to město takýto bílý, jako. No, no Nur Sultan, Nur Sultan pozval největší architekty světa, aby vlastně vybudovali jo, nový, nový město. Tady to je vnitřek toho té špičky pyramidy, když to klikneš. To je tam tam vlastně je kulatý vlastně. stůl, kde seděli všichni ti nejdůležitější jako lidi nejenom politického světa, ale i náboženského. A, a, tam jsem taky si sednul na Nursultanovo křeslo tam. <laughs> a, a Astana se tomu říká? Tomu ne, ne, to byla dřív Astana. Aha, byla drýv. to Astana a když vlastně Nur Sultan se zbavil funkce prvního prezidenta, on odešel, tak na jeho počest se vlastně Astana přejmenovala na Nursultan. Jinak Nursultan je architektonicky zvláštní město, protože to je, opravdu to je jako klenot architektonický, neuvěřitelný. Hm. Tam jsou budovy, které jsou jako, to není nic, jo. Uh, tady to, to je jenom jedna z těch budov, které tam jsou, takže... Uh, já on... jsem o tom viděl nějaký dokumentární pořad nebo něco takového. Uh, uh, opravdu, uh, to je město, které vám vyrazí dech, Jo, musím hmm. to říct upřímně. Hmm. A uh, jsem, teď je tam druhý prezident, po něm, už, má, už to není první prezident, ale první, ale já jsem chtěl ještě říct k tomu Nursultanovi, že on měl na ty lidi jakoby takový vliv v té zemi a měl tam takový renomé, že on se rozhodl, když my jsme tam byli, to bylo těch dva, 19 2018, že kazaši přejdou z azbuky na latinku. Mm -hmm. Že prostě už nebudou psát azbukou a budou psát latinkou. Mělo to přijít někdy v roce 2023, mám pocit, mm -hmm. že by ve školních osnovách už všichni psali jako latinkou. Takže ten, ten každopádně. Zase odhlížím od toho, že to byl korupčník, odhlížím od toho, že pravděpodobně jeho rodina patří mezi nejbohatší na světě, odhlížím od toho, co se mele v těch titulcích. Já jsem tam byl a bavil jsem se s těma lidma a samozřejmě, Některý Nursultana mohli, některý ho nemuseli, mm -hmm. ale je pravda, že se mu podařilo za tu éru, kdy on tam byl, udělat velmi stabilní jakoby stát, který je obrovsky bohatý. Ale co na, tam, na tom Kazachstánu hlavně bylo důležité, že když tam člověk jel, tak viděl, že to bohatství, který to ta země má, že se investuje zpátky do té země, že to možná končí v kapsách nějakých tam oligarchů, hmm. ale ten stát opravdu investuje do silnic, investuje do infrastruktury, investuje do jakoby uh, takovýho, do těch běžných potřeb těch, těch, těch lidí. Jo? Hmm. takže. Uh, A na čem je... vydělává? Na nerostném bohatství? Ano, je to jeden jo. z nejbohatších států světa, si myslím. No, hmm. určitě, stoprocentně. Otevřím no, mě no, no. rovnou Kazachstán, tady se ptáme, no. co tam mají. To já vždycky Ale já mám pocit, řekl... že Europa, nevíce, jak je ropa. Tam, Všechno. Tam, no, no. To bylo v tom dokumentu, na, na YouTube to určitě tak, najdete. Tak. Jinak, jinak Kazachstán je jedna z největších zemí světa. Já vždycky jsem s oblibou, když jsme se bavili o těch elektromobilech, tak jsem říkal, že ta Evropa dělá tady ten, ten hokus pokus s elektromobilitou na území zhruba stejně velkým jako Kazachstán, protože Evropa není o moc větší než <laughs> hmm. celý Kazachstán. A vidíte, na mapě. Jaká je tam příroda? Stepy. Jo. No to by se zbláznil, tam jedeš a tam prostě nic nedí, jedeš po rovině a tak dále a tak dále. A, uh, mimochodem na území Kazachstánu je Bajkonur. on si to málo kdo ví, tak, že to no není je. v Rusku, Bajkonur je v Kazachstánu. Aha. Je tam podepsaná dlouhodobá smlouva mezi Kazachstánem a ruskou uh, vládou a s tím rozkosmosem, nebo jak se to jmenuje. Uh, du, du, dule, no, tam jsou oh. úžasné místa v Kazachstánu. Jo? Tak nad takým... Almaty jsou neuvěřitelné hory, tohle to je právě nad Almaty. Já, to je nádherný, ne? ne, to jsou vysoké hory, tam se lyžuje, určitě. Hmm. A Almaty je, Almaty je takový. A jak bych to popsal. To je hodně kosmopolitní město, velmi svobodné město. A je to takový panelákový město. To jsou paneláky postavené takhle do pravých úhlů. A aby nebylo vidět, že jsou to ty paneláky, tak oni ty spodní dvě patra mají tak načančaný. Víš, jak to myslím, že nahoře je to panelák, jo, a spodní dvě patra jsou něčím namalované. Jsou tam udělaný velký výlo a skvěle se tam jí. Teda, kluci. Jo. To teda, no, jo. to byly, to byly fantastické restaurace, které jsme tam jakoby navštívili. Co jste tam všechno ochutnávali? Ne? Co tam jako? No, tak ty kazašské jídla úplně ne, ale tak tam byla standardní evropská kuchyně, mm -hmm. italská kuchyně, suše e, – Takže je, ne úplně jako tohleto, tradiční. – Ano, tohle to je, je uh, Nur Sultan. On je dělaný, vlastně celá ta architektura je dělaná v jedné přímce, kde to to město protíná taková obrovská jakoby zóna, která je dlouhá asi pět kilometrů a vede, vede od prezidentského paláce, myslím, že na druhé straně, teď už nevím, co je. A kolem té třídy jsou všechny důležité budovy, ministerstva, hmm. úřady a je to vlastně udělané, že, že to člověk jako projde. Tady tohle to je taková věž, nevím, míru, je tam rozhledna nahoře, taky jsme tam byli, už se nepamatuju, už je to dlouho, co jsme, co jsme to navštívili, takže, takže... A za mě velký Zážitek jako určitě Nur Nursultan i celý Kazachstán. A taky je barevný a má svoje rozpory, že třeba ty města, který, jak jsem říkal, to, to, to tam je. To jsou baráky, které tam stojí. Jo, to je mm -hmm. prostě, to je neuvěřitelný, to, je, to je, je. jsou opravdu ne, jo. Máme něco takového v Praze. Člověk by řekl, jako, že to, jako kdyby jsi mu řekl, že to je Kazachstán, tak jako větší to je lidi, tak to, může, to, jako, hele, chápat, u, jako. u, Úplně poslední, co bylo, tak my, když jsme byli v tom Nursultanu tak jsme potřebovali ještě natočit nějaký v obrázky auta. Jasně. A jsem říkal, to bude v pohodě, tady vyjedeme 50 km za Nur-Sultana, tam najdeme nějaký plac a něco tam natočíme. A tak jsme jeli. Ty a všude byly nějaký pole, ale hlavně stromy. Neuvěřitelně moc stromů. A já jsem potom hmm. od Kazachů zjistil, že nur je město, který má největší rozptyl teplot že to je pekelný vlastně město, který má v létě plus 40, ale v zimě má minus 40. A aby vlastně oni změnili mikroklima v tom městě, tak se Nurusultán, prezident, rozhodl kolem toho města nasázet, ale fakt jen nesmysl, asi 30 milionů stromů, který měli dělat jakoby přirozený větrolami nějakým severním větrům, tak aby vlastně v tom městě byla jiná teplota. I kdyby to srazili prostě o 5 Stupňu, tak by to bylo určitě hodně. Takže jenom abyste si udělali představu o tom, že my z těch titulků známe: a Nur Sultán, a svinák a korupčník a nevím co, ale zase bych se podíval na to, co ten člověk jakoby v té zemi dokázal udělat. A upřímně, a i pokud jde o nějaký jako demokratický procesy, tak třeba v tom Aktaj, kde jsme byli, to je, to je ukrajinský město, to málo kdo ví. Mm -hmm. Tam v podstatě byla objevená ropa byla tam objevená nafta, byl tam objevený i urán a tohle to je vlastně taková velký průčelí. A tady, tady u těch domů, teď, teď ta fotka je stará, tady vidíte i starý plečky nějaký auta, hmm. tak tady je takový veliký název Nur Sultan tam Aha. stojí. No. Hmm. A uh, uh, oni tehdy, když tam někdy v 60. letech objevili tady tyhle ty nerostný, uh, suroviny a bohatství za éry Sovětského svazu, tak nevěděli, jak to udělat. To je prezidentský palác Nur Sultanu v tomto. Hmm. A... Poslali tam lidi z Ukrajiny, který prostě na Ukrajině už tehdy byla spousta jaderných elektráren, yes. takže, takže tyhle ty města jsou třeba hodně, je tam hodně Ukrajinců, je tam hodně vlastně evropských jako lidí, protože kazaši jsou že jo, jiní jako hmm. přirozeně, takže, ale zase teprve, když tam seš, tak to vidíš, tak tak najednou to, tak trošku pochopíš ty věci. A už to není pro tebe ten titulek blbej v těch novinách, že něco, ale už se na to díváš trošičku jinak, už se... Už, už nejseš ten jednoduchý odsuzovat, že tohle je špatně a tohle je blbě a, a, a dobře. Už opravdu na to máš jiný názor. – A dneska je populární a... vidět svět černobílé. – Ne, ne, ne. Jako... ne je, to, je, to, je to divoký. No. Takže ten Kazachstán vlastně už zase dneska bych se tam trošku bál jet kvůli tomu, že, kvůli tomu, že se bojím, že zase byly tam ty násilné demonstrace mm -hmm. a je tam spousta lidí, který ve kterých to násilí zůstane, jestli mi rozumí. – A bezpečnost jako ve smyslu toho, když jste tam byli vy, tak to bylo jako... – Ty ne, no úplně happy, jako no. ne, vůbec jsme hmm. nic neřešili, vůbec jsme nic neřešili, v Kazachstánu stoprocentně, jo, hmm. ne, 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 ale ani v Kyrgyzstánu, ani v Uzbekistánu, uh, a upřímně, Uzbekistán. Kyrgyzstán je, teda, Kazachstán je hodně multy. Tam vlastně trošku bezvědecká země, tam to není nějak jako nábožensky striktně orientovaný, ale Uzbekistán je samozřejmě muslimská země výrazně. I když jako všechny ty postsovětské republiky, pokud jsou, jako, jsou to muslimové tak oni jako chlastají první ligu jako, <laughs> alách to nevidí já, upřímně já takže, to takže takže tam je to úplně trošku jinak a třeba Uzbekistán za mě je, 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 je perla toho, toho území, protože země jako Kazachstán, země jako Kyrgyzstán de facto jako nic nemají, ale Uzbekistán ležel na hedvábní stezce, takže ty města jako Samarkand a Buchara mm. jsou opravdu krásné historické města, kde jako člověk zůstává stát s otevřenou hubou. To jsou opravdu jako perly, to je moc hezký. Já tě poprosím, hodíš mi tam jenom tu mapu. Jak velká, nebo taková otázka, dojel jsi až do toho Mongolska, nebo ne? Ne, ne, my jsme prosím tě skončili v Nursultanu, Aha. odtud jsme letěli letadlem, a naložili jsme, tak. auto, naložili jsme auto na kamion a to auto přes Rusko dojelo do České republiky. Jo, a. už ten, a nelákalo ne, ne. tě to ne, do Mongolska až? Ne, my jsme to měli časově omezený, víš, takže, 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 my jsme jeli opravdu tip top a 99. den nebo stejný den té cesty jsme sedli na letadlo, hmm. protože už jsem potřeboval být tady v Čechách a auto jelo dalších 14 dní na kamionu, – Z Kazachstánu. To, – Bylo to těžké vyřídit? Jako dostat auto na kamion? – Ne, prosím tě. Uh... – jak to probíhá? Já jsem to nikdy nedělal teda. Nikdy, no, já jsem, ta, nedá... ne, já nikdy taky... jsem nedával auto na kamion. – Prosím ne? tě, já taky ne. Ale tam uh, kouzlo sociálních sítí. Já, ho pozn... já, já je miluju kvůli tomu, že Tobě se na ty sociální sítě online vozívají lidi, kteří jsou zrovna v té dané zemi. Takže my, když jsme byli v tom Kazachstánu, tak jsme vlastně řešili, jak. Já jsem původně chtěl do Ruska a poslat auto po uh, transibyřské magistrále, mm -hmm. a že bychom si udělali výlet vlakem a jeli bychom taky. A tak to jo. ve finále to jako nebyl... věc, jo. To by. Ale nebyl to dobrý nápad, protože to auto by asi nedojelo. Jo? Nebo by dojelo třeba očesaný, nemělo Jasně. by kola a tak. A tak jsme furt řešili, jak to uděláme. A taková, a taková poslední varianta byla, že já holky pošlu letadlem a prostě do toho Ruska pojedu a tím autem to jako dám. Okay. Uh, jo, protože, yeah. Že bych jel někam do Omsku a pak bych to frčel jakoby přes Moskvu zpátky. No a představte si, vozvala se nám uh, nějaká firma česká a říkala, nechcete to poslat kamionem? A já jsem říkal, počkej, jak poslat kamionem? A oni řekli, no, my máme velkou autodopravu do všech tady těch, těch zemí a do Iránu a do Iráku. Já jsem říkal, hmm. to si děláte prdel. Hmm. A oni řekli, ne. Je to firma, která sídlí kousíček od Olomouce. Je to největší dopravce, který posílá kamiony teď kom směrem na východ. Bohužel v této situaci je to taky dneska dopravce, který bude nejvíc zasažený. A, a on... EGT, e e A Kdyby někdo chtěl bážel... něco poslat, no, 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 <laughs> to jsou fakt jako šikovní kluci. EGT, to jsou oni. A. A právě Ázie, Střední východ jsou jejich destinace. Mm. A oni mi normálně dali kontakt, domluvili jsme se, domluvili jsme si cenu, která kdybych měl platit ty hotely po té cestě a to palivo, tak vlastně by to vyšlo na stejný prachy mm. a jenom by to byl ten čas navíc. Mm. Takže přišel, přišel řidič kamionu, s ním jsme se potkali, šli jsme na celnice, tam jsme vyřídili všechny papíry. Hmm. Naložil jsem prostě Toyotu na kamion, bratrsky jsme se o, o, objali a pak jsme se viděli za 14 dní tam v Olomouci na EGT, kde jsme tu Toyotu prostě vyložili z toho kamionu. Jo, a to bylo 14 a... dní. Jo. 14 dní, jo. To no, no, je neuvěřitelné. No, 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 no. no. Že to, je, to je kus světa. A celní procedury, jo. A teď, my jsme ty papíry museli být samozřejmě pečlivě, připravený. My jsme tehdy od, odtud odjížděli, seděli jsme u nějakého šéfa celní zprávy. On říká, vy nemůžete tak vodit autem jen tak. Já říkám, no a my musíme. On říká, no ale já tady musím napsat nějaký důvod. Vy jste přijeli autem a každý do Kazachstánu přijede autem, tak s ním zase musí odjet. Jo? A říká, tak to uděláme jinak. Tak napíšeme, že jste nemocný. Já jsem říkal, ano, jsem strašně nemocný a proto musíme letět zpátky do České republiky. Takže jsme napsali, opravdu jako skvěle to zafungovalo. Takže a i opravdu na všech cestách se nám takhle vozívají lidi, kteří tam jsou v té destinaci a se který má přečteš ten jejich příběh nebo ti v něčem pomůžou, ukážou ti spoustu věcí, které by tě ani nenapadly. Je pravda, si vybavu, já nevím, to už jaký delší dobu, já nevím, kolik, možná sedm let, bo já nevím, jsme byli na dovolený na Seyšelách a já jsem první den na té dovolený uh, ztratil iPhone. A dá, přes manželku jsem se přihlásil na účet, napsal jsem to na Instagram někam, že jsem ztratil v angličtině, že jsem, a označil jsem tam, že, sejšel, že má přímo tu pláž. A během dne 24 hodin mi přišlo X zpráv, že lidi se jako ptali, kde přesně a že to zkusí najít a podívali se na nějaký na, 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 bazar, jak se tomu říká. Jako inzerce, jestli to někdo neprodává, nebo tak. Já jsem byl přitom, že jsme šli z pláže, položil jsem si ho na Dá, auto, jasně. spolu s brailem a s Ploutvema a samozřejmě jsem na to zapomněl a Takže, takže, takže mm. jako nový iPhone, měl jsem asi tři týdny a byl v jo. Ale jako, při, jako přišlo mi zajímavé, že jak jsem to dal, a to už je jako, fakt jako dlouho, jako sedm. 6-7 let určitě. A dal jsem to na Instagram jenom prostě, Ale hele, ztratil to... jsem iPhone první den a mi psali místní, že se jako podívají na, do inzerce, jestli to náhodou někdo nenašel, nebo tak. No. No. Jako zajímavý, no. Hezký. Jo a to ještě jsem tady chtěl říct, kluci, ten, ten kluk z toho EGT, ten řidič, vypadal jak brácha Roberta De Nira. To bylo fakt jako super. <laughs> <laughs> jo, já, jsem ráči, ho, já, já jsem ho viděl, říkal jsem, počkej, to je skrytá kamera, to je brách <laughs> Robert De Niro. Ne, byl, byl to řidič kazašskýho prostě Mercedesu, hmm. <laughs> takže to bylo fakt jako super. No. Jako mě, mimochodem, kdyby potřeboval něco naložit na kamion, tak je to relativně jednoduchý. Jo. Vygoogluješ kamionová přeprava nebo něco podobného. Jo, a já vím, ale nikdy to. jsem to jako reálně nedělal, jako že bych se třeba vypravil na nějakou cestu a řekl si, že to už nechce jít zpátky domů. Víc. To jo, to nenapadlo. Uh, Když kdy jsi vyrážel na tuhle tu cestu, musel jsi nějak připravovat speciálně auto? Jo, to auto bylo připravené. Jako, no, není to takový, uh, jako, že se zapíchneš prst do mapy a řekneš, že jedu zítra. Ne, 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 to určitě to auto bylo připravené. Uh, muselo mít nějaké jako, dispozice do terénu, aby jsme věděli, že kdyby se něco stalo. Hmm. Uh, jeli jsme autem, o kterým jsem věděl, že v těch zemích máme nějaký servisní zázemí, uh, že kdyby se, uh, nevím, kdyby do tebe někdo hmm. bouchl na křižovatce, tak nebudeš tři týdny čekat, ještě někdo pošle blatník, ale pojedeš na dílera někde, který tam je a ten blatník dostaneš. Takže jeli to, to... jsme to je Land Cruiserem. No, problém byla nafta, jo, samozřejmě to je prostě nafta. Tady, tady to v jakém smyslu? tam není nafta nikde, jo. Tam, tam na naftu jezdí jenom nákladáky a na dobrou naftu opravdu se ženeš jenom ve velkých městech. <sík> v, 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 mimochodem ten důvod zdražení toho plynu byl taky ten, nebo ty, jak v tom Kazachstánu kvůli plynu začaly ty nepokoje, tam jsou skoro všechny auta přestavěný na plyn, jo. Mm -hmm. Takže se to... Tak, do... ten... mm -hmm, hodně, hodně. No v, uzbe v Uzbekistánu se jezdí jenom na plyn třeba a ty předělávky jsou, že oni táhnou ty tam dají dozadu nějakou bombu a po karoserii táhnou ty no jeho, tru, trubičky. To jsou takový samohonky automobilový tam, jako to je fakt peklo. Takže to je neuvěřitelný, stojí to tam pár korun, protože Uzbekistán má taky veliký jako nerostný bohatství a, a takže to jsou takový zajímavé věci. No. Takže všichni tam jezdí, jako, nebo tě, tam, kde jste byli, tak jako převážně benzín. Jo, všichni tam no nafta byl problém. My třeba, když jsme vyjeli do Uzbekistánu z Kazachstánu, Kazachstán, hele, Kazachstán je to, to, taková moje nejhezčí historka z Kazachstánu. Přijeli jsme, připluli jsme do toho, do přístavu v tom Aktau, byla noc, a ty, jako první věc, kterou musíš řešit, tak je uh, pojištění na auto. Protože tady v těchto těch zemích v podstatě nefunguje, uh, už neplatí zelená Jasně. karta. Mm -hmm. A ty musíš, uh, a nefunguje tam Česká kancelář pojistitelů, nemá tam žádný vazby, a ty musíš si zařídit vlastně povinný ručení v té dané zemi. Yeah. Většinou se to dělá na hranicích, některé země to umí po internetu, třeba Gruzie, to vyřídíš mm. normálně online, mm. úplně geniální, v Azerbajdžánu na hranicích a v Kazachstánu jsem věděl, že prostě. To zaplatíme v přístavu. Nevím, no, se jsme přijeli se spožděním asi ve dvě v noci a v přístavu nikdo nebyl, hmm. tak jsem říkal: Tak jo, a tam mi nějaký oficiál říkal: To vyřídíš ráno ve městě. Tak jsem říkal: Dobrý, vyřídím to ráno ve městě. Jeli jsme se ubytovat do hotelu. Ráno jsem opravdu vstál, do navigace jsem dal pojišťovnu místní, kterou jsem si dopředu vyhlídl, že si tu pojistíme u nich. Mm -hmm. Sedl jsem s holkama do auta a vyjeli jsme. A ta pojišťovna byla, nevím, třeba 20 minut jízdy od toho hotelu. Mm. Po deseti minutách. <tějí> a za náma policejní auto a říkám, ty vole, a co se stalo? A teď nevím. A už nás hnali do boku. A říká, pane řidiči, vy nemáte pojištění. A já jsem říkal, jak to víte? On říká, my to máme tady, my vidíme a všichni SPZ, prostě vy nemáte pojištění tady. Hmm. Já jsem říkal, to byste kluci nevěřili, ale já teď zrovna jdu na pojišťovnu. <laughs> a oni říkali, to no, říkám, to, je taky? <laughs> no, no. Ale já jsem to měl naštěstí v navigaci, uh -huh. jakoby, že jsem tam opravdu tam bylo, že jedu do pojišťovny, tak kluci jako v, pochopili, že to není výmluva, ale začali obcházet auto a říká, u je ta nírovka. Já jsem říkal, no, co to je? No, já jsem měl zatmavený sklad přední. Kuli bezpečnosti, jsme tam dali fólie mm -hmm. a ta je jako zakázaná, jo? Mm -hmm. To je prostě peklo. Takže řekli no nic, tak možná máš pravdu s pojištěním, ale máš ta máš zatmavený skla v předu, hele asi 6 zatmavení, jo? Jenom maličko, opravdu maličko. Mm. A takže auto je nespůsobilý k provozu, tak říkali, no nic, tak mi tě tady odvezeme, tady necháš auto a budeš muset vyměnit skla nebo tu folii strhnout. Říkám, kluci, to mi nemůžete udělat. A tak si mě vzali dozadu do auta, jakoby by uh, na sedadla, oni vpředu zapnuli vysílačky, kamery, já tam vzadu v policejním autě a, a jelo se a nakonec jsme si to teda vysvětlili. říkám, že já jsem blbej Čech, já jsem přijal, to se takhle normálně prodává u nás, hmm. tak já za to nemůžu. Takže potom, když jsme jezdili po Kazachstánu, tak vždycky jsem stahoval před přední. Aby, viděli, aby neviděli tanírovku. A oni jako ty policejní síly tam byly hodně organizovaní. všechno jeli online, kamaráde. Mm. Jo, měli okamžitý přístupy do databáze, musím říct. A, ty, ty... a nebyli to takový buzarační policajti, jo, že, že, to nebyly takový ty skorumpovaní hajzlové, který jako zastavíš někde a, a budou od tebe chtít peníze. Opravdu, mm. jako z té policie kazašský, já třeba osobně za celou tu dobu jsem měl dobrý ce... pocit a i mnohokrát nám jako pomohli. Hmm. Já mám pocit, že třeba, že si zmiňoval tu Gruzi, že to šlo online, že jo. Já myslím, že to je zrovna jedna z těch zemí, která je taková jako hodně do té digitalizace, té státní zprávy, asi bude podobný. Ne, oni jsou v pohodě, jo. Gruzi, takhle, kdyby někdo z vás chtěl fakt na, do dobrý, zajímavý, krásný, přátelský, atraktivní země, tak jsi do Gruzie, jako hmm. jednoznačně. Hmm. Ne, já tam o teď kamarád. Než se tam něco. Se s nimi několikrát zase. o tom bavil. No. To je fakt no. jako pěkná jak vidí i fotky, jako to by mě no. lákalo. No. A jenom když se vrátíme, tak ty zážitky s těma policajtama, jo, tak hmm. měli jsme třeba nějaký v Uzbekistánu, ale nejhezčí jsme měli v Kyrgyzstánu. A v Kyrgyzstánu už při překračování hranic, to je vždycky strašně, vůbec ty hranice tam, jo, hmm. to jsou takové historky sami pro sebe, když ti řeknu, že třeba mezi, mezi Uzbekistánem. Mezi Uzbekistánem a Kazachstánem je hranice taková, že to je je zeď. To je prostě zeď, která je vysoká pět metrů, a tam hmm. jsou obrovský vrata ocelový, který. Který pouští, kterým pouštíte? To jsme v Kyrgyzstánu. Hmm. No a my jsme překračovali uh, v Kyrgyzstánu hranice tady, kousíček nad Biškekem. Aha. To je vlastně hlavní město Kyrgyzstánu. Z Aha. Kazachstánu jsme přijeli. Ne jsme do Almaty, jo? T ne, ne, ne. My jsme, když jsme jeli z Uzbekistánu, tak jsme to vzali přes Kazachstán, ja, protože to bylo lepší, ta cesta, ja. i z bezpečnostních důvodů. Aha. A na těch hranicích, tady, tyhle ty byly jako relativně v pohodě, ale rozumíš. Tam se rozlišuje posádka a řidič auta. Tak mě vysadili holky z auta, hmm. nechali je jít v noci nějakým koridorem a já s tím autem jsem jel úplně někde jinde. <laughs> uh, takže jsem nevěděl, kde holky jsou, holky nevěděli, kde jsem já. Teď samozřejmě měli jsme kazašský čísla a telefonní karty, které v Kyrgyzstánu nefungovaly, <laughs> protože prostě první věc, kterou zařizuješ, je no, kyrgyzská. kyrgyzská karta. A teď asi po 30 minutách jsem teda všechno vyřídili, oni vyšli z nějakého takového zamřížovaného koridoru, já jsem takhle přijel s tím autem, potkali jsme se, říkám, ty jo, ta hranice je super. To je fakt, jsem nečekal, že, protože předtím jsme třeba byli na hranicích čtyři hodiny. Hmm. Říká, Říkal, to mě fakt překvapilo, ti kirgizové, to, je jako, to jsou féroví kluci. A teď jsme jeli <laughs> a jedu ven z té hranice a najednou tam skočí před mě policajka, Toj, tak jsem zastavil a on říká, budeš platit a budeme tě arestovat. Já jsem říkal, co jsem provedl? Ty jsi nezastavil na stopce tady. já jsem říkal, počkej, to si děláte srandu, teď těch stopek tady na těch hranicích těch značek. Bylo deset a na žádný jsem nezastavil, protože prostě, jako on říkal, ale tady na tý musíš zastavit. Já jsem říkal, ale já vám nic nezaplatím. Říká, no, tak to bude problém. My to máme natočený. Já říkám, tak to mějte natočený, já vám nic nezaplatím prostě. Je to buzerace od vás. A už jsem, jak seš na té cestě dlouho, Jasně. tak už víš, jakoby, co si můžeš. Tak jsme s kluchama si popovídali a já jsem říkal, kluci, tak co chcete, my semka jedeme natáčet v Kyrgyzstánu, dokument, pozval nás prezident, nebo tak jsem tam plácal jsem pátý přes devátý. A teď chcete, aby jako první věc byla, že jsem potkal nějaký prostě policajty, co mi dali pokutu, u nás má policie na autech napsáno pomáhat a chránit, a co tady máte vy? Prostě jako, jo. No tak hele, nakonec mě pustili a říkali, ale když pojedeš, tak si dávej pozor, my tady hodně jako často měříme rychlost, takže když je 30, je 30, i kdyby to byla dálnice, tak jsem jim poděkoval a opravdu si třeba po takový dvourychlostní komunikaci. Ty vole, najednou tam byla třicítka, ale nic. A za 500 metrů byli dva frajeři se sapíkama a už kasírovali pokuty, jo. A jak oni se na mě mračili, když jsem tam těch přijel 27 kilometrů za hodinu. Jo. Takže to jsou takové historky z té cesty, které jsou nezaplacení, Který ale bohužel ani nenatočíš do té televize, jestli hmm, mi hmm, rozumíš. Hmm. To, prostě, to prostě nejde. Jo. To asi všechno tohle se stane, když je zrovna vypnutá kamera. Že? Já se snažím někdy točit na hranicích, ale uh, holky mají strach, jo, že se bojí, že když tam vytáhnu hmm. kameru, že budeme mít nějaký průšvih Já. nebo něco. Nebo nevím, když jsme překračovali právě to Uzbecko, uh, uh, Kazašsko, uzbeckou hranici, tak to opravdu, to byl čtyřhodinový porod. Hmm. A teď my jsme tam stáli v koloně, bylo vedro, žádný celník, žádný hmm. policajt, tak už jsem šel jako dovnitř, říkám, nezlobte se, jako já tady mám malý děti, hmm. tak jo, pracuje tady někdo. A tak tam přišel nějaký policajt to říkal, no tak co, tak se to podívám, a ty máš hezký auto, a kam jedeš, a to. A teď tak chodil kolem toho auta a já mám vždycky v předních dveřích, v kapsách takové věci jako, sekerku, nůž, takový já ty věci, mý. jako kdyby se něco stalo. A on říkal, ty tady máš zbraně. Já říkám, to nejsou zbraně, to mám tady sekerku na dřevo a nůž tady mám. A on říkal, ukaž mi ten nůž. Tak jsem vytáhl tvé nůž armádní s křesadlem, s píšťalkou, asi za 4 korun, fakt jako krásnej, opravdu limitovaná edice, geniální, s brouskem. A on říkal, to je moc hezký nůž. Ty jsi Slovan, viď? Já jsem říkal, já jsem z Čech, tak se pobratříme vyměníme si nože a dal by takovou kudličku prostě, <laughs> slyš, ze který upadával šroub takhle, takže bych s ní ani chleba. Jo. Ale když jsem si představil, že na té hranici budu prostě další tři hodiny, tak jsme se pobratřili, vyměnili jsme si nože, on si vzal ten můj za ty čtyři litry, já jsem si vzal tu jeho střenku, kterou jsem zahodil někde za hranicema, ale za 20 minut jsme byli prostě pryč. Jo? Jo, jo, jo. Uh, ty jsi zmiňoval, že holky se bály. Uh, jak vybíráš, nebo vybíráte ty trasy společně, nebo ty země společně? Jak, jak, jak to vznikne, že jako prostě ty se, se, s dvěma dcerama a s manželkou se rozhodneš, že pojedeš prostě, já nevím, do, do, Iráku, že? nebo kam jste jeli? Tak Irák byla náhoda. Jo? Je to tak, že Klárka, moje žena, je prostě fantastická. Ona za prvý mě toleruje ve spoustě věcí, za druhý taky ráda cestuje vlastně on to málo kdo vidí, ale Klárka dělá uh, produkci té cesty ve smyslu komunikace na sociálních sítích, komunikace se sponzora hmm. uh, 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 Takže já řídím, holky se vzadu dívají po desátý na, na Harryho Potra, toho znám na spaměť, už víš, jako už všechno. Já jsem ho nikdy neviděla, ale znám ho z poslechu jako, jo, jako rozhlasovou hru. A Klárka na počítači a, a, a vyřizuje maily a vlastně publikuje. Hmm. Hmm. A o těch zemích se rozhodujeme. A speciální rozhodnutí a vlastně takový nejhorší, nebo takový vlastně nejtěžší, co bylo, tak my jsme letos v prázdninách chtěli dojet do Ománu. Hmm. A chtěli jsme jít přes Írán. Hmm. Ale bohužel Írán se zavřel a covid postupně zavíral všechny země. A já jsem si říkal, tyjo, my jsme byli v Turecku dlouho tady. To je jak jste? Byli, život, nebo... Ne, ne, ne to bylo potom. My jsme byli v zimě v Turecku i v létě. A vlastně pohybovali jsme se klidněho zvěč, to Turecko, a pohybovali jsme se v té východní části hodně. Ta, půjdem tam jako by směrem. Je, je, Promiň, ještě do no. toho skočím. Jak dlouho to trvá před třeba ty. Já si to vůbec nevím představit. Hele, e, k Turecku já se vrátím. To si myslím, že je velký téma, i politický téma, i jejich prezident, i vůbec uprchlíci a kurdové. Ale Takže, Turecko. No, no. A my jsme, my jsme se pohybovali dole tady, jak jsou ty, jak je Urfa, Gaziantep, Diyarbakir, to jsou vlastně kurdský, kurdský města. To jsou jako striktně kurdský území. Hmm. Diyarbakir v podstatě, který máme kousíček dál, ještě tady. za Urfa. Ufou, tak je vlastně největší kurdský město Batman, na světě. Bet, ano, Batman, tam, tam jsme byli taky. V Batmanu jsme byli taky, no. jo, Ale ne, ne, nečekejte tam toho. A, a nám se jakoby ty země uzavíraly a, a, a jak jsme byli v těch kurdských oblastech, tak já jsem si tam častokrát všiml auta, který mělo jako iráckou SPZku hmm. a jsem řekl, tyjo, a nebyly to jako nějaký plečky, to byl prostě Lexus a Land Cruiser V8, hmm. tak jsem si říkal, tyjo, tak jako ne, nemá to rozstřílený to auto, jako hmm. asi jsem nějak musel přijet. A v podstatě on málo kdo ví. Ani to nebyl žádný SUVčka, jo? To byly, no to byly SUVčka, to byly jako Jenom no, velký auta, Aha, prostě jasně. krávy. A, Aha. a teď uh, mně to tak zůstalo v hlavě, my jsme jeli zase pryč, tam jsme zjistili, že je všechno prostě zavřený a já jsem říkal, člověče, já se podívám na ten Irák. A on vlastně málo kdo ví, že Irák jako takový je rozdělený na dvě části. Na Irácký Kurdistán, což hmm. je autonomní oblast, a na Irák jako takovej. Hmm. Irácký Kurdistán je... Vlastně, když se tady podíváte, tak je to ta část tady nahoře, když se, se podeme... Prostě tak, tak, tak. Takže nemoc. Erbil je správní město iráckého Kurdistánu, mm -hmm. Sulejmánia patří pod, pod irácký Kurdistán, tady je Duhok jako město a v podstatě tady někde na a hranicích. Mosul, ne, Mosul a Kirkuk, tam je vlastně hranice mezi mezi standardním iráckým Kurdistánem a Irákem. Irácký Kurdistán je tak autonomní, že má svého prezidenta. No jasně, pozor na to. Mají svoje milice, pešmergu. Což je armáda, prostě d, opravdu jako skvělá. A e, to území toho iráckého Kurdistánu, e, my tam můžeme jako Češi bez když to mm. do standardního Iráku víza mít musíme. Aha. Pozor, to soustátí je tak dotažený do blázence, že když jede někdo z Iráku, z Bagdádu do iráckého Kurdistánu, tak musí mít výzum. Hm. Jo? Takže te teoreticky se. i místní, jo? Ano, i místní, hm. i místní, i místní, i místní, i místní. Ty jo. A uh, irácký Kurdistán jsou kurdové, uh, a to je. Já, my bychom tam nejeli, pokud bychom předtím nebyli jakoby v těch kurdských oblastech Turecka, kde se člověk jakoby s tou problematikou seznámil. No a tak jsme seděli s tou rodinou nad tou mapou. A já jsem říkal: Holky, jediná země, kam snad můžeme jet, je irácký kurdistán. <laughs> tam nejsou víza. A Nedělají covidový testy ještě navíc. A tak jako holky řekly tak to zkusíme, jo, tak jsme prostě vzali auto a jeli jsme na hraniční přechod a, a rozhodli jsme se, že pojedeme do Kurdistánu, jo, Iráckýho. Bez přípravy, bez ničeho, vlastně, tyjo? jenom jsme napsali na velvyslanectví tam v Erbilu nebo na náš konzulát, jestli je to dobrý nápad, jestli bezpečnostní situace je dobrá, oni nám napsali, bezpečnostní situace je zde, je stabilní, ale může se každým dnem změnit, jako, jo, takže... <laughs> takže, takže takže jsme tam přijeli a shodou okolností na těch hranicích, když jsme byli, tak tam jsme taky byli dlouhou dobu, protože ten průchod té hranice nebyl jednoduchý z jednoho prostého důvodu. Tam bylo ještě výborný, když jsme na těch hranicích byli, tak najednou vedle mě, vedle té naší Toyoty s českou spz zaparkoval hele, Renault scény s německou. Hmm. A tam evidentně vyšel jakoby Jiráčán a měl evropskou ženu a malý miminko. A já mu říkám, ty, a co tady děláš? On říká, já vědu, já se pracuji normálně v Regensburgu, jsem zaměstnaný a teď jedeme se ženou na dovolenou do Bagdádu, abych jí to ukázal. <laughs> <laughs> Takže, o, a s malým miminkem. A zrovna asi 14 dní předtím v Bagdádu byl obrovský pumový útok a na tržišti mm. tam zemřelo 80 lidí. A mu říkám, hele, a tam teďkom byl, a, a to byla ta neznalost té země. Říkám, tam byl teďkom útok, zemřelo tam spousta. Spou my jsme zvyklí, to tam je furt, jo. Hmm. A, a, a jel s tou svojí ženou, s tím malým dítětem do Bagdádu. A na tom hmm. přechodu my jsme se potkávali a už jsme byli u posledního vokínka. Už jsem měl všechny razítka, už jsem říkal, hele, jedeme. A v finále bylo takový, že oni řekl, tak a teď tady necháte pas. A já jsem říkal, počkej, jak tady nechám pas? A říkal, no, když někdo senka přijede autem, tak ho tady nechá ten pas a potom, až tím autem jede zpátky a my vidíme, že jede tím stejným autem, tak mu ten pas vrátíme. Je to tam takhle daný. já jsem se ptal toho Němce, říkám, to jako je normální? Říkám, no jasně, já tady nechávám pas. A říkám, no já ho tady nenechám. Hmm. Jo, sice mám dva, ale nebudu nikde nechávat pas. Hmm. No, takže jsme tam zůstali další tři hodiny. Protože jsem řekl nic, tak já jdu zpátky do Turecka, kašlu na vás. Nakonec jsem skončil u vrchního šéfa toho hraničního přechodu, mm -hmm. kde jsme seděli v kanceláři a teď já nevím, jestli chtěl úplatek, nebo jestli prostě. <laughs> ale ve finále to bylo tak, že. <laughs> možná nůž. Jo. Ne, možná nůž, nevím, ale, ale prostě po těch třech hodinách toho, že to tam vysedíš, a seš neoblomnej, mm -hmm. tak on řekl, dal mi nějaký papír. Já jsem s ním přišel, oni se na ně takhle podívali a řekli, ano, tady můžete jet, pas si nechte. Ale musí. <laughs> projet zpátky tím stejným hraničním přechodem. Jinak hmm. je velký problém. Jiným hraničním přechodem vlastně jako by Kurdistán ne, nevupustíte. Hmm. Takže Božujeme, že... že ty jsi posledně. mu zase řekl, že jdeš za prezidentem. Ne, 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 to, jsem, to, jsem, to, jsem, to jsem neřekl, jo. Takže a, takže, ta, ta, tou horní stran, takže tou horní stranou se tady, dá. Jet. Tady je nahoře pod mě, tady je Džizra, to je Aha. takový turecký město, který je vlastně kousek na, od trojí troj hraní Turecko, hmm. Sýrie a uh, Irák a pojď trošku dál. A tady kousíček od města Duhok je hraniční přechod, jmenuje se Ibrahim Kalim Uh, ty to máš docela dobrou jo? No, Čím, možná nemůžu... Kalip, já nevím teď, kom, jo. Tady ne, tady to, to je. Ještě, ještě, ještě to ještě, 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 Spíš to vem víc, tady to je von. si myslím. Když, když, půjdeš, když, to, když půjdeš, uděláš větší zoom tady u toho města, ještě pojď. Ještě, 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 ještě Turko-Irecko. Oh, oni, jak jsou tady ty jejich názvy, ne, tak to bude vejš. Hmm. To bude vejš, to bylo potěště. Ne, to bude von. To bude on asi. To bude on. Ještě ho, jo, Ibrahim. Je, je to on. Jo, jo ještě Ibrahim. ho zazumí. Tak, tak. A tamhle to město, co tam je, tak nevím, ale první město. Jo, Pirandel. tak, tak. Jo, Ibrahim I, Ibrahim, Ibrahim Kalil. Hmm. To je hmm. on. Hmm. Tak. Hmm. Hezky. No, a uh, asi tady někde v těchto těch místech, po té, co jsme přijeli ty hranice, jsem si říkal, že se stejně otočím a pojedeme zpátky, protože uh, to najednou dopadne. Dopadnou na tebe ty novinový titulky, teď tam máš ty děti, víš kulový, co se tam stane. Hmm. Mimochodem, měsíc nebo dva měsíce předtím zabili uh, šéfa tohohle hraničního přechodu uh, jako lidi z islámského státu, Aha. nebo možná tři měsíce předtím, takže tam byl úplně novej, možná proto mi ten pasasy nechal, nevím, jo. A, ale pak za týden už víš, už víš, jak se tam pohybovat, už pro tebe ty zprávy, že někde někoho unesli, že někde něco vybouchlo, přestaneš jakoby vnímat, jestli mi rozumíš. To nebezpečí najednou hmm. se stane jako normální. Vem, vem si to, já to ti řeknu natvrdo, že před týdnem si vemte, v jakém jsme byli šoku, že je na Ukrajině válka a upřímně, to, a to je to nejhorší, na co potom spolíhá, podle mě i to Rusko. Ono to začne být pro ty lidi. Normálním, normálním stavem, jo? že za měsíc to je najednou v jiný pozici než na, za ty první tři dny. Prostě my si zvykneme i na na, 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 šibenici. To je. Hmm. Takže... Jako nejen to, jako, že když se pak podíváš prostě na jakýkoliv sociální sítě a lítají tam nějaký videa, tak vlastně už ani nevíš, ze kterého dne to je. Přesně Proto, tak. Protože prostě jako ty první dva dny asi tak nějak si typneš, ale po týdnu, ty jo, to já nevím, jestli to byl první no, nebo poslední no. den. A jinak, to zase to samý, no. jinak, jinak uh, Irák, uh, ten Kurdistán. A promiň, teda no. kam jste dojeli? Nebo jak, jaká no. byla ta trasa v té... Hele, ona nebyla, ona nebyla moc... Když to, odzumuješ, my jsme se pohybovali v podstatě v té... Uh, ještě to musíme odzumnout, ještě, ještě. ještě, pojď trošičku. Mosul, ještě, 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 ještě. ještě, ještě, ještě a do Mosulu si říkal, že ne? Ne, no musím my jsme se já to teď půjdu od mikrofonu no, asi no. v této oblasti. Takhle, tohle to Erbil a takhle. Tady tohleto. Takhle nahoru. Jaká. Tam nahoře. Mm -hmm. a je prostě ty Tak. Mm. A, a tam najednou pochopíš spoustu věcí, jo, že uh, kolem Mosulu pořád slyšíme Mosul, nebezpečný islámský stát, únosy lidí a bla, a nevím co, a kirku, to stejný. A ono vlastně tam jde o to, že mezi... Uh, Iráckým Kurdistánem a Irákem uh, vlastně není dohoda o tom, komu má patřit Mosul. Jak mi mm -hmm. rozumíte, jo. Kurdistán tvrdí, ten je náš, a Iráčani tvrdí, ne, ten je náš. Když to zjednoduším. Mm -hmm. A de facto o tohleto území se nestará ani jedna z těch stran. Uh, tím pádem, když se dva perou, třetí se směje. Mm -hmm. A uh, jinak všichni v tom Kurdistánu říkali, hele, kdyby byla dohoda, tak tady Pešmerga tam vběhne a za. Tejden je tam pořádek a po islámském státu neví vůbec nikdo nic. Jo. V podstatě Kirkuk taky nebylo úplně nebezpečný území, protože patřilo pod Kurdistán, ale potom jim ho vzali, byli v tom zapojeny nějaký ropné společnosti, takže zase je jakoby v takovém bez, bezvládí bez, bez a to jsou potom opravdu území, kam je velmi nebezpečný jet, protože tam dochází k únosům lidí za, za, za peníze, dochází tam k vraždám, většinou jakoby kurdů, takže... Uh, my jsme se samozřejmě snažili těmhle těm územím vyhnout. Výhoda toho je, že po celém tom Kurdistánu ta Pešmerga měla obrovský checkpointy, to bylo opravdu na každých pěti, deseti kilometrech v každé vesnici. Tak tam stáli a měli naprosto dokonalý přehled o situaci v té zemi, takže když se někde něco dělo, tak oni nás tam nepustili. Jestli mi rozumíš. Yeah. A naše ještě velká výhoda byla, že my jsme, když jsme přijeli do Erbílu, tak já jsem říkal, hele holky, zůstaneme tady čtyři dny, vezmeme si tady hotel, dobrý, kde bude snídaně, obědy, večeře, hmm. kde si uděláme takový zázemí a buď tu zemi pochopíme, nebo tu rychle jedeme pryč a budeme dělat takový hvězdicovitý výjezdy autem. Mm -hmm. tam, kolem, zpátky. tam a zpátky. Hmm. A a čověče jsme tam přijeli a tam takový frajeři prostě ze sapíkama tam stáli před tím hotelem. A se říká, jestli je to tady úplně normální, že tady každý hotel hlídají takhle, jako ozbrojení kucí, tak nevím. Ale oni tam byli kvůli tomu, že tam v tom stejném hotelu byla ubytovaná část americké ambasády. Aha. A my jsme tam poznali uh, takového pána, který byl kurt, narozený v Erbilu a pracoval pro uh, americkou ambasádu, americkou armádu, už žil několik let v Americe, ale vlastně dělal jim komunikační spojku a takovýho poradce, protože uměl kurcky i arabsky. Mm -hmm. A my jsme si vždycky večer sedli a já říkám, hele Šimane, já bych chtěl jít tam a tam on říká, dobrý, zavolám, zjistím a řekl mi, tam nejezdi, to je blbost, ale hlavně my jsme měli jeho číslo. A kdyby se něco stalo, tak vlastně uh, on by byl schopen hmm. to vykomun vykomunikovat kurdsky i, i, i arabsky. Jo? Tady tyhle no. věci. No, to bylo, bylo bezvadný tady tohleto. Hmm. A vlastně... A... Promiň, a co jste tam teda, jako, no. co tam člověk jako dělá? Co tam, jako, jako, jako vidí? Co tam vidí? Jako, jako říká, že je hvězdí, co vidí, vidí. To jsou jako dobrý historky, ale... A, no, no, <laughs> jako, víš co, ne, když se koukáš na mapu, na hotelu, tak prostě to... víš, že celý ten polostrov, jak myslíš si, že celý ten polostrov je jako písek nebo šutry, ne, nebo jako... Ne, ne, tam jsou hory vysoký, krásný, tam se lyžuje, tam jsou střediska, hmm. střediska, hmm. uh, jsou, jsou, tam, uh, jsou tam řeky, jsou tam hory, jsou I tam údaví. Prosím tě, lyžujou. Je tam, je tam, je tam středisko Uh, já teď mi vypadlo z hlavy to místo, jak se to jmenuje, hmm. ale byli jsme tam, prosím tě. Ližuje se teda tak, že je tam strašně dlouhá lanovka. Počkej, a na sněhu, ne, ne na písku. <laughs> ne, ne, tam normálně v zimě napadne sníh, je. jo, ale i tak je to jako umělá sjezdovka. jsou Aho. tam ty, ty umělohmotné štětiny a má asi jenom 400 metrů, nebo 300, jo, <laughs> ale vede tam, vede tam lanovka moderní, evropská, která má asi dva kilometry na ten kopec. Takže no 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 no. Nepuma er určitě. Takže takže my jsme zase se snažili poznávat život těch běžných lidí, který tam jako jsou. Vůbec jsme neměli žádný jako support od nějaký turistický centrály, nic. Prostě jeli jsme tam, kam nám to přišlo, že to je... Dobrý ta Korek se jmenuje ty hory, Korek. Když si dáte Korek Mountains Resort, tak na tebe vyskočí hotel, ve kterým jsme bydleli. A to ti vůbec nenapadne, že to je Irák jo. Jak to slyším? Korek. Korek, ano. Irak, V bych dal kv, uh, kor, korek, korek, jak se píše, to je ono tady, korek Mountains Resort. And spa. And spa no. <laughs> tak tady to klikni, tady dej fotečky, viď? A tak vidí, že v Iráku je prostě sníh, tady to je, tady jsme chodili do restaurace, tady v tomhle tom, hmm. to je normálně jak v Alpách, jo. Podívej, tady, podívej se. No, no. Co ten koň to je socha, prosím tě. Tam byly takový sochy zvířat, různě. Aha. Kozičky a takový další zajímavý. Je to je ještě barflet, jak se tam máš nějaký To jsou to je hotel, to jsou takový bungalovy, ve kterých bydlíš, hmm, uh, který jsou vlastně v skoro ve, nevím, dvou a půl tisíci metrech. Hmm. Takže vidíš, to jsou prolejsky pro děti, které tam jsou. To už takže... barák paintballová. ta. Nebo arana. paintballová, nevím, nevím, <laughs> jo. <laughs> uh, uh, ale něco vojenského. Tak... Ne, ne, ne. No, tady máš, tady máš, ale vidíš, že tam chodí po. Po, tak je to asi paintball, vidíš to. No, jo, takže, jo, no, jsem, no, to, jsem to typl dobře. Ty prostě dobře. A, uh, <laughs> takže, kočky. takže si řekne, že v Iráku jako není sníh, ale je tam, normálně se tam lyžuje, jo, no, nazdar, tady, podívej, koule dělají, sněhuláky staví, to je ta lanovka, to není jako žádná... Kabinkovka, no, ne, kabinkovka, no jasně, no, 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 no. Tak velmi No, počkej, a to jste teda skončili v Iráku a už jste pak dál nejeli, nebo pokra... ne, ty jsi ne, říkal do Amánu, že jste chtěli? – Ne, to, tam jsme nedojeli. – no, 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 To byla to, jenom to, taková jako myšlenka. – To byla myšlenka. No, tohle vlastně. to je údolí pod tím korkem, to je ta lanovka tady, jo. vidíš, mm -hmm. že tam jsou prostě nádherný, mm -hmm. nádherný, nádherný hory, opravdu pěkný. A oni jsou strašně společenský, víš, že uh, um, to se těžko vysvětluje. Já jsem teďkom byl, a to je jako strašně kacířský, co řeknu, my jsme teď byli v Norsku a já jsem se v, jsem se v Iráku najedl líp než v Norsku. Vůbec jsem, ten společenský život v tom Iráku mi přišel lepší než v celém Norsku, protože... Tak Norové jsou takový, jako, že se ti straní jako trochu. Má někdo to říct. Hele, to je... To, taky to se těžko natáčelo, tyhle ty věci. My jsme třeba jeli podél nějaký silnice a tam byly židle a stoly naházený, a jako to byly stovky židlí a stov, jako desítky stolů. Já jsem říkal, takový bordeláři, ti iráčani, co to tady je, jenomže padlo pět hodin večer a oni to hmm. rozestavili a to byly venkovní restaurace. Hmm. A podél té silnice se prostě grilovalo, vařilo, teď ty lidi tam přijeli, zaparkovali auta, vytáhli lampiony, jako neuvěřitelný. Hmm. No, takže takže uh, oni uh, opravdu jsou extrémně společenský, uh, v podstatě zábavný, bylo to moc hezký. Tak to je taková kolonáda, kterou jsme tam chodili uh, od restaurace do těch, do do těch apartmánů. A to bylo byli jako pár dní třeba na tom kopci? Na tom, na korku jsme byli asi tři dny. Upřímně, Jirák není levná země. Jo? Fakt? To ne, je ne. jako velmi drahá země. Opravdu ty ceny jsou tam minimálně evropský hmm. a je potřeba se na to připravit a to platí. Když si chceš najít dobrý ubytování, tak to je fakt jako raketa. A nevíc... To je spodní, spodní stanice lanovky tohleto. A z jakého je to důvodu? je tam velký propad mezi bohatými a chudejma a ty bohatí hmm. chtějí žít jako evropani jo to znamená hmm. to znamená oni si chtějí užívat chtějí chodit do kina, chtějí prostě mít dobrou restauraci kavárnu dobrý hotel takže a služby drahý služby drahý Aha. no tak třeba ten apartmán co jsme tady bydleli Uh, tak tyjo, ten stál na noc asi 4 tisíce korun v přepočtu na naše. Mm -hmm. To jako není žádná láce, to když si řekne, jim. že to je Irák, A ještě nejvtipnější bylo, že jsme tam přijeli v tom létě mimo sezónu, takže jsme tam byli jediný, kdo tam bydlel. Opravdu, tam byl jenom frajer na recepci a my mm. a nikdo jiný. A teď já jsem přišel do toho pokoje a teď jsem viděl, že ty holky mají úplně černý nohy. Já jsem říkal, počkej, to je... Jako za 4 tisíce a není tady ani vytřená podlaha. Hmm. Tak jsem takhle vzal ruku a byla úplně celá černá. Tak jsem vzal ty jejich bílý ručníky, belík s vodou. A celý hmm. jsem si to vytřel, ten apartmán tam, hmm. takže má to svoje specifika. jakoby. No. A abych... Jak to... no, mi jaký jsou tam silnice? Uh, silnice, no z Duhoku, z Duhoku de facto vede dálnice do Erbílu, když no. jedeš. Mm, ta infrastruktura je tam adekvátně k, jakoby k tomu, jak je ten stát bohatý a oni do ní investují. takže samozřejmě, když potom jedeš do hor, tak je tam nějaká křupka, hmm. ale většinou jsme jezdili po spevněných silnicích, že bychom jako někde museli jet nějakou šotolinkou, tak, hmm. uh, tak to ne. A upřímně, já bych to tady ani neriskoval v této zemi, abych někde zůstal hmm. uh, jakoby vyset. To asi bych si taky úplně nelejznul. No. no. No, no, Já bych si akorát vrátil zpátky na ty koleje a ty jsi mluvil o tom, že si máme, nebo já jsem si napsal poznámku to Turecko, že si o tom chtěl mluvit ještě. Um, to Turecko... To, to bylo jako by, promiň, po cestě jako Turecko si zažil po cestě tady do Iráku anebo zpátky? Tam i zpátky a ještě aha. jsem tam byl vlastně půl roku předtím v zimě. Aha, aha. Uh, to jsem slyšel, to bylo vlastně během covidu, že jste tam byli lyžovat. Ano, byli to jsme ližoval. to jsem taky to jsem sledovat, je, to bylo no, ježíš, na, na ta, no, Ježíš, tam se lyžuje. V Turecku je několik, ale opravdu moc hezkých lyžařských středisek a ty jsou, jsou, jsou zajímavý. A dej tam klidně Palandoken. Když dáš Palandoken, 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 tady Erzurum, tak tady můžeš si kliknout a to je středisko, středisko v Turecku vlastně největší, který tam asi je. Jo, to, je pak dolomity. To no. To je, a to, to je skoro 4000 metrů tady tohle. To, je jak to dolomitu. Jako ve vešce, jo? No, no, to má 3800 určitě má, jo. Tady to je to. slušný. Uh, takže... To je krásný, no. A zase moderní, moderní sjezdovky, hezký a upřímně, von tam nikdo není. Oni Turci se teprve učí lyžovat. Takže, takže když jsi aspoň trochu dobrý lyžař, tak oni jezdí po modrý, ale červená a černá sjezdovka je úplně prázdná. Takže, takže to je takový, jakoby. Dá se tam i doletět? Určitě. No. No, do většiny těch středisek se dá bez problému doletět. V podstatě letíš do Istanbulu a potom nějakým větroněm mm. jako místním doletíš na ty, na ty, ty. V Erzuru je velikánský letiště samozřejmě. A to, to je kousíček nad městem, tam jezdí z města taxíky. Mm -hmm. Potom takový uh, druhý velký středisko v Turecku je uh, nad městem Kajzery, kaysery. To je Palandoken tady, tohle to. Pro mě, jak si to středisko, jako, jak je velký? Kolik, jako, kolik to má třeba kilometrů si jak si to mám představit? Ty, to je jako špindl jo. nebo pětkrát špindl nebo... No to je minimálně jak špindl. No určitě. A výhoda tady je, že uh, uh, když tam jedeš, tak ve většině tureckých středisek je to tak, že si koupíš hotelový pokoj, Aha který teda není tak drahý jako v Iráku, třeba pokoj v Palandokenu ve čtyřivězdičkovým hotelu, který samozřejmě na evropský poměry byl taková lehce vybydlená tříhvězda, ale, ale koupil si spokoj a pro nás jako pro rodinu vycházel, nevím, třeba na tři tisíce korun na noc. Pozor, snídaně, obědy večeře v ceně a skypasy v ceně. Jako, a byl s nás jezdovce, takže tam to bylo opravdu za 3 ,20 koruny 20 to lyžování a bylo moc hezký a bylo hlavně na přírodním sněhu, protože oni vůbec nepoužívají vlastně sněžný děla nebo jenom minimálně. A my jsme těch středísek tam zažili asi čtyři, takže jako mm -hmm. zajímavý to bylo pro nás. A co se týče třeba, když porovnáš to Turecko s tím, Irákem jako ve smyslu lidí a, to, jak to tam jako, jako je, řekněme, společenské, jak se tam cítilo tak? Turci hodně investují v iráckém kurdistánu mm -hmm. protože mají jakoby relativně ty biznesmeni, je to pro ně zajímavá příležitost a iráčani proče čemu uh, tak Chtějí vydělat. Oni oni, ten biznis v tom Turecku je přece jenom na jiném levelu, než v tom Iráku. To znamená, Jiráku. že tam je takoby méně rozvinutý a oni to tak, chtějí jenom jako, tak, tak, tak dostat to na podobnou úroveň. Tak, tak. Okay. A hodně Iráčanů bohatých si kupuje nemovitosti v Turecku. Mm -hmm. Patří mezi státy, které tam kupují nejvíc nemovitostí, protože zase to Turecko je pro ně, je to NATO, je to bezpečná mm -hmm. zóna. Kdyby se něco stalo, tak ta nemovitost tam jim tam zůstane. Mm -hmm. A samozřejmě, co je. Třebí podobně jak my. <laughs> A co je spojuje a co je rozděluje, jsou kurdové samozřejmě. To je velký problém, který tam je, který tam existuje, který dokud tam nejseš, tak nepochopíš a nedáš to. – Vozumuj to prostě těle. Ať mám přehled, kde to v tom tělecku je. – Já mám kamaráda, on mi minulý vyprávěl týden. – Ještě promiň, jenom tady. Tady Erzurum, to je výborný. Další výborný středisko je tam sary tady nahoře. Tady. Jo, jo. Aha, jo. Uh, to, to, to se mně líbilo úplně nejvíc, protože to je taky skoro 3000 metrů. A to, to středisko je uh, kolem jsou hory. Uh, te, ne, ne ne, hory. Uh, seš tam jsou lesy. I v těch vejškách jsou tam lesy, takže to není jako holá planina a tam ta sjezdovka měla asi 7 km. Jo, když si jel ze zvrchu je až vý... dolů, takže to bylo docela hezký. A. Tady, tady se mi líbilo teda nejvíc, musím říct. To ja. bylo takový... A Sarykamiš je vlastně i historický místo, tam dostala osmanská armáda na zadek od Rusů během první světové války. Je to vlastně místo, kde ta armáda téměř umrzla a bohužel to Sarykamiš bylo i město, odkud vzešel prvotní impuls k arménským pogromům, protože vlastně tu porážku toho uh, osmanského vojska u Sary Kamiš m, dali za vinu vlastně jakoby kolaboraci arménů. A to, to je ono, to je, to je, to je, tady, hmm. to je polovina té sjezdovky tady. Jo. A tady ta, ta nahoře je černá a tam vždycky jel jeden Turek a tam vždycky spadl v polovině. Jako jo. A, a to bylo strašně vtipný, jak oni fakt neumí ližovat, tak malá Leontýnka která tam byla v tu zimu, tak taky neuměla lyžovat. Byly jí prostě čtyři, pět let a ona se, a víš, kdo naučil lyžovat? turecký učitel, jako normálně se mi najal Turka, hmm. učitele lyžařství liža, v Kajzeri a ona se naučila lyžovat. a tady v tom Sarikamiš, to už byla poslední jakoby sjezdovka, kde jsme byli, tak jezdila a ona jezdila relativně dobře a teď ty Turci na ní koukali vždycky, když jel, tak dělali, bravo! Protože oni jezdili takový kaskadérský styl, že takový, že Ford končili někde v lese nebo něco. Stejně mi jako zaujalo, že, že, člověka vlastně třeba napadne, že do Turecka za to je fakt pěkný. Ne? ne, to je to boření těch hranic, víš. To, to mě, to mě, v mě, mě Ani jsem to nikdy neslyšel. No, no, no. Ne, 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 opravdu uh, uh, jako moc hezký, je to zajímavý, jo? je to... Na to už musíš mít velkou představivost. Uh, no. A nebo to někde vidět, protože mě to, to fakt někde... jako zaujalo, jak jsem to viděl ja, ja. u tebe. Říkám, ty, to není možný, to prostě tak se sebereme. a příští rok pojedem Turecka, má do Turecka a tam poletí. Hele, Turecko, Turecko za prvý je pro nás dobrý uh, a teď jako se budeme bavit tak jako blbě, je dobrý, že turecká lira je na kolenou a mm -hmm. opravdu ty služby, hotely a jídlo. To jsem se chtěl zeptat. No, Promiň, já ti do toho teďka no. blbě skočím. Já mám kamaráda, který mi teďka minulý týden říkal, že to je poměrně jako cestovalý. No. Že mi řekl, že se nejlíp v životě najedlo v Turecku, že tam je fakt jako, jako extra třída jídla. Uh, to, extra třída. No, tak to naprosto souhlasím, protože my Turecko známe jenom jako, že jede někdo tam do tý Antálie. No, rozumím, tam jsme byli. Tam jsme právě já, byli. A vyva mě to, ne, nevyvalit no. se k moři, ale Turecko je obrovský hory, úžasný vnitrozemí, ale opravdu úžasný a tam teprve narazíš na, na, na to pravý Turecko, na to turistický, připravený pro ty Turky a já vždycky, teda musím říct, že kam jsme přijeli, tak jsme našli dobrý hotel, dobrou restauraci, vždycky jsme se skvěle najedli, ale hlavně ty lidi byli uh, jakoby hrozně milí a hrozně, uh, hrozně vstřícní, mm -hmm. že, že uh, za mě Ono to Turecko nemá dobrý PR, hlavně kvůli jakoby Erdoganovi, ale uh, opravdu všem bych chtěl doporučit, zkuste tam někdy jet a budete hodně, hodně překvapený. Opravdu, jako, pokud jde o jídlo, o suroviny, o všechny tyhle ty věci, tak je to pro, pro mě to bylo jako super. No. A co se týče bezpečí taky? Tam je to složitější. Jo? Tam samozřejmě jsou ty kurdské oblasti. A kurdské hmm. oblasti to byly ty města, jak jsme si ukazovali, Gaziantep, hmm. Urfa, Diyarbakir, ale potom ještě dál směrem k jezeru Van, tak tam to úplně bezpečné nebylo. A teď já nechci, aby jsem to vykládal černobíle. Jo? Hmm. Ta touha těch Kurdů mít nějakou autonomii je obrovská. Kurdové jsou vlastně uh, národ, který má podle někoho 40 milionů, podle někoho 60 milionů obyvatel. Ty lidi jsou vlastně v Sýrii, v Iráku, v Iránu, v Turecku, ale částečně i v Arménii třeba. A je to největší národ na světě, který nemá svůj vlastní stát. A ta touha po tom státu je samozřejmě veliká. Uh, a ti Kurdové jsou úplně jiní než Turci. Úplně jiný. Jako opravdu úplně jiný. Kurčtina je úplně něco jiného než turečtina. A oni vlastně všechny... A teď problém je, že ten irácký Kurdistán, který de facto je dneska svým způsobem stát, nebo něco, co má nějakou entitu, tak je pro ty okolní státy nebezpečný vzor, hmm. protože touhou všech Kurdů je dosáhnout minimálně něčeho takového, jako je irácký Kurdistán. Mimochodem, hmm. irácký Kurdistán, tam jsou velký americké posádky, Izraelci s nimi rádi spolupracují. My jsme tam byli zrovna v době, kdy vlastně Afghánistán tam vrcholila ta krize, kdy odcházeli ti američani a co jsme se bavili právě s tím klukem, co jsme ho potkali v tom Erbílu, co pracoval pro američany, tak říkal, že letiště v Erbílu je připravený vlastně saportovat evakuaci nebo, nebo vlastně kvůli Afghánistánu dělat záložní letiště. Takže jako ty velký státy evropský nebo ty mocnosti, tak ten Kurdistán mají jako takovou poměrně dobrou, bezpečnou zónu a s těma Kurdama se jim opravdu skvěle spolupracuje a oni mm -hmm. podporují tu pešmergu, dávají vojenský vybavení, ale na druhou stranu že ten Erdogan vidí tu touhu těch Kurdů se osamostatnit a to je vlastně kurdská strana pracujících, to je ta vlastně nejvíc jako vyhraněná část, která v tom Turecku dělala jakoby Problémy. A teď já nechci říkat, že dělala problémy. Oni na to, jako já, já se tomu nedívím, že chtějí mít nějakou samostatnost. Hmm. No a v 215 tam samozřejmě došlo k velkému potlačení těch kurdů. A my jsme tady taky četli ty novinové titulky, že tam prostě bylo pár mrtvých nebo něco a, a nevím jak. a No, to bylo ale úplně jinak. Jo. My jsme byli v tom Diyarbakiru a to byla normální válečná zóna. To bylo to stejné, co je teď na Ukrajině. V menším to město bylo rozbořené, tam nebyly jednotky mrtvých, tam byly prostě podle mě desítky, ne listovky stovky mm -hmm. A ten, ten turecký režim se snaží ty Kurdy prostě tvrdě asimilovat. Jo. Mm -hmm. Tam ještě donedávna, mínus, já nevím, kolik let zpátky, se nesměly dávat kurdský jména jo? Hm. dětem vůbec. Kurčtina byla prostě sabotovaná, a když seš v tom Diyarbakiru, tak vlastně oni rozbořili to staré město a teď tam ti Turci staví, staví jakoby takový, to vypadá jak ubikace vojenský a všude jsou turecký vlajky. Oni vš, prostě na každém kroku dávají těm Kurdům vědět, že jsou v Turecku, jestli mi rozumíš. Jo, jo, jo. dávám jim to připomenout. Tak, dávám to přip... A všude jsou vojenské hlídky. A ty vojenské hlídky opravdu začínají někde tam. Oni jsou jako relativně všude na tom tureckém území, ale čím víc jedeš na východ, tak turecká vojenská nebo policejní kontrola je naprosto na denním pořádku. A čím víc seš tady na východ, k syrský hranici, iránský, tak to není jenom o těch kontrolách, ale tam jsou vojenský hlásky, malý vojenský posádky. Však jsme si říkali, že má druhou největší armádu v NATO, osmou největší na světě Turecko. Hmm. A... to nevíme z hlavy, to jsme si to jsme si, To jsme si to jsme jsme si googlili. Ano. Nejsem no, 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 A, uh, uh, a ty vidíš, jakoby, jak uh, uh, a tam do té doby byly samozřejmě teroristické útoky, byly tam mrtví, uh, střílelo se tam i na autobusy a teď potom 2.15, kdy ten Turek tam letěl a jakoby spacifikoval to a odsekal ty jako špičky toho PKK, tak je to relativně v uvozovkách klidná oblast. Ale je to klidná oblast, která je na chvíli klidná, jestli mi rozumíte. Jo, ti kurdové znovu se dostanou. Podle mě časem do nějaký pozice, kdy budou chtít uh, něco víc, než jenom, že si můžou dát kurdský jméno, jestli mi rozumíte. Hmm, mají to v nátuře. Ne, to není o té o nátuře. To není, že jsou špatný. vůbec ne. Já to nemyslím jo? jako špatný, ne, ne, ale ne. Jako, že, by, že by chtěli dosáhnout toho cíle. Uh, a teď, uh, když vlastně uh, my se tady bavíme o konfliktu na Ukrajině, tak jako turecká armáda běžně překračuje syrský hranice, překračuje irácký hranice, a tím důvodem je eliminovat jako Pkk, to znamená eliminovat, a to jsou bombové útoky, útoky, letecké útoky, dělostřelecký útoky. Tam je ta válka vlastně permanentně a Paradox je, že ten irácký Kurdistán, který už má tu definici toho státu, tak oni vždycky napíšou. V noci došlo k dělostřeleckým útokům turecké armády na domnělé pozice PKK v horách. Zahynulo podle našich údajů sedm členů PKK, bohužel i dva místní farmáři. Důrazně prosíme jak PKK, tak tureckou armádu, vyřizujte si to jinde. <laughs> jo? oni nemůžou říct nic. Oni už se musí chovat politicky jako stát, jako stát, který uh, jo. M, to nemá jednoduchý. Jo? musí nějak uh, našlapovat. A uh, to je jedna věc, ti kurdové. Druhá věc je, že ty vojenské hlídky, co tam jsou. A no, ty ty, ty, já nemám, ty to umím představit. Tady, no. Jo. Je to já celý to, tady, odzumuj. Tady, odzumuj to je to celý tady tohleto území, když půjdeš v podstatě, když to vezmeš, trošičku méně. Ještě, ještě to je ván jezero, takže ještě jo. méně. Ještě méně. Tady je Gaziantep. Tak tady odtud si řekněme. Tady odtud tady dozadu. Gaziantep. Budou velký kurdský území, který jdou až dozadu. A samozřejmě na to navazovali i arménský území. Tam žila spousta arménů, který... Jak to tam vypadá? Hory. Hory. Hm, to jsou hory. To obrovské obrovský hory, tohle všechno. Tady Gaziante potom ne, jo, ale... Jo, tady. No, no, no. Předím. no. Hle to je právě ono, že ty člověk, jako to zná takhle z mapy, vidíš, že to je všechno takový jako písková barva, jak si říkáš, jako co tam může být. No, to by se zdivil. Tam je věcí. Jo. Hmm. Takže uh tam potom si taky člověk uvědomí, jakou roli hraje to Turecko v zastavování jakoby těch hrozeb z východu, ať jsou to teroristi nebo, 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 uprchlíci, nebo cokoliv, ty, ty peníze, které oni dostávají z té Evropské unie, Uh, jsou jako naprosto zasloužený, protože ta, ta, ta bezpečnostní bariéra, ta bezpečnostní zeď, já vím, že je zneužívaná třeba vůči těm Kurdům, hmm. ale na druhou stranu naprosto efektivně funguje proti jakýmukoliv nebezpečí, který přichází z této z strany. A další věc, ještě to si A. málo kdo uvědomuje, že s konfliktem v Sýrii do Turecka říká se, že neoficiálně přišlo 4 miliony lidí. A ty, ty nedošly do Evropy, ty zůstali v tom Turecku. Jo? A to Turecko bylo schopné ty lidi nějakým způsobem asimilovat, pojmout v podstatě všechny ty města tady, na Círii, Gaziantep, Urfa, tak oni ještě před sedmi, osmi lety měli polovinu obyvatel, co mají dneska. Oni se v podstatě za posledních třeba šest, sedm let rozrostly. rozrostli co pokud jde o obyvatele dvojnásobně a byli schopní pojmout syrský, kurdský uprchlíky, takže i v tomhle, tomto Turecko, ať si říká, kdo chce, co chce, tak hraje nějakým způsobem uh, jakoby, uh, roli. A byť ten Erdogan třeba někdy udělá blbý rozhodnutí, tak na druhou stranu, teď si myslím, že v rámci Ukrajiny udělal velmi dobrý rozhodnutí, podporuje, jeho drony prostě likvidují ruskou, hmm. ruskou, ruskou armádu. A třeba pro mě i... Všichni si pamatujeme tu vraždu toho novináře na tom konzulátu Saudské Arábie, hmm. jako by jako Erdogan byl ten, který do toho šlapal, který chtěl vyšetřování a v zápětí na to si mnozí evropští, nebo nechci říkat evropští, hmm. ale Amerika by to úplně jako hodila, hodila, za hlavu. Takže oni ty věci vždycky mají jednu nebo druhou, druhou stranu. Hmm. To je právě ono, že člověk jako třeba zná toho, nebo v zná toho člověka z těch titulků, ale vlastně neví, jaký ten člověk je a vlastně jaká je ta jako reálná. Rea, jako já bych ta, se ta, ta to. nějaký iluze, jako já no, myslím, že tak, když armáda chtěla sejmout, ale... tak on to asi žádný dobrák nebude, ale... Já se, ale já tak... se jenom zeptám, ty jsi tady My... narazila na to, že to pojmulo 4 miliony obyvatel, jak, jak je velký Turecko vlastně? Já nedokážu, jako vím, že to budou určitě desítky milionů obyvatel, ale... Turecko je velké. já teď, teď já mám, by... 80 let. No, ale myslím, mám 80 No, myslím, že má 80 milionů. Takže zhruba jako Německo. No, no. no, ale je mnohem větší, jo. větší no. je podstatně větší. Ale podstatně větší je A jinak jste se ptali na silnice, tak po celém Turecku se pohybujete mezi těma hlavníma městama po dvouproudových komunikacích, to znamená dva pruhy tam a dva pruhy zpátky. My hm? jsme hm? takhle nějak letěli, ne? Nepamatuji si to. pamatuji si to. Letěli. Antálie, do Antálie. Do ale že jsme jeli po typo, takový dvouporovdovci, no, jako no, dálnici. Takovou... To tam je všude, no. to tam je naprosto všude. No. Jo. Dálnice jsou tam taky, ty jsou jako ještě kvalitnější, ale drahý jako čert, ale jinak tam jako narazit na nějakou křupkošoustku, tak jako, že by si tam někdo zajezdil offroad, tak to asi může, když bude v horách. Hmm. Ale taková ta základní infrastruktura je tam velice dobrá. Co by jsme za to dali my v České republice? Jo? <laughs> Upřímně, no, stoprocentně. Hmm. Jako. Když odlídneme od toho východu, chystáš se někde i na západ? Tak teď jsme byli tam nahoře, víte, jako Norsko, Finsko, Švédsko, za Polárním kruhem, takže takže to, to, tam nikdo v zimě nejezdí taky. Já si myslím, že všichni by rádi jeli v zimě tam nahoru, ale nikdo tam nechce a já jsem tam byl s holkama a musím říct, že to byl jako jeden z nejlepších tripů teďkom za poslední dobu, protože ta zima je tam pořád zima a ty oblasti jsou úplně jiný. Tam vlastně zvláštní bylo že jak Švédové, Finové, tak Noři, co jsou tam nahoře za tím polárním kruhem, říkají Pepo. Semka nejezdí nikdo vy z Helsinek, semka nejezdí nikdo ze Stockholmu, ani nikdo jako z Osla. Hm. Oni radši jedou někam do Španělska, takže vlastně ani ti, ani ti norové, ani ti švédové moc ty, uh, severní jako svoje území neznají. A úplně mě nejvíc rozsekalo, že když třeba Švéd ze Stockholmu chce jet lyžovat, tak on nejede na ty svoje lyžařské střediska, co jsou nahoře za Polárním kruhem on jede radši do Alp, protože to má blíž. Hm. A po Ještě, lepších taky... silnicích. Jo, ve Švédsku něco je, nějaký centrum? No a ve Finsku a super úplně. Vlastně počkej, my jsme tenkrát přejíždili na severu Norska Švédska, tak tam byli. Já jsme kolem toho jeli tak jako rezurci. památu, ale to bylo v létě, teda. Já jsem asi dvakrát, nebo třikrát jsme tam byli. No, kdyby někdo chtěl na sever tady do těchto těch zemí, tak určitě za mě. Ten nejlepší dojem je jako Finsko, protože to, ta oblast za tím polárním kruhem je opravdu malebná, krásná, krásný lyžařský střediska, moc hezké možnosti ubytování, uh, drahý pivo, drahý chlaz, dobrý, ta, na to se dá zapomenout. Uh, no. A, v, a v, v Rovaniemi, co je tam, co tam vidíš, tak to je vlastně Rovaniemi bylo prohlášené za rodný město Santa Clause, to Aha. víte. Ne. A je tam Santa Park, kluci. Tam, já jsem jednou na Zélandu, na Novém Zélandu jednou si nás stopla nějaká holčina a vypadala jak skřítek, ne? Prostě vlastně, úplně malinká holka byla jí, no, 25. Dej, dej Santa Park, rovaný je mi. A my jsme zjistili, že ona je z Finska a že v tom Santa Parku pracovala předtím. <laughs> tak ty jak jsi to řekl úplně, já jsem si na to vzpomněl. Tady máš třeba. Santa Park, je to, je to, to domov Santa Clause, prosím tě. Je to něco neuvěřitelného, jo. Takže pokud máte děti, a ty máš, že? takže, takže děti musí jednou zažívat určitě do Santa Parku. Je to opravdu extrémně zábavný a vtipný zážitek. Ten, tam jsou ty vlastně Santa Parky dva. Jeden je Santa Park, který pozor, přátelé, je udělaný v bývalým protiatomovém krytu. <laughs> to se teďka hodí. To se teďka hodí. A já jsem tam měl hele prorockou větu. Já když jsem odcházel tehdy e. někdy opravdu na Vánoce z toho krytu, tak jsem říkal, i kdyby se ten svět řítil do prdele, tak Vánoce to přežijou, protože Santa je prostě v protiatomovém krytu v Rovaniemi obrovským, e. kam vede takový tunel, kde je Dělili náklaďáky dolů. Jo. Aha. Je to veliký, je to opravdu moc hezký zážitek. Lístek se tam kupuje na dva dny, protože za jeden den to nedáš uh -huh. a je tam. Prostě Santa Clausova pošta, ledový sochy, elfí škola. Počkej, e, funguje to třeba i v srpnu? E, hele, ta, ta, tady, tady jsou fotky z toho, z toho San, Santa Parku nějaký. Oni budou možná prokombinovaný, protože kousíček nad tím je santova vesnička, jo, která Aha. je jakoby venkovní. To je druhá atrakce, která tam je. E, takže, takže opravdu, pokud chcete, kdy zažít. Ne, počkej, ale funguje to i v srpnu? Ne, myslím, že... že to je, hele, to je vchod, vidíš to? Vidíš to? To je vchod tady. do toho to je zakopaný v kopci, to je vchod do bývalého atomového krytu a tam je prostě Santa Park, jakoby, jo. takže to jsou takové věci, žijeme tady s těma finama, viď? fandíme našim hokejistům, aby je porazila, že mají tam Santa Park, tak to nevíme. Tak myslím, že zrovna lavinova nejoblíbenější konspirační teorie je, že Finsko neexistuje. <laughs> <laughs> že tam právě bez stejného důvodu jako nikdo nejezdí. No. Ale ty jo. jsi projížděl teda všechny ty státy, co jsem to, to pochopil? Jo, projeli jsme, ale jen Jenom za polárním kruhem vlastně nás zajímaly jenom ty oblasti, které jsou za, za, za polárním kruhem. A nej, nej, nejlípě vycházelo to finsko kvůli čemu? Kvůli kvůli tomu, že tam mi přišla jako pro běžného člověka, který má rodinu jako nejlepší, jo. nejlepší um, vyžití. Výžití, nejlepší support, opravdu krásný, ale krásný lyžařský střediska. Hmm. A ten Santa Park, jako tak, my jsme tam nebyli dlouho, ale jako tři dny jsme tam strávili, viď? jako já jsem to nemohl holkám udělat. A holky mi říkali, hmm. tatínku, tatínku, to byl náš nejhezčí den tady v životě, to se nám tak líbilo tady. Jo? Si Takže to, tak to, je no, to jsem tip, si šplhnul. Je to opravdu skvělý typ. Mimochodem, do Rovaniemi lítají letadla poměrně každou chvilku. Když tam, myslím, že to není odevřený celoročně, ale někdy tak od října třeba hmm. do dubna je to odevřený, určitě tam nejezděte na Vánoce, protože to je jako pekelně hmm. uh, přeplněný a je to drahý, nesežené to ubytování, ale uh, fakt musím říct, že to stojí za to. I paní Kolombová, která nemá ráda Vánoce, <laughs> tak jako říká, tak takhle měla vždycky tu slzíčku na krajíčko, říkala, takhle já jsem si vždycky představovala Vánoce, takže... <laughs> Opravdu moc hezký. A ty jsi mluvil ještě o nějaké cestě na Island, že byste mohli podniknout. To je teďka. pokračování, protože my jsme, my jsme, ta další série Fotra na tripu, kterou natáčíme, tak se jmenuje Za polárním kruhem. Takže vlastně jakoby jedeme země, které jsou za polárním kruhem. Chtěli jsme na Špicberky, to mě štve, že jsme se nedostali, ty jsou hodně nahoře, pojď tady ještě dolů, takhle. A tady jsou špicberky. Tam se dostaneš jenom letadlem, ale bohužel zrovna, když jsme tam byli, tak covidové opatření byly tak přísný, že se tam jako blbě dostávalo, protože tím, jak tam žije omezená komunita lidí a není tam dostatečná lékařská kapacita, tak se tam dostat znamenalo prostě, že ti vyšťourají mozek těma tyčinkama a, a, a pozor, jeden covidový test, jeden covidový test v Norsku stojí 2600 norských korun. To je krát 2,5. To je 6 tisíc korun, jo. Yeah. Takže já jsem si říkal, tak jo, jsem dobrý, tak jsem byl ochoten obětovat, že to dáme, ale vlastně ty covidové testy, které bychom museli mít, by byly dražší než ta letenka hmm. uh, na Špicberky. A pozor, to stejný by nás čekalo zpátky, to je to, že postavený na hlavu. My právě máme kamaráda, který tam dělal vůdce psího zpřežení, víš, asi rok, tuším, že to dělal Honzo. Tak Zdravíme Honzo Hvízdala. no, Honzo, Mimochodem, uh, Takže... na Špicberkách to je její hlavní město, tady ten. No, já to nikdy neumím říct, tak je vlastně nejoblíbenější místo teďkom digitálních nomádů, protože tam chcí pes nebo lední medvěd. Tam je nikdo neotravuje, travuje. víš, co myslím. Je tam klid na práci, jsou tam nějaký dobrý kavárny, prej i pivovar. A já jsem tam chtěl jet hlavně kvůli těm lidem, který tam jakoby jsou. Že, hmm. že a bohužel ani teď se nám to nepodaří, protože teď už nabíhá na těch špicberkách ta standardní sezóna a zase jsou drahé letenky a drahý hmm. ubytování, takže, takže to vypouštíme. Ale zrovna tohleto já mám tak nějak jako s Honzou před domluvený, že bychom se tam někdy jeli podívat, tak to můžeme spáchat dohromady. Ona nám udělá cestu na tom psím spřežení, ps že se jedou do nějakého dalšího města. Jde se, Jsou tam, no, no, dá se jako tam vymyslet spousta výletů, nebo třeba na lodi, že se to objede a fotí Určitě. se medvědi. Tam to v podcastu, nám ukazoval jako fotky. A tam je někde... to nádherný. No. Ne, to, je jako super, to, jako ne, to je, moc No a já navazu proto jdeme na Island, na protože Island. Island. Islandem prochází taký m, severní polární kruh, ne tak dramaticky, ale tady ano, nahoře, ne. takhle to tam lízne, takže jedeme na Island Jste tam někdy? Já jsem byl na Islandu, no. no, no. máš to projetý? Tak nějak jsem udělal kolečko kolem, byli jsme tam asi, nevím, 17 dní, takže viděli jsme, co se dá. Problém je, že my tam zrovna teď, jedeme v domě, kdy, k době, kdy ty vnitřní silnice ještě budou jakoby zavřený a navíc tam jedeme jako vozem typu plug-in hybrid, takže takže těším se na to brodění těch řek. A čím jdete? Tím Mercedesem? Jedeme tím GLEčkem plug-in hybridním, no, okay. který, který a pro mě Já, ta byl cesta byl. Za, za ten polární kruh byla jednak jako cestovatelsky zajímavá jednak že jsem si vyzkoušel fungování Elektrického auta tam nahoře, viď? a bylo to hmm. velká, jako zajímavá zkušenost. No pozor, tak to je. si budu pamatovat, no, samozřejmě. No, no. Ale a... já mám dotaz. Já jsem asi poslední Čech Český, nebo poslední Čech, který na Islandu ještě nebyl. Dá se to stihnout opravdu za 20 dní, nebo za těch 17, který jsi říkal? Protože Adam tam žil, tak ten mi řekne, že ne, že jo. Ale ty jako cestovatel? Hele, uh, já si myslím, že je to minimum těch 14-17 dní na to, aby se něco tam opravdu viděl. Hmm. Mm, mm. Jako vem si, on stane zde, ono stane to ono to jak malý, ale když jdeš z Reykjaviku tam třeba na ten západ, jo, mm -hmm. to máš ty vole, to je den cesty, jako jo. To, I tam to... je tam i ty, ten, Islav tam nahoře, ještě mm -hmm. to je jedno, tak to je taky pěkný město tam. No, kde, a, kde a, tady a, tady je... jsou teď všude zavřený silnice třeba, no, jo? to, to je Úplně, no. Protože to nejsou moc silnice, jako, no, to, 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 jsou úplně zračky, jako. to je možná zlatý Irák. Jako. Ale... Ten právě řekl, že je dobrý. no, říkám právě, proto říkám, že, že, to tady to je fakt jako, tady jsem jednou s se silnice a tady někde v tom zálivu, já v nějakém tom fjordu, najednou jsme přijeli a říkáme, máme hlad, to, tak tam byl takový baráček, jak jsme tam zastavili. A tam byly normálně, to byla farma, kterou vlastně na nějaký Češi, jako out of place, tam nic jiného nebylo, jenom prostě Aha. takový pár taková bouda, tak jsme hmm. tam dali jenom polívku nebo něco a pustili nás tam, oni tam měli geotermální nějaký pramen a pustili nás tam, to vypadalo jak malá hala, jo? prostě jak, jak malá relativně garáž prostě zastřešených, mm 100 metrů čtverečních a oni to měli vevnitř, měli to prosklený a vevnitř měli stromky jako jabloně a takový a výřivku, takže my jsme šli do té výřivky, tam jsme v oknem koukali venku, jak byla zima a potom jsem vyrazil na cestu a ten jeden ten fjord, jak je takhle vystrčený, tak jsme ho přijeli přes ten kopec na druhou stranu, přes, normálně přes šutry, jo. tam prostě byla hmm. značená cesta, <kly> ale najednou cesta pryč a teď jdeš po, po po šutrech. Jako. <kly> Takže to, tam ta cesta, ta je úplně na jako. Ale jako je to hrozně hezký. No. V létě turistů asi docela dost, teď já nevím. Hodně. To, a a byl, ne, Islam je oblíbený, hodně, hodně. A drahý. Já si pamatuju, jak jsi říkal o tom, že by nás třeba nenapadlo je úplně do Turecka si zaližovat. Tak já jsem viděl v nějakém časopisu, který jsem čmajznul, já nevím, kdo ví kde. tak bylo Hellis King na Islandu. A mám to od té doby jako v hlavě, že bych to chtěl zažít. A ne kvůli tomu, že by si chtěl skočit z vrtulníku nebo někam si tím doletět. Vlastně. Ale ve smyslu toho, že to je někde u moře a že si jiždíš až k, k moři a já jsem nikdy nejel na lyžích až k moře. To bych chtěl zažít. No. To zažiješ v Norsku, tam jsou si jezdovky, které jsou. Jo. No, tam jsou lyžařské střediska, které jakoby vidíš to moře. Kdo, takže, takže tam. To je no, my jsme tam bohužel byli v Norsku a já nevím, jestli nezačnu věřit na to globální oteplování. A my jsme tam měli 6 stupňů, jo. Padaly laviny tím teplem, takže, takže byl, byl zimě, plán. jo. No, v, v, lednu jsme tam byli, jo. Hmm. Já mám Ale... zážitek, já jsem tam byl v červenci, pár let zpátky v Norsku, byli jsme nahoře, jak je ten, jak jsou lofoty, no, my jsme tam 30 tam. stupňů, bylo tam tak bylo 10 stupňů víc, jak tady, v červenci. No, no. takže Pět let zpátky, bylo tak tam my jsme vlastně z Norska odjížděli kvůli tomu, že my jsme nic neviděli, tam pršelo, byla mlha, padaly laviny, nebyli jsme schopni jako nic tam dělat, tak jsme vlastně přejížděli potom do Švédska. Hele, hele, ještě Island, jo. já no. myslím, že když dáš Reykavík pár dnů, když budeš jít na ten západní fjordy. Tam Musíš to vidět hezký. muzeum penisů samozřejmě. <laughs> já jsem na focení, já chci spíš jako po těch jako fotolokacích upřímně. A jo, tam dolů pomínky, jedeš, jedeš jo. na ty laguny, tam je to, Já jsem mm. nebyl třeba, jediný místo, kde jsem nebyl, tak je vlastně ty východní fjordy, fjordy. Tam vlastně když přijedeš, když jedeš trajektem. Jo, jo, tak jo tam jo, jsem jo. Jako nebyl, já nevím, jak jsme vždycky, buď na jednu stranu, na pární, nebo mm. na druhou ale je to, je to, to hrozně no. A nepřemýšlel si tím, že by si třeba dojel na Fajerský ostrově trajektem ještě? My budeme mít na Fajerech zastávku. Já, jo, že, že, no. My pojedeme, my, pojedeme, zůstaneme týden na Fajerech, který mm. sice nejsou za polárním kruhem, ale, ale dáme je, protože ten trajekt, když už jede, tak ti nabízí jakoby tu možnost tam na týden zůstat. zůstat. A pak teprve dojedeme na, na, na Island. Tak a, tím vlastně a tím, tím skompletujeme mm. vlastně tu sérii, protože my máme s telkou dohodu, že začínáme 23. března vysílat mm -hmm. a bude bude Finsko, Finsko, Norsko, Švédsko, Faery, Island, Island, Island. To, je super, by, no. to je super. Faery teda na týden, jo. Fajery na týden. – to ideální. Skoro moc bych. No, já se právě bojím taky, No, Já, já jsem, vůbec, já jsem tam byl snad pět dní, už je dní, a, a udělat, co tam bude no, no, no. Ale já, já tam byl 14 dní a ještě jsem chtěl zůstat teda týden. Tak... tak, kluci, tak to potom ještě probereme. To, no, to, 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 to si, potom... si dáme potom. No. No, no, to si dáme potom. Ale jak dlouho říkáš na ten Island, že budete mít? Měsíc. Tyvá, ty to, super, je, to je pecka. No, tak, takhle my to máme. On, on každý vidí víš na těch sociálních sítích, jakože jezdíme po světě, ale my tam pracujeme. Ono jo. to nevypadá. Ale my třeba když jsme byli na té letní cestě, jak jsme se bavili o tom Iráku a o všech těch destinacích, tak my jsme měli dohodu s televizí, že dovezeme 10 dílů po 30 minutách. To je 300 minut. Jo? Yeah, mm. To je 300 minut. To, když jsi na cestě 100 dní, to znamená, že každý den musíš natočit materiál na 3 minuty čistého střihu. Mm. Tak si vím, že tady běhají nějací reportéři za Babišem a nevím za kým, a natočíš si tu svoji minutu 20 do zpráv a je to jejich celodenní náplň, mm. ale my musíme natočit 3 minuty denně. Který jako budou koukatelný, budou zajímavý. No, takže... Zapadnou to do toho pořadu, že jo? No, takže takže vlastně naše základní takový zákulisí, to no. byl no. blbý, že se na to bude paní Kolombová dívat, ale musím to prozradit, že jo. Ale na, naše konflikty jsou v tom, že mnohdy mi ta posádka spadne do režimu, že jsme fakt na vejletě, ale, oni, <laughs> ale my jsme v práci. A opravdu třeba v tom Iráku, já jsem litoval ty holky a připadal jsem si jako otec tyrán. Protože tam lidi chodili ven až nevím, Plácnu v 6 hodin večer, kdy tam, byla, kdy tam bylo 7:20 a přes hmm. den tam bylo 45. Ale my jsme šli ven v těch 45, hmm. protože já nenatočím to město ve tmě. Jo, takže jsme šli s těma holčičkama, já s kamerou, všichni na nás koukali, jak na idioty, co tam děláme, že mám spocený záda, z holčiček takhle teklo, ale my jsme potřebovali točit. Jo, takže v podstatě ta naše cesta je jako dobrá, ale vždycky za ní je. Těch ty tři minuty natočeného materiálu na čistej střih denně. To znamená, že ne, že natočíš tři minuty, ty jich můžeš natočit aspoň sedmnáct, aby jsi ty tři mm. minuty z toho jako vy vyvindal uh, ven. Takže mm. dojet tam, naplánovat to, bejt tam, namluvit, mít dobrou náladu, jo, to není vůbec jednoduché. Mm. Zvlášť ještě jako s rodinou, no. Jo, uh, jo, my to dáváme, my si to umíme, ale musím říct, že v Iráku byly tak dvě situace, kdy jsem si říkal, to se rozvedem asi, to už, Pak, to, no, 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 tam už to bylo jako na krev někdy. A holky malí jsou v pohodě? Holkám to nevadí, ale paní mm. Kolombová v Iráku byla třeba trošku rozhozená, ona nevnímala jenom tu zemi jako takovou, ale vnímala to postavení žen v té zemi, jako mm, mm, mm. takže... Takže samozřejmě tam to postavení žen je někde jinde a ona je jako v feministicky založená rovnoprávně, ne, ne, že by mě byla, to ne, ale, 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 ale jako by ty osudy těch žen tam vnímala velmi, velmi, intenzivně a hodně se jí to dotýkalo. Oni jako k Evropance se k ní chovali samozřejmě hezky, ale, ale ty potom seš a vidíš, jak ty ženy to tam nemají jednoduchý. No. To chápu, no. hm. Takže, takže já bych Já, v... já vlastně je... ale, ale musí to být asi jako No, tak jako Nedokážu ne si to představit. Ne, já, já ti to schrnu. My jsme poslední den, co jsme byli v Iráku, tak jsme byli v Duhoku a byli jsme tam v restauraci turecký, protože to byla vždycky záruka jako kvalitního jídla. A naproti nám seděla taková holka, furt po nás koukala, jo. A pak najednou přišla a říkala, můžu si s vám popovídat. A říkala, no tak pojďte. Já jsem kurtka, teď jsem tady, já jsem se sem jela vdát, jsem žiju v Austrálii, studuju tam právnickou školu a teď kvůli covidu nemůžu zpátky. A už tady hniju měsíc a už mě z toho prostě jebe tady, jo? A teď jsme si vlastně vykládali a ona říkala, že tím, jak žije v té Austrálii, a ona má tu svoji zemi ráda, a ona říkala: Ale jako pro mě je to tak na čtyři dny, a potom hmm. rychle odtud pryč, protože jakoby ten život je tam pro tu ženu jiný. A ona říkala: Já mám spoustu kamarádek, s kterými se třeba ráda vidím, a oni přijdou, mají ten účes, a oni jsou i po plastikách, na plastické hmm. operace chodí, mají ty dlouhý nalakované nechty, drahé šaty, a říká: A pak jdou na ten hnusný, smradlavý, neumitej záchod ženský. Hmm. Jo? Takže, nebo takový příklad, byli jsme tam na koupališti, to bylo taky, jako, holky se chtěly vykoupat, tak jsem šel v Iráku na koupaliště veřejný. Já jako chlap jsem měl převlíkací skříňku, sprchy, záchody, relativně čistý, klíček od té skříňky, ale všechny holky se převlíkaly na záchodě. Hmm. A vlastně nemohli nikam jinam. No pak jsi to pochopil, že holky, když jdou v na koupaliště, tak se nepřevlíkají. Oni se chodí koupat v oblečený, takže vlastně hmm. oni se nepotřebují převlíkat, jestli mi rozumíš. Já, takže, já, já. takže to jsou takové drobnosti, v kterých, to, v kterých to vidíš a to se těch holek jakoby dotýká samozřejmě. Tak to, to, to je samozřejmě jasný, že to potom, když jde člověk někde tady na Islandu do, do toho spážu nebo do těch, já nevím, tak, je to, věřka, jinde, tak ty no. úplně seš jako, tam mm. naopak, jako tam se večer v těch, tam má každá čtvrt, třeba v Reykjavíku, každá čtvrt má vlastní koupaliště a geotermálně vyhřejvaný no a jasný. prostě to je úplně, tam se večer schází lidi, tak jako tady chodí na pivo, že? No jako, jasný, tak si no. sednou do té výřivky a povídají si sousedí a tak a to je prostě úplně jako úplně jiná mentalita, to je úplně druhý konec světa. No. To, to, jak jsme se bavili o těch hranicích, jak já jsem vlastně mm. opatrný na těch hranicích, tak si představ ty situace v tom Iráku a jeli jsme zpátky do toho Turecka přes ten stejný přechod, ten Ibrahim Kalil. A, a, já jsem na těch holkách viděl, že pro ně je Turecko něco jako Las Vegas najednou. Jo? Něco jako, <laughs> že, že, ta džizra, což je jako takový divný město, tak oni se těšili do té džizry, mm. že už tam budeme, že tam bude někde nějaký, jako nějaký aspoň trochu jako standard evropský. A teď jsme přijeli na ty hranice. A já jsem věděl, že ty hranice budou pekelené. Hmm. Jako tam jsme měli problém s tím pasem, ale zpátky jsme přijeli a kolem nás se se skupil DAV a říká, máš, máš covidový test? Já říkám, nemám covidový test. A to tě nepustíme přes hranice. Já říkám, nepotřebuji, já mám očkování, ale tady se nepouští přes, jako Já říkám, ne, já jsem četl, že do Turecka normálně už očkováním. To ne, já to tady mám na starost a to byl nějaký ten ferda, co chce ty úplatky na těch yeah. hranicích. Já teď stál u toho auta a, a, říká, dej mi 20 dolarů nebo 20 euro a já ti to zařídím. A Klárka vedle mě, dej mu těch 20 dolarů, a už si z této blbý země vypadnout. Yeah. Zříkám, já mu nic nedám prostě, jo. Takže, takže, jsem samozřejmě nic nedal, normálně nás pustili, ale potom na té hranici si nevěděl, kdo je jako ofiko, jako nějaký zástupce nebo voják, protože furt tam na mě někdo mával. A úplně nejvtipnější bylo, že jsme přijeli zase k nějakému tomu checkpointu a tam frajer říká, vyndáte všechno z auta. To si děláte prdel. jako Já víte, kolik toho má říkal. Ne, vyndáte všechno z auta. A já jsem si říkal, bacha, tak si musíme dávat pozor, protože když to budeme vyndávat, tak nám tady někdo něco jako hmm. sebere. A on říkal, nemusíte to dělat sami. Tady přijdou kluci, oni vám to vynosí. Tak jsem byl ještě dvakrát opatrný. A ne, hele, přišli borci, vytahali mi všechny zavazadla z auta a nesli to do budovy na rámy. A já jsem se jenom díval, rozumíš, oči na stopkách, aby mi hmm. nezmizel nějaký kufr nebo nějaká technika. Hmm. A teď oni to naházeli na ty rámy. A zároveň tam házeli nějaký černý igilitový pytle. A Turek říká: Pane, vypašujete pašujete cigarety. A já jsem říkal: Já nepašuju žádné cigarety, ale mezi vašima zavazadlama jsou cigarety. Já jsem říkal: Ale to mi tam ale naházeli tady ti frajeři. Ping, a už tam nikdo nebyl. Hmm. Jo, že vlastně tam byly takové hry s těma turistama. Zase to nebyl nikdo oficiální z toho hraničního přechodu, prostě jenom na tebe něco zahráli, tak asi za dvě hodiny jsme z té hranice odjeli, ale nebylo to jednoduché. Takže... Ty kartony teda si pro, ne, ne, provéz, ne, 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 jsem ne, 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 <laughs> je, oni si je zase stáhli a zkusili to s někým dalším. <laughs> jo. jo. počkej, ještě výborná věc, ten na té irácko-turecké hranici, tak tam, když jedeš z Iráku do Turecka, tak to není přechod pro pěší. A spousta lidí by ráda šla vlastně pěšky, ale nejde to takže ty musíš jet autem. Takže největší biznis tam je, že jsou tam takový starý rozkřáplý dodávky, rozumíš, které fungují jenom jako takový hraniční taxíky, který naberou třeba 20 lidí do té dodávky a jedou na ten přechod a odbaví je a jedou zpátky. A oni za to samozřejmě musí platit. Takže tam se, to, to mě docela překvapilo, že jsem si říkal, že ti Turci si tohle jakoby víc ohlídají, ale myslím si, že ta korupce je svatá a ty kačky, který tam ti jakoby pracovníci na těch hranicích mají od těch těch gangů, co tam jedou, jsou tak veliký, že, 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 to tak funguje, jak to funguje. No. Já jsem se tě chtěl zeptat, ty jsi, a, že jo, teď jste tady cestovali do takových zemí, které jako úplně jsou, že si to skoro člověk neumí představit, pak tady Norsko, Skandinávie, Island, co je příští destinace? Už to, jako, myslím, že, že jste tak jako vyčerpali všechny takový ty nejhorší, kdyby si zdal seznam na Google, určitě nejnebezpečnější místa na planetě, tak půlka z nich už jste jako projeli. No, tak náš plán byl teďkom uh, právě ta Arménie, potom mm -hmm. Irán, a potom Omán, ale nejedeme tam, pro, kvůli tomu, že Irán uh, se prostě staví teď k té situaci na Ukrajině, tak jak se staví, jednu dobu to veřejně podporovali, teď v OSN teda by uh, se zdrželi hlasování, ale uh, pro mě uh, to není dobrý signál, takže, mm. takže, takže Irán padá, chtěli bychom do Afriky. Chtěli jo. bychom do Afriky, no. Sice tam ty země taky jako hlasovaly, takže nehlasovaly upřímně ty země tam, kam já chci jet. To... Kam byste chtěl? Já bych chtěl teď Tanzánii, hmm. uh, Tanzánii, Keniu, uh, Zambi, Zimbabve a v druhé vlně Namíby, Botswanu, uh, Jihoafrickou, Lesoto, Svazísko. To je pěkný. No, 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 to, to je teď takový plán. Problém je, že trošku ta situace je složitá. Já tam samozřejmě potřebuji dostat auto, takže ho musíš poslat lodí. Hmm. Uh, je to složitý, že kontejnery jsou drahý po covidu, teď zase ještě ta situace třeba zdraží tu přepravu, tak uvidíme. Ale víš co, m moc hezké srovnání, právě, jak jsem říkal, to. To Norsko a Irák, jak my máme to Norsko, já jsem to říkal, jako tu nejšťastnější zemi na světě, že tam jsou ty lidi nejšťastnější. To je ne? No je, je to statisticky, no fakt, oni to byl, Že to největší depka, ne? No je to depka, jako já jsem no, že že mi ty lidi tam přišli docela smutný tam. No na to ře tom ře, se tam no, já, no. No. Ale co třeba, jak jsme se bavili o tom, že v Turecku se dobře najíš, tak víš, kde se nejhůř na světě snad najíš. Ve Finsku, v Norsku a ve Švédsku, protože tam vůbec nejsou restaurace. Víš, jak je nejoblíbenější jídlo ve Finsku? Přece přemýšlet mě přemýšlel chvíli. Jaká ryba? Ne, kebab, pizza. <laughs> to prostě nevím, jestli... paralýza sušice, víš? Ne, tam, tam jako já, já vždycky s holkama řeším ty problémy, kde jíst. A ty, když seš tady na severu, no. tak tam nejsou, přísahám, nejsou žádné restaurace. Všude se dělají burgery, smažená mozarela, hranolky... Kebaby, pici, prostě takový ty jídla, který hodíš do mikrovlnky nebo někam do friťáku, který usmaží, nepotřebuješ kuchaře, že je to tam tak drahý, že kdyby někdo tam provozoval restauraci a opravdu tam vařil, tak to jídlo bude nedostupný de facto. Takže pro nás největší problém v těch zemích bylo dobře jíst a to bylo fakt jako peklo. Já jsem nesnědl v životě tolik párků, jako tam, já nenávidím uzeniny, jo nesežral jsem nikdy tolik burgerů jako tam, hranolku jako tam. Klárka ta furt jedla nějaký veggie burgery a holky byly furt na hranolkách nebo na smažený mozarele, protože tam jako nic jiného nebylo. To mě úplně jako šokovalo. To jsem vzpomínal i na Irák, jak se tam dobře jedlo. Teda. <laughs> Upřímně. Jo, že jsou to takový zvláštní věci, které tě jako nenapadnou. No. Jako přitom, jako i teď, když na tím přemýšlím, tak my vlastně vždycky, když jsme tam byli v té Skandinávii, tak jsme ne, nebyli snad ani jednou v restauraci. Nebo byli jsme třeba na kafi a oni dělají obědu jenom takový ty, ty housky, že? No, ty sandviče možná. No, no. Ale jako teď si úplně nevybavuju. My jsme si vždycky totiž, v to, třeba v tom Švédsku nebo v Norsku, koupili prostě v, v, v supermarketu Hotovky. Kus, ne, kus masa Jasně. a nějaký steak nebo něco. A my jsme sebou vezli takový ten malý přenosný grill, Ja, to, to bylo skvělé. my jsme tam byli v létě, v Norsku jsme projeli celý, jenom ve dvou, měli jsme Volkswagen Beetle, takový ten novej, a, a v kufru jsem ves celou dobu a spali jsme v autě, a, ale v kufru jsem ves malej ten přenosný grill a každý den jsem si ho vyndal. A to jsi dobře udělal, to jsi vychytal. Jo a fakt, za, já nevím, za, dvě, já nevím, kolik to mohlo stát tenkrát, hmm. a pár stovek, jako jsem si že jsme všude koupili steak nebo kus lososa nebo něco a ugrilovali jsme si to. Takže já od té doby říkám, že jsem schopný rozdělat oheň za jakýkoliv situace, protože v Norsku jsem ho rozdělal za větru, za deště, prostě normálně jsem jednou, jednou griloval, takže jsem si v tom New bitlu zvednul tu, ten, ten kufr takový, aby na mě nepršel, tam jsem stál, a venku jsem měl, aby nešel kouř dovnitř, tak jsem měl ten grill a tam jsem jako grilloval. Ne, to si vychytal, protože my jsme skončili stejně, my jsme potom kupovali hotovky a vařili jsme se, no, protože to je to, mějletší, je, to já bych přijel, já bych měl asi 700 kg, to by bylo že rozhozený jako zdravý. Ale je už na nechutná, že jo. Přitom na Islandu, jako je jídlo výborný. Tam jo, tam jo, ale tam. drahý. No extrémně, no, poli ale jako výborný. za 300 a vejíš, no. no. Ale jako hmm. výborný ryby a takový to tam jako. To my, tam, nejdobře, no. my jsme třeba ve Finsku měli, to je ten zase kouzlo Instagramu, potkali jsme tam Marka uh, v Čechách, který tam žije 16 let. Hmm. a Strašně příjemný, sympatický kluk. A on tam uh, nám dal zase noty na, na spoustu věcí. A on tam, prosím tě, on tam přijel a on vlastně uh, pracuje uh, v masným průmyslu, jakoby jo. On byl původně řezník. A on říká, já jsem zenka přijel. A oni tady jako loví ty losy a soby. A oni všechno maso vezmou a semelou to. Aby to měli na ty burgery. Oni se melou i kejtu, protože jejich nejoblíbenější jídlo je prostě kolínka s mletým masem. A on potom přišel a uh, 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 nějací lovci si ho pozvali, když zabili toho losa, aby jako jim tam nějak pomohl. to. A on tam to maso krájel, jak na těch zabíjačkách, hmm. víš, a ty hmm. jednotlivý svaly, a oni na něj koukali, jo, že to v životě snad neviděli. A on tam teď pracuje pro ty lovce, že vlastně, jak oni zabíjí, tady tyhle ty mají povolený odstřely, hmm. tak je tam velmi žádaný, protože prostě prostě ukázal něco, co oni neuměli. Jo? A nebo mi říká, hele, já třeba se jim uvařil guláš, jo? že pracuje někde, říká, tak jsem jim uvařil guláš a teď oni to jedli. Říká, ty vole, to je tak dobrý. A jak jsi to dlouho vařil? Tři hodiny. Říká, no, tak to asi vezmu příště roči kolínka s mletým masem. Jo? Že? jo, tak a, a, a asi takhle. Opravdu to bylo jako narazit tam na nějaký jídlo, to, já jsem, to, byl, to bylo neuvěřitelné. Hmm. To jsem fakt nikdy nezažil tady tohle. Hmm. Jo, to je asi pravda, no. A Irák teda lepší jak to? A Turecko taky dobrý? No pokud... Nebo... Bude, člověk, bo... bude, hmm. Ne to tam Nevíš co, já jsem to říkal, že my se strašně uzavíráme, jo, jakoby, ať si myslíme o islámu, co chceme, tak uh, jako samozřejmě některé ty jeho frakce militantní jsou praštěný, ale takový ten základ je, oni furt drží při sobě ty lidi, jestli mi rozumíš. Mm. Oni prostě se vidí, ty chlapy jdou do té mešity, obejmou se, pozdraví se, po, poklábosí o tom, co kde je. A my máme, víš co, my máme ten telefon a ty Instagramy, jo. Mm. A teď jako vlastně seznamujeme se takhle, kluk už pořádně neumí na ulici ani oslovit holku. Uh, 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 takže mi to přijde, že uh, se zbavujeme by společenského kontaktu, ale tím, že se zbavuješ společenského kontaktu, tak z toho vzniká spousta nedorozumění. Víš, jak to myslím? Mm -hmm. Jo, jako chceš si zanadávat po SMS-kách, nebo uh, chceš vyznat lásku holce po SMS-kách, však na těch norech je to vidět, jo? ty prostě se nejsou jsou schopný seznámit, že se naperou nějakým drahým chlastem a, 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 pak jako si teprve troufnou oslovit holku, takže, ne, tak to je, jo. A, a, a že, že si myslím, že my tímhle tím hrozně, hrozně trpíme. Oni nemají potřebu se potkávat v kavárnách. Jsou drahý pro ně. Restaurace tam nejsou, aby, se, aby kluk pozval holku na, na hranolky hmm. a na smaženou mozarelu, jakoby víš, že. A teď ještě ta restaurace je otevřená třeba od pěti do devíti večer. A to se nám stalo, že měla otevřený od pěti do devíti a přišli jsme tam v sedm a oni řekli, že kuchař šel domů. Jo. Takže no, si říkám, jako z čeho tam ten jako biznis je. Nevím. Jako krásná země, obrovský sociální, jistoty, hmm. asi určitě, hmm. ale mě tam ten život přišel ve spoustě ohledů velmi smutný. Tak ona je to z částí Norsko i tím, že prostě ta země je obrovská těch lidí tam není moc a, a ty vzdálenosti mezi nimi jsou, že? Jako, na druhou stranu je pravda, že co mě na tom vždycky, třeba minimálně na tom severním Norsku nebo tam v Švédsku, co mě na tom vždycky jako se jako líbilo, tak byly ty jejich baráčky, které byly všechny stejné, všechny ty červené baráčky, hmm. červenou bílé baráčky, každý to byl, měl stejný, ale čeho jsem si všiml, když projíždíš těma vesničkama, takže oni oni nemají mezi těma pozemkama ploty. Hmm. Prostě tam prostě jeden seká, tady kousek kolem toho baráku, druhý seká v létě, tady ten kousek mezi to, u těch baráků a nemají tam to nějak jako extra ne, to, to, je pravda, že v tomhle tomu jsou dobrý, to taky jsem tam pochopil, oni vlastně stírají sociální rozdíly, hmm. tam jako nepoznáš bohatýho člověka a, jo, a, chudýho, oni vlastně se tak nějak sociálně vyrovnali, nikdo nedává na odiv to svoje, ty svoje peníze. A, Můžu se, no, promiňte no. do toho blbě skočím, je to stejný na severu i na jihu? Já si myslím, že to jsou úplně jiné země. Jo, jo. Hmm. Mm, úplně, úplně, úplně. Třeba Norové si hodně stěžovali, že jako Nor, který opravdu v tom žije v Oslu, tak tam nahoře málo kdy přijedu a jsou to i jiné země. Jo? Já jsem já jsem tam čekal, že tam budu vidět Teslu na každém rohu, že tam budou nabíjet v těch minus 20 a Teslu jsem viděl tak maximálně před úřadem městským, kde ji povinně měl starosta, ale i tak jako tam nejezdili. No. A jak je teda, teda, když už jsme na to narazili, já vím, že jsi to tam někam psal, že to musíme probrat, jaký jak je teda ta tvoje zkušenost jízdy teď s tím plug-in hybridem, po Skandinávii, uprostřed země. Už jsme u toho oslý mostku, tak jo? Jo, jo, ne. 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 No, z Jsme, Hele, ne, jsme ne, tady, my, tak my, my, pojďme my, na to. Ne, nekluci, my, my hlavně si myslím, že jsme objevili jednu důležitou věc, ano. jo. Já my jsme tady, si řekněme, já jsem měl být před 14 dnama, nějak myslím. to nevyšlo, to ještě bylo před tou Ukrajinou. Uh -huh. A já jsem pro vás měl připravený takový jako bomby. Já jo. jsem jo. si říkal, že tady pustím nějaký informace, které jsem nechtěl nikde pustit. Ale myslím si, že ty informace jsou ještě teď lepší, že? V tu dobu, když já jsem k vám měl jít, tak uh, jsem byl úplně fascinovaný uh, průzkumem, uh, který vydala Platforma pro elektromobilitu. To Tady jsme měli někde otevřený. Tak jsme... a pojďme se na ní podívat, prosím tě, jo? My jsme to nemusíme. A pojďme na stránky Platforma pro elektromobilitu. Oni mají i webové stránky. A buď je teda rusové heknuli, nebo nebo, <laughs> nebo nebo nevím, ale když teď dáme stránky Platforma pro elektromobilitu, <todat> platform... platform... For... Přesně tak. Elektromobility, pojďme na to. Tak to není ono, pojďme dolů. pojďme. To, to je ono. EU. Tak, EU to má dokonce, jo. Mm -hmm. A oni ty stránky člověče, jsou. A, to, co to Ale nebyl tak to, bylo nějaká věc, to byla nějaká dočasná věc. To byla nějaká dočasná věc. Aha, myslím, že zase tak, jako zas zase tak. se to moc nenačítá. jo. Teďka, My jsme tady tý... před podcastem totiž se snažili najít tu studii a ty stránky z záhradních nešli nešly vůbec. No, no. Ne, nešly vůbec. Tak jsme říkali, že to možná už sundali. Už ale, to sundali, ale, ale už jim tady běží čísla. No. Tak prostě tato platforma tak vydala takovou studii, jako naprosto jako šílenou, ve které řekli, že udělali průzkum skoro na 20 tisíce lidek v Evropě a že zjistili, velmi podrobným průzkumem, že Evropaní už nechtějí benzínový auta, že všichni chtějí jenom elektrický auta. Ve všech státech. To já jsem si říkal, ty vole, to je co to je? to jako, co dě... A tak jsem si tu studii, se na ní podíval, stáhnul jsem si ji, ne všemu jsem úplně rozuměl, protože tam je spousta statistických údajů, tak jsem si ji prostě v překladači přeložil do češtiny a my ji tady máme, jestli můžeme tam dát ten to náš... Ukaž to pdf kom. Takže přátelé, to je ono, jo? Tady, tady máme tu tabulku, dejme trošičku nahoru. <tějí> A oni položili 18 tisícům lidem v celé Evropě takovouhle zásadní otázku. Kdybyste se mohli rozhodnout, jaký auto byste si koupili? Koupili byste si benzínový auto, který ujede zhruba 400 mil na jednu nádrž, náklady budou 500 liber a bude stát 10 tisíc liber. Nebo si koupíte plug-in hybrid, který stojí 13 000, náklady budou 2 2000 ročně. liber ročně a ujede to pár kilometrů na elektřinu. Nebo si koupíte progresivní elektromobil, který ujede 300 mil a stojí 13 000 liber. Přátelé, jako čtvrtá kolonka mohlo být, nechtěli byste si koupit létající talíř, protože prostě toto je. Za 13 000 liber, za 13 000 liber elektrický auto, který ujede 300 mil, neexistuje a dlouho existovat nebude. Takže tady někdo v Evropské unii zaplatil. Takovýhle hovatský průzkum, kterým se. Uh, je, on, on je nebezpečný v tom, že uh, se z něho dají vytahovat jenom některý uh, fakta. Tak jak prostě to jsou ty titulky. Takže první věc je, že v, opravdu jim ty lidi řekli, ano, to když to bude takhle, tak proč bych si nekoupil elektromobil? Oni jako nelhali. Jo? Oni, Ani, oni, oni, oni jako nelhali. Když, jako, když tady nabídneš auto elektrický za 13 tisíc který bude? Z 550 kilometrů, tak si řekneš, tako, no, tak za, si... kolik to je? 13 000 liber nějakých 280 000 korun, nebo já nevím, úplně neznám. Pasiví, teďko, víc, jak to, si to... 400, tři... ne? No, tak 370. Já, nevím, kolik jo. Trátečko, já myslím, že. Tři... Hele, 500, nebo tři... změříme to, zjistíme to. Já bych... Počkej, já to tady hodím. Jo, tak tam hoď. Takže kolik tam mají? 13 000 liber, schválně, kolik to je teďko. Teď je to hodně, 400 000. Jo, 400 000. Jo. 400 000. A, takže. Uh, takže samozřejmě všichni odpověděli v rámci té masírky o ekologii, že by si koupili tohleto. Tam ta studie je jako mnohem nebezpečnější v takových dalších rozpadech, kdy oni jako tvrdí, že úplně zahodili třeba syntetický paliva. Jo. Mm -hmm. Tam jsou takové věci, jako říkají, v roce 2029 až 35 se zjistí, že výroba syntetických paliv je stejně škodlivá, finančně neefektivní, mm. takže stejně jediným řešením je elektromobilita. Nebudeme dělat žádný syntetický paliva ani z bio odpadu, z ničeho. Jedinou cestou je čistá elektromobilita. Je to to stejný, si představte. Nebo vůbec takový ty keci, jako že v roce 2050 tady mají jezdit samý elektromobily. Vraťme se o 100 let zpátky. Je to to stejné, jako kdyby těsně někdo po první světové válce v roce tis, 1920 řekl, a teď si vem ten 1920, řekl, v roce 1950 bude něco. Hmm. Je to prostě hovadina, je to nesmysl. Jo, budou to... budou létající auta. Uh, třeba, tak. jo. Uh, což určitě spousta jako spisovatelů v vědicko-fantastických románech chtěla. Tady je velmi zajímavá jedna věc, že tady nahoře, když budeme uh, tak uh, tu studii sponzorovala nejen Evropská unie uh, úplně na začátek, pojď prosím tě, ale, ale je tam jedna organizace, na kterou já bych se jako zásadně zaměřil. A to je ještě pojď, Polský ještě znoty. ještě tak tak tak. A to je tady tadleta. Deutsche, um. Deutsche Umwelthelfa, jo. Mm to je v podstatě uh, organizace, která, když teď vidím, jako co se tak ve světě děje, tak mám pocit, že ji fakt financovali rusové. Jo? Já to, to teď říkám s nadsázkou, nad nechci je obviňovat, ale schválně někdy běžte na webové stránky. Pardon, čemu se venuje? To je ekologická lobbystická organizace. Je to organizace, kterou vede takový zajímavý pán, já vždycky zapomenu jeho jméno, ale jeho historie je velmi zajímavá. Tohle to je organizace, která začala někdy v 70. letech a opravdu se starala o takové ty základní věci, aby delfíni neumírali a velryby neumírali, aby prostě se ne, nebyly nějaký plasty a nevím, co a ne nevím jak, ale postupem dobu postupem doby se vlastně stala a i se tak o ní mluvilo v německých médiích, velmi kvalifikovanou lobbystickou ekologickou organizací. Uh, Tahle ta firma byla až do roku 2019 třeba sponzorovaná Toyotou. Mm -hmm. Dostávala od nich docela slušný peníze, nevím, ne málo, asi milion korun ročně. Uh, a v roce 2019 i Toyota je přestala jakoby sponzorovat, protože pochopila, že ten jejich jakoby Militantní přístup vůči autům a vůči nucený elektromobilitě je úplně šílený. Hmm. Já jsem si ty stránky projel, takže tam není, přátelé, cíl této organizace, aby jsme jezdili elektromobilama. Oni nechtějí auta vůbec. Oni by nás nejradši dali do vlaků, do autobusů a do, na kola protože jejich cílem je, aby třeba v, uh, uh, jsme si zaplatili ročně nějakou částku a měli jsme veškerou veřejnou dopravu zadarmo. To znamená, oni brojí proti individuální mobilitě mm -hmm. jako takový. Tam spíše zajímavý, že brojí právě i proti syntetickým palivům, ale co mě teď vlastně v této situaci, jako tak mi říká, že tam zatím může být něco víc, extrémně brojí proti LNG, to znamená, mm -hmm. Uh, to je ten plyn, který se k nám vozí z, uh, z Ameriky. Je to plyn, který uh, je to vlastně to kapalený plyn. Uh, a v Německu několik let plánuje, že bude budovat velký úložiště tě, toho plynu, někde, prostě v, u, u přístavu. A oni razantně, velmi razantně vystupují proti budování tady těhle těch věcí. Uh -huh. A teď si říkám, proč takhle jako nevystupují proti normálnímu plynu. Nevím, jako přijde mi to velmi zvláštní, ale tohle je ten naprosto úhlavní hybatel těch věcí, které se dějí kolem automobilového průmyslu. Protože to německá organizace. Je to organizace, která pochopila, že právo a soudní spory dokážou neuvěřitelné věci. Oni v podstatě jenom tak v kostce, Jejich jeden z prvních velkých soudních sporů byl s nějakým, s nějakým obchodním řetězcem, který měl nějaké plastové tašky, a oni je napadli. Trvalo to strašně dlouho. A nejdřív to vypadalo, že to prohrajou a že budou muset platit velké očkodnění, a pak to vyhráli. Jako očkodnění za to? E, za, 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 za to, že napadli neprávem tu organizaci mm -hmm. s, těma, s těma pitlíkama, jo, v, jedno, v jednoduchý kostce. A najednou oni pochopili, že jít cestou soudních sporů, je v podstatě velmi efektivní věc. Takže najednou začali chrlit jednu žalobu za druhou na automobilky kvůli dízlům, kvůli všemu. Ten pán, který je v čele týdletí uh, organizace, tak třeba, myslím si, takových 8 nebo 9 let pracoval pro automobilku Mercedes. A zpracovával pro ně ekologické zprávy. Rozkmotřili se někdy v roce 2015 nebo 2016, možná o chviličku dřív. A on od té doby jako najel poměrně velkou, jako razantní vlnu proti těm automobilkám, protože si myslím, že najednou pochopil, že to je biznis. Mm. Jestli mi rozumíte. Mm -hmm. Bohužel, v, a, a jedou hodně proti německé vládě, která se částečně v některých věcech docela dobře bránila, ale oni přeskočili vejš na Evropskou unii. To znamená, jim se spousta věcí dařilo prosazovat a tahle studie nechutná, teda je toho jakoby jenom, jenom důkazem. A jsou tady první, jestli je vidíte, jo, v rámci těch sponzorů. Takže opravdu zkuste si někdy pročíst stránky této organizace, který, když přijdete na sekci doprava a auta, tyjo, tak to nestačíte jako Čučet na drát, musím říct. Tak. A, a není to náhodou tím, že jsi ne, nedostatečně progresivní, třeba? Jako v čem, že jsem proti <laughs> elektromobilům? No, ne, já to říkám z toho důvodu, že zrovna dneska mě, já teda na Twitter jako tolik nechodím, a tam spíš odklikávám notifikace, ale dneska mě tam nějaký zelený troll označil v nějakém komentáři, tyhle, já to rovnou najdu. On je to teda rudej troll, on jenom neví, že je rudý, on je zatím zelený, jenom jo. Ale já, v podstatě něco v tom smyslu, jako že teďko teda v tomto konfliktu tím, že Uh, my jsme proti těmhle, těm, řekněme, iracionálním nějakým progresům uh, v této tý oblasti, tak de facto, já nevím, tady financujeme vraždění u, u, ukrajinských dětí z fosilních peněz. To mi tady napsal, jo, pan, pan Zelený trol, Což mě jako pobavilo, já na to normálně neodpovídám, ale tady na to jsem mu napsal, uh, že, já nevím, jako odpověď, něco jako, že tvoje máma je troll, ono mi říká, jo, nevím, ale protože to je tak debilní, že se na to jako nedá nic napsat, jo, ale. Ale spíš mě to zaujalo z toho pohledu, že jako věřím tomu, že je spousta takovýchhle zelených lidiček, který by opravdu nejradši asi jezdili na kole a elektřinu si vyráběli doma na datopedu a, a, nevím. Ne, to, to je... To... Takhle, promiň, můj, můj dotaz. Zabí, tím, že si zítra sednou do auta, který je benzínový, zabiju tím ukrajinský dítě? Uh, prosím tě, uh, zaběžu úplně stejně jako elektromobilem, pokud se na to dívá někdo tímhle tím pohledem. Ono totiž, když... Uh, si vezmeš a teď jako jsme daleko od všeho, ale když si vezmeš čistý elektromobil jako auto. Tak ten elektromobil, a, a když si přiznáme tu mantru těch emisí CO2, oteplování planety a všechno se řeší přes CO2. Tak on ten elektromobil, který si koupíš v Norsku a který si třeba koupíš v Polsku, tak bude mít naprosto odlišnou emisní stopu. Hm. Protože ten elektromobil sám o sobě, když jede, tak neprodukuje žádný emise. To, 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 to si tady můžeme říct. On jede tady tím městem a nesmrdí do vejfuku. Ale do toho elektromobilu někdo musí narvat tu elektřinu, kterou, když v Norsku z 98 nebo 7 vyrábí z vody a z větrné energie, tak je to čistý. Tak vlastně on něco vyrobí, to je čistý, dá to do auta, který je čistý, a to nějak čistě bude jezdit. Ale ten stejný elektromobil, když bude jezdit v Polsku, kde je dominance uhelných elektráren, hmm tak má naprosto jinou vlastně uhlíkovou stopu, protože ta elektřina, které, která do něj teče, tak někde ty emise někde musí jakoby vyprodukovat. E, další problém těch elektrických aut je v tom, že, že e, e, čím... E, tam se nemůžeš jenom dívat na to, že to auto má nějakou spotřebu. Třeba kdybychom se bavili, že benzínový auto má spotřebu 10 litrů, tak se budeme bavit, že elektrický auto má spotřebu 10 něčeho. 10 hmm. elektřiny, hmm. aby to bylo jednoduché. Ale když tu elektřinu vyrobíš v té elektrárně, tak ta přenosová soustava, než vůbec dojde ta elektřina někam na nějaký koncový zařízení, má přirozenou ztrátu, která může být až 6 Takže ty ne nemůžeš vyrobit 10, ale musíš vyrobit 10,6. – 10,06, když je to 6 %.– Tak, tak. D když nabíjíš to auto... Čím, víc, čím větším proudem ho nabíš, tím větší jsou ztráty, které se mění na teplo, jako hmm. dramaticky. V podstatě se říká, že těch. Až 20% té elektrické energie se ztratí v teple a zmizí. To znamená, ty do toho auta nenabíjíš 10, ale v tenhle ten okamžik 12 a plus ještě těch 0,6, jestli mi rozumíš. – Jo, já jsem takže, to předtím řekl blbě, sorry. No, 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 no. Takže, takže uh, to jsou další věci, které ty lidi nechtějí vidět. Hmm. že uh, je, to, je to složitý. Navíc pojďme se dneska bavit o tom, z čeho je uh, udělaná ta baterka. Vždycky bude z litia, vždycky bude z drahých kovů. A jestli někdo tady říká, že cena elektromobilu bude 400 tisíc korun, tak já říkám, že nebude a dlouho nebude. V této tý situaci už vůbec ne. Ceny lity a letí nahoru jak blázen. A je to opravdu, jestliže už jsme jednou splundrovali planetu tou, tou naftou a tím benzínem, tak ji teď jako přeskopírák budeme plundrovat těžbou jakoby něčeho, co musíme do těch aut narvat. Vemte si to, že ty auta, Dneska, aby ta baterka byla nějak jako efektivní, tak váží minimálně 400 kg. V těch autech, které tady mají, by měly mít dojezd 600 km, no tak ta baterka bude vážit klidně 800 kg. A to je furt něco, co to auto vozí sebou a je to 800 kilo něčeho, co někdo někde musel vytěžit, přetavit, udělat. A to se vůbec nebavíme o recyklaci těch baterií, jo, který, která je v podstatě nereálná dneska. Ne, nebo neexistuje žádný proces takový, který by řekl, dejte nám baterku a my ji zrecyklujeme a tady zase bude to litium a tady zase budou ty ostatní věci. Je to všechno teorie, nic takového dneska v podstatě v praxi v praxi není. Hele, a když se teda jako zaměříme na Českou republiku, no. nepřijde ti, že to trochu přeceňujeme? Protože já jsem si pak někde vyhledal v rámci přípravy na ten rozhovor, protože jsem tak nějak tušil, že se o no té elektromobilitě <laughs> budeme bavit. Uh, tady jezdí asi 8,5 tisíce automobilů, co je na elektro versus nějakých, já nevím, 6 milionů Aha. vozidel, nebo kolik tady je. Hele, neřešíme to až moc. Já bych všem doporučil, vznikla teď moc hezká taková studie nebo práce na ČVUT, jmenuje se to, kam kráčíš elektromobilito. Opravdu, mm -hmm. všem bych přál si ji přečíst. Můžeme to, můžem to najít rovnou? No, no, no. A uh, tam jsou moc hezky zpracované právě takové věci, které uh, ne, že Ale pro mě, já to nechci spochybňovat, no, mně to nepřijde jako, že to možná moc řešíme, ne? To je ono. Uh, v, vůbec toho pana tyhle ty dva si klidně pozvěte, myslím si, že byste se dostali, že byste dostali určitě jako sofistikovanější, mm -hmm. sofistikovanější informace mm -hmm. než ode mě. Jaká je to strojní? Jo, A, tak, a jde, o to, že uh, my jsme se bavili, promiň o čem. Že mi to přijde, že to jako až moc řešíme. Všude vidím, všu, šude vidím no, no, jenom no. nějaký pitomý články, který to pořád jenom řeší uh, konstatě, pokud by někdo... Ale vlastně tolik aut zase tady tolik jako nejezdí. O, o to nejde, ale pokud by někdo, a to myslím, že říkají i tady kluci v té studii, pokud by někdo efektivně řešil snížení CO2, tak se stačí podívat na stáří vozového parku. Mm -hmm. U nás v České republice je stáří vozového parku 15 let v průměru. To znamená, že tady jezdí auta, co jsou starý vraždy a prdí do vzduchu neskutečný hnusy. A mnohem efektivnější, než jako přezbrojovat na elektromobilitu by bylo dát Možnost lidem aby tu starou plečku, která má emisní normu Euro 1 nebo možná Euro 2, aby to vyměnili za moderní motor Euro 6, který má dramaticky nižší produkci těch CO2. A potom, když si to postavíš, tak jako ty, ty, ty najednou jsi schopen velmi efektivně těma moderníma motorama, který už dneska jsou, opravdu snížit ty emise CO2 jenom tím, že snížíš stáří toho vozového parku. Bohužel hmm. to, co se stává dneska, tak je to, že my si budujeme příkop a opravdu odřezáváme jednu velkou sociální skupinu od, od toho vůbec, aby vlastnili automobil. Hmm. Jo, dneska, dneska nejlevnější elektromobil je dáči je Spring, která stojí 500 tisíc korun. Upřímně, hmm. kdyby v ní byl motor 1,1 a byl by to běžný auták, tak to auto vůči své kvalitě bude stát 190 000 korun. Hmm. Nebude stát 500, bude stát 190. Hmm. A nejlevnější, jako jako no, ale bavíme se o novém vozidle. O, o novém autě mm -hmm. určitě. A, a uh, teď si věm, že tady se furt bavíme a youtuberi testují auta elektrický, ale každý to auto stojí milion. Jako chce se ti dávat milion za auto elektrický? Uh, za prvý si myslím, že dneska lidi mají úplně jiný starosti. Mm. Uh, a nejvíc aut v této České republice se prodává v segmentu malý vozy. A pokud se podíváš na rozpad ceny a odsekneme od toho firemní flíty, tak jako lidi si dneska kupují auto, který stojí prostě 140, 250, 300 tisíc korun. Ty normální lidi, kteří tady žijou všude kolem nás a i tak jsou to pro ně velký prachy. A co my těmhle lidem jako dáme za alternativu? Mým řeknem, ty, ty, už, ty už, Petře nebudeš jako nikdy jezdit autem. No tak co ty lidi udělají? Řeknou, ty tady mám, já tady mám já tady mám toho starého Forda Fokuse z roku 2005, mám ho, necháme si ještě pět let. Jo, takže my vlastně. A, a to je vidět už teď bylo vidět ještě před ukrajinskou krizí, jakým extrémním, v jakých číslech narostly prodeje bazarových aut, ale úplně jako, jako šíleně, protože ty lidi nechtějí ty elektrické auta, noví nejsou, nebyly z různých důvodů a ty, ty, ty vojetiny strašně vylezly. A ale to, já, a já no. tady budu trochu kontrovat, protože já jsem teďka taky řešil nákup druhého vozidla, ale a oni a... oni prostě nejsou. Nový auta. No. Nejsou. No. Nejsou. Já, jsem, já jsem jako já byl ochotný koupit vojetinu, nebo byl jsem ochotný koupit něco nového, nebo nějaký referenční vozidlo. Oni prostě nejsou. Nejsou. No. A jako, dů... že se, jako, že se nedivím těm lidem, že si říká, tak když tady máme něco staršího, tak, tak si to, si, to tak si to necháme. To není jako... jako... Ale my, my, my... Tady nebyla nabídka prostě. Ale to tak je, že vlastně, a zase vrátíme se ještě před tu Ukrajinu, i před ní hrozilo to, že ty lidi si nebudou držet auto 3-5 let, ale prostě nechají si ho 8, 10. Mm. Jako proč, by, proč by to měnili za něco, za něco jiného. A je, proměn, že pro mě, že do toho skáču, což je mimochodem jeden z, ten, z, z těch argumentů, ty takový elektro, ne, jak to říct, jako komunity, sekty, já nevím, taký skupiny těch lidí, kteří jsou takový ty extrémní fanoušci, že vlastně ty si to auto koupíš a pak už ho máš třeba 15 let. Jako, to elektrický. No no to nemáš. No, to, to já neříká, no, já, já jo, jako nevím, jo. já s tím zkušenost nemám dlouhodobou, ale jenom, se... že to je ten argument, že vlastně ty si to koupíš to, a oni ti jako vždycky říkají, no ale to není auto, že ho vymění za pět let jako vždycky. Hele, to, ale, to, je, to, je, to, je, to je. Ještě, ještě, ještě starý, že do toho blbě by skáču, co je teda cílem této studie, když už ji tady máme, hodí, uh, asi hodíme někam odkaz. Ne, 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 cílem té studie ne, je, ne, no, co o čem je, povídal, je diskuze o elektromobilitě a že to není tak, jak ti ekologové říkají a je to tam vysvětlené poměrně. Jako dobře, fakticky, na zají, jako na logických argumentech, na číslech e, a na tom, že pojďme oprostit tu elektromobilitu od té politiky, která se jako jednoduše vpíchne pod... Mm -hmm. jako, jo, rozumíš, jako někdo ti píchne drogu té e, ekologie do, a ty myslíš úplně jinak najednou. Tak jako pojďme vystřízlivět teďkom všichni jako už vystřízlí, už se to stává. A, a tady je spousta argumentů, který říkají, proč máme z toho vystřízlivět. Takže určitě si myslím, že není určitě konec spalovacích motorů, budou tady syntetický paliva, budou, třeba přijdou i další alternativy, ale jako vsadit všechno na něco, co má v sobě baterky, jako je podle mě jako hovadina. Mě, mě jako v podstatě překvapila ta okamžitá reakce na tu váku v Ukrajině, Protože snad druhý den nebo dva jo. dny potom, co to začalo, tak najednou nějaká zpráva v médiích. Ale ono už to bublalo. Německo jakoby. už poslalo zprávu do EU, že že tady jako určitě se ne, nepřestanou prodávat benzínové auta v roce 35, tak jak to bylo naplánované. Určitě ne. A teď byla snad zpráva proběhla, že budou pravděpodobně spouštět znovu jaderné elektrárny. Který údajně mm -hmm. měli být vyřazený už jako v životě se na to člověk a nemoch ani podívat pomalu. Teď, teď, se, teď se poslali ja, do Dukovan, že se česká vláda, že se snad bylo dostavovat. Ale, ale mě, co mě na tom jako nejvíc ráží, a vlastně já předtím, než jsme začali, nebo když jsme na měli natáčet ty já nevím, dva týdny zpátky, než to vlastně celý vzniklo, tak já jsem si proušil nějaký videa, prostě hledal jsem si, pouštěl jsem si nějaký diskuze z obou stran, protože jsem prostě chtěl já, mít nějakou trošku jako racionální to. A pouštěl jsem si, nebo snažil jsem se najít víc informací o tom Green Dealu, který Evropská unie si schválila. A vlastně těch informací ani tolik nebyly, ty videa byly spíš takový jako propagandický. přesně, jako normální vymejvání mozku, jo. No, to, to, no. to bylo jediné, co jsem našel. Jako. A tak jsem si to jako stejně, pustil jsem si to, OK. Mně se taky líbí, když je to všechno čistý a tak dál, to je jako jasný. Uh, ale spíš, mě, co mě zarazilo, je v jaký míře, byl ten odklon od té reality. Jo, že prostě všichni viděli jenom tu jednu cestu a vlastně jako popírali, že existuje něco, co tady jako 100 let má nějakou historii, Stopad. ale čert vem historii, ale prostě co jako víme, že jako funguje, je to dneska úplně na jiný úrovni, než říkáš, já nevím, deset let zpátky, ale najednou se to všechno na sílu musí překonvertovat do něčeho jiného. A ten odkon od té reality. Mě vlastně jenom fascinovalo to, jak, jak moc se na to tlačí, a, a spíš jako z jakého důvodu to tak je. No tak. A ten dneska už asi možná trošku někdo tuší, proč to tak je. No hlavně uh, te, myslím si, že je, je to hrozný, ale spousta lidí se teď vrátila zpátky do reality toho světa. Jo? Hm. Já vím, že to je hrozný, jo? že je, to, to udělala válka. Teď neříkám, že to je dobře. V chrání Bůh vůbec ne, ale najednou ty lidi jako přestali být. Uh, vesnu nějakého ideálního světa a, a, přestali zachraňovat planetu přes emise CO2, ale jako pojďme, myslím, že budeme vůbec rádi zachraňovat planetu ze své podstaty teď. podle jo? mě teď to řekl jako dobře, protože Je. teď, jako když nad tím přemýšlím, tak jako člověk, když nemusí řešit ten strach o ten život nebo o svý příbuzný nebo o nějaký jiný lidi někde tam na kousek, tak vlastně řeší píčoviny. Jo, a vymýšlí si utopický scénáře. No, mo mohla ta válka začít za deset let a Ukrajinci mohli mít elektrické tanky. Jo. Já vím, je to hrozný, jo, ale jo, ale, uh, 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 teď by si řekli, tak budeme, až to nabijeme, kluci, jo, budeme střílet, nevím. Ne, jak, a... Já se přiznám, já jsem si fakt jako videa z uh, Jako, obou... Pro, Já vím, že to je hrozný. Všem se omlouvám, nechci to jako z z znevažovat, ale, ale jako ta absurdita některých těch ideí, těch těch lidí v tom evropském bruselském skleníku, hmm. si myslím, že je, by, byla opravdu jako mimo mísu a Bylo to tak, protože my jsme s bráchou, já nevím, myslím, že jsme ten článek posílali asi před rokem, a to bylo že jak reakce ředitele Bavoráku na to, že bude nějaký ten Green Deal a že prostě nikdy neskončí s těma bav, spalovacíma motorama, nebo okolo toho roku 2030, nebo kdy to má být, 25, to 35, s tím, že tady prostě existuje obrov, prostě obrovská já nevím, komunita nebo prostě klientská báze lidí, který ty motory takhle nechce a že oni prostě dokud oni budou, prostě, že budou poslouchat toho klienta, co on jako chce a potom budou vyrábět. Jo to, to, to je určitě, ale je, ale, ale, ale... ale ono, to ve, ono to v těch automobilkách v poslední době bylo vo odvaze, jo? aby si jako řekli hmm. v tom managementu, že to je blbost, protože tam normálně bylo politické zadání, a kdo jako nesplňoval zelenou politiku, tak byl nepřítel. Tady tady pozor na tom Deutsche Umwelthilf, tam jsou odpírači, popírači. Jako tam je slovník, který používala jako komunistická literatura, že Jo, oni ty lidi hmm. rovnou hodí do, nějakýho, do nějaký škatulky. Víš, co mě spíš překvapilo? Zase, mínus 14 dní zpátky, minus před Ukrajinou. Hmm. Tak já jsem byl teď na několika rozhovorech vlastně... Uh, a bavili jsme se samozřejmě o těch elektroautech a já jsem najednou zjistil, že mám takovou jako fakt blbou nálepku toho, že bojuju proti těm elektrickým autům a že jako pojďme se na to dívat rozumně, bla, bla, bla. – Já myslím, že to vzniklo tím, jak jsme se tady ožrali. – to, Ano, to je, to je možná pravda. Ale víš čeho, jsem? já jsem kluk, který zažil komunismus, jo. Ajo. Já jsem zažil to chrastění těma jadernýma zbraněma. A jedna strana říkala a bude válka, a druhá. Já jsem chodil do školy, kde jsme jako děti běhali. Najednou zazněla Siréna, běželi jsme do protiatomovýho krytu. Jo, Měli jsme branou výchovu a nasazovali jsme si plynové masky. Ještě na GIMPlu jsme běželi do protiatomového krytu a furt nám vykládali, že nás ze západ zlikviduje jadernýma zbraněma. Takže jakoby to, co se teď děje, tak ta moje generace jako to nemá poprvé. My už jsme to zažili tady tyhle ty věci hmm. i ty. Med... možná jako ta mediální odezva je jako jiná. Ale co chci říct, tak já vlastně za posledních čověče 30 let od té revoluce, nebo jak už to máme daleko, už to je dlouho, viď, mm. to já jsem se nebál nikdy říct, co jsem jako si myslel. A teď čověče najednou, jsem chodil na ty rozho rozhovory a říkal jsem, já tady teď zase, zase řeknu něco proti těm elektromobilům. Teď jako všichni, že teď budu ten odpírač, viď, a, a, popírám to oteplování té planety, vlastně jsem tady ten, který v nás chce všechny zahubit, že tady všichni zhyneme, zvedne se ta planeta těch oceánů. A teď vidíš, jak ty firmy všechny byly úplně zblblí, jak musí dělat tu zelenou politiku a nevím co a nevím jak. A teď já mám ten projekt toho fotra na tripu, který je úplně někde bokem a tam jsou samozřejmě sponzoři a jsou tam firmy. A já jsem se jeden večer přistihl, že jsem takhle seděl a říkal jsem si, ty vole, tak já tam něco zase řeknu. Fakt, co si myslím. A taky se mi klidně může stát, že třeba některá z těch firm kolem mě mi řekne, Pepo, promiň, ale jako ty bojíš brojíš proti tomu oteplování, ty jsi jako antizelený, ty jsi ten odpíráč a my tady máme jako ve firmních těch papírech napsáno, že, že jako ne, jako to už je pravda, planeta se otepluje, my musíme všichni jezdit elektromobila, má to, co říkáš, promiň, takže ne. A teď já jsem najednou zjistil, že jsem v té stejné pozici, najednou jako za toho komunismu, kdy se člověk jako rozmýšlí... Samocenzura. Sa, taková samocenzura. Jo, protože najednou je tady nějaký většinový názor, který tady do prdele byl a byl tady před těma třema týdnama. A, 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 byl velmi silný a vůbec se o tom nepochybovalo, jestli mi rozumíte. Moře mm. se zvedne o tolik a o tolik. My víme hovno, okolik, jaký bude počasí příští týden, ale víme, že v roce 2100 se zvedne moře o tolik. Jo? Tak já jsem úplně v údivu, jak vlastně, když to srovnám s covidem, kolik bylo teorií na covid, jak je dobrý mm. nebo špatnej. špatný. Kolik tady jeden doktor říkal tohle a tohle, ale na tomhle se všichni jako fatálně shodneme. Nevím. Jo? Opravdu jeden večer jsem takhle seděl a a není to o tom, že bych se bál ty věci říct někde. Jo, já je budu říkat pořád, nebo říkal jsem je, ale jenom, že ti to v té hlavě napadne. Já jsem to psal někdy někam na Instagram, že vlastně čeho jsem si všiml za ty poslední dva roky, bylo to, že spousta lidí je radši s davem, než aby řekla něco, co možná trošku vybočuje, nebo co si ve skutečnosti myslí. A já jsem si teďko, jak jsme se připravoval, tak jsem si poslech dva rozhovory v podcastu Joe Rogana. On tam měl za sebou dva vědce, jako, který se zabývají jako ekologií nebo a tak. A jeden vlastně říkal, že to není úplně tak, jak si jako ten, ten mas, ta masa jako myslí, a, teď tam popisoval, ukaz, mluvil víceméně jako fakt jako studie, tahle ta studie, tohle, tahle tohle, tahle ta nebyla dobře zpracovaná, protože tady nějaký prostě um, del, jak se to jmenuje, tak prostě si tam jako vytahávají specifické věci Přesně a tak. prostě nedává to vůbec smysl. A hned za ním byl druhá epizoda s člověkem, který byl ne, někde na nějaký univerzitě v Texasu nebo někde vyučoval o klimatu, a ten zase ti říkal ty protiargumenty. A teď vlastně si říkáš, že ty, tyhle dva tyhle chlapi jsou v podstatě, jako, já nevím, píšou o tom studie, vyučují o tom na univerzitách, každý na nějaký jiný, každý na to má úplně jiný, odlišný názor. A, a teď si říkáš, ty vole, jak se v tom máš jako zorientovat. Jo? A to je v poslední době mi přijde úplně ve všem. Jo, přesně. Jo, a, to je, hmm. a to je fakt jako. A, ale to nejhorší na tom je, že vlastně najednou těch, kterých je víc v uvozovkách, těch, těch, 51%, Najednou říká, OK, tak to, co říkáme my, to, co my si myslíme, tak to je ta jediná pravda a teď ty druhý musí být cenzurovaný. Nebo tak to minimálně poslední dva roky bylo. Jo? Hmm. A, a, teď, a, když se nebudou cenzurovat, tak to bude špatný a teď proti něm budeme brojit a oni se pak budou samocenzurovat a, a, vlastně ta jediná naše pravda bude ta, která bude ve výsledku. Jo? A mně to přijde jako hrozně hloupý, protože ty si říkal přesně jako a, najednou tě všichni vnímají jako někoho, kdo je strašně pro elektro, proti elektromobilům. Dneska si přijel tím hybridem, že on? Ne, v ne, já znovu, já znám jejich kvality, znám jejich mínusy, ale nedělejme z toho povinnost. Jo? nedělejme z toho povinnou výuku ruštiny, kterou já jsem zažil na základní škole. jo, a, ty jsi zmiňoval to Norsko. Jak to tady je v Norsku? Protože ta je země, kde na jihu je nějak a na severu úplně jinak. Na severu je to jinak. Hele, tam, tam, První věc, kterou, když, to si málo kdo uvědomuje, jo. Ty, když tady jedeš a máš elektromobil, tak dos, musíš, aby zvoživil ty nabíječky, mít takzvané čipy. To jsou čipy elektrárenských společností, má ty voživíš tu nabíječku. Mm. Takže na préčkovou nabíječku musíš mít préčko, na Čezáckou Čes, na, na EON musel mít EON a máš s těma firmama podepsané smlouvy, za kolik, za kolik si bereš kilowatu. Mm. Mm. A řekněme, že ta kilovata není až tak drahá. Teď je to samozřejmě jinde, ale řekněme, že to nebylo tak hrozný. No jo, ale i do zahraničí. Tam ti žádný čip Péčka nebo Čezu nebo Eonu platit nebude. Ty musíš být na takzvané mezinárodní kartě, takový nabíjecí, kterou ti dá většinou ta automobilka, která si řeší ten platební systém těch uh, nabíjecích stanic. To neřeší Evropská mm -hmm. unie. Ty prostě ta automobilka se podepíše dohodu s těma elektrárenskými společnostmi a udělá si sama nějaký jednotný platební systém. Takže já jsem teď vyrazil do světa s kartou Mercedes. Mm -hmm. Která mi ano, oživí spoustu jakoby, nabíječek, ale pozor, to není za 5 korun kilowata. Jo, to tak vůbec není. V Norsku pozor, v Norsku jsem nabíjel třeba za 3 kačky kilowatu, tam je ta elektřina levná, hmm. ale taky jsme s touhle kartou nabíjeli za 30 korun kW. A to seš potom úplně v predeli s ekologií nebo s ekonomikou toho provozu. A teď hmm. ještě největší sranda je, že když máš tu kartu mezi a to je jedno, jestli je to mer nechci brojit proti Mercedesu, vůbec ne. jo? Máš Mercedes nebo cokoliv BMW, nějakou kartu mezinárodní a přijedeš k té stejné nabíječce v České republice, od který máš ten čip Česu, který ti dá tu kilovatu za 6 hodin, ale s tou kartou ji máš za 15. Jestli mi rozumíš. Hmm. Jo, takže tam najednou se dostáváš i na efektivitu nebo na ekonomiku vůbec provozu toho elektrického auta, který samozřejmě teďkom s nárůstem cen energií, jako se dostane úplně do nesmyslu. A myslím si, že pořád bude levnější tankovat do budoucna benzín za 40 korun, než pomalu jezdit elektromobilem. Bojím se toho, že to tak bude. A to je za tebe ten největší mínus těch elektromobilů? Takhle. Ne hele, když jedeš k benzínové pumpě, tak když teď pojedeme a pojedeme po celé republice, tak benzín bude stát kolik? 40, to 40, 40, někde 38, někde 36, tak když někde za 36 řekneš, ty vole, to je super, a někde stojí 42, řekneš, ty vole, to by bych rozbil držku, ty hajzle, ty na tom vyděláš. Ale ta kilovata, ty vole, ta osciluje ve stovkách procent. To není, že je to 36 a 42. To je, že to je za 6 a nebo za 35. Hmm. Jo, nebo za za 28. Teď to je přece šílený tady tohleto, jo a, a ne, nevím, jak, jak, teda, nevím, jestli se zaznamenali, že se zastavili větrníky, čistá energie, že nějaký hekři 6000 elektrických větrných elektráren. Co neviděl? Vy, co, vy jste to nečetli? Ne, ne, ne. Se zastavilo, prostě se netočili, no jasně. no jasně, napiš 5800 5800 větrníků v Německu zastaveno, normálně no, hekr, útok. No ono ještě, jak jsi zmiňoval vlastně to Norsko, že tam je to vlastně ekologický, protože nějaký těch téměř 100% energie vyráběno z elektřiny nebo větrníků, já nevím, možná, že do toho není započtený to, jak Norsko těží ropu a prodává to a financuje to z toho, že prodává ostatním zemím svou ropu. Že? No to, taky, jo, mně to tak přijde, jako kdybys přišel do bytu k někomu a on by řekl: my tady, víš, my tady máme všude uklizeno, tady jako je všechno sterilní uh, a, a, hlavně bojujeme za světový mír. A ty řekneš, a co máte tady za těma dveře, dveřma? Tam je trošku bordela, vyrábíme tam rakety krátkého doletu. Jo? Zase hroz, hrozný příměr, ale jak jinak máš to Norsko pojmenovat? Jo? my máme 100% elektromobilitu ale těžíme tu, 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 tu ropu ale ne, my jsme a jinak nevnice... pozor ale podám... kilovata v norsku stojí korunu 70 nebo uh -huh. korunu 90 Všechno tam svítí. V Norsku se prostě i prázdný dům je osvícený, jak, ván, na, jak na Vánoce. A teď Norům zdražili elektřinu asi na 2,80 nebo na 3,20 a stát jim kompenzuje všem do jednoho rozdíl té ceny mezi korunou 90 a 3,20 nebo 2,80. Podí, podívejte se na naše. To už je jak, jak inception. Dej to v češtině, to bylo jo, větrné elektrárny v Německu zastaveny když tam dáš, tak si větrné... myslím, elektrárny, když to bylo čevečet, to a to já nečtu žádný dezinformační weby, prosím tě. – Nebylo to na Sputniku. – ne ne, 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 to bylo, to bylo, ne, to bylo, ne, to bylo normálně na ten seznamu. – Ten už je Ne. No právě proto, že no, no, najít, jako... ten už můžu najít. – Ne, určitě, to není možný. – Tak, tak uh, hacker, napiš tam uh, větrné elektrární německo hacker. Ne... Kluci, tak já si odběhnu teď. Vy, vy, to najdete, to, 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 tam musí být. Vy <laughs> <být, laughs> to střihnete, ne? Potom. Jo, jasně. Já, takže, jo. To mě neřík, to jste museli zaznamenat. Jo. Pěti, jo. Není 000... schopen na dálku ovládat a zpravovat. Tři dny. Fakt, jo? Tři, je, tři, tis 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 jo. turbín, už to vidíme. Jak pět ty Jo. No víš, jako, Uh, co by museli udělat, aby hekli tu, tu, uhelnou elektrárnu, aby tam zastavili ten, ten rozumíš, ten nakladač <laughs> toho uhlí, že by tam museli přijít. Tak by to šlo heknout, podle mě, jo. Ale... Hele jo, ještě jsme se tady neodpálili, takže ne navazujeme zpátky. Hmm. Vítej zpět, věřím, že jsi našel cestu z Ano, našel, našel, jsem, cestu. Naštěstí, naštěstí nikdo neheknul váš záchod. To normálně, normálně splachoval a dali se odevřít dveře. Ne, ten suchý záchod prostě nejde, to nejde, to nejde. Ale je pravda, že jakou, jako, z jakou, z jakou v podstatě, na to člověk kouká ve zprávách, jo, ale s jakou lehkostí teďko nějaký hackři tam hekli banky v Rusku a a naopak jako, jak řekli nějaký něco v Ukrajině a takový si říkal, ty vole, jako, víš co, jako teď jsem se někde čet, a jestli to nebyla nějaká fake news zase, ale že snad nějak, nějak nějakou síť čerpacích stanic v Rusku a psali tam jako sláva Ukrajině nebo něco takového. To byly nabíječky na elektromobily, prosím tě. tě. No, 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 no. A ne, nebylo, tam, nebylo tam, myslím, že tam bylo napsáno Putin chujlo, že to je, je no. ukrajinský Putin je ču. No, chujno. to říkají Ukrajinci furt. <laughs> jo, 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 jo. Tak to je hustý. no. Ale, že to jako vlastně... Ale zase je hezký, že se zaměřili na ty elektromobilisty. <laughs> jo, když už, <laughs> když, už, se o tom tady bavíme, no, tak, je to hrozný. Jak to někdo ptal, užitečný idioti nebo něco no. My jsme na tebe tady teďka vymysleli takovou jako hrozně zákařnou otázkou no. a to bylo, jaký to, jaký to elektrické auto se ti teda vlastně líbí. Uh, jak, jako který elektrický auto hmm. se mi líbí, který hmm. si myslím, že je dobrý? Nebo, nebo my jsme, tak, my jsme chtěli, jakoby pak otázek, nebo směrem otázek, třeba investiční vozidla, které třeba dávají teďka smysl, nebo ne jako konkrétní, ale jako parametry. Ale pak nás napadlo, že bychom vlastně mohli se tě zeptat i na to elektro. to se s vůbec nějaký. No ne, líbí? protože my jsme, promiň, my jsme se vlastně bavili o tom Norsku a já vím, že jsi někdy říkal, že. Vlastně je nějaký rozdíl mezi tím norským dole no, tam, a nahoře. Kde... A nahoře a protože nahoře je. jsou ty jako extrémní klimatické podmínky. Jo. No víš, co tam dělají norové finové a švédi, když jedou nakupovat? Nechají to zaplíne. No, přijedou nechají nastartovaný auto a jdou 20 minut nakupovat a pak se vrátí k nastartovanému autu, protože by mě byla zima. Jo? Hmm. Takže. A... A to jsou elektroauta? – Ne, ne, to jsou normální. To jsou normální benzínový na <laughs> to, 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 to se vypne, ne? To elektroauto? nebo já nevím, jak to funguje. Tak tam elektrický tež... může topit z baterky, a jo. Ale uh, za mě. Já jsem si teď vyzkoušel plugin uh, v rámci toho velkého auta, v rámci toho Mercedesu, a musím říct, že mě to moc překvapilo. Opravdu, když si vezme, že to auto má 330 koní, že jsme jeli přetížený, že hrotovaný pneumatiky, extrémní podmínky sníh ale let na silnici, tak když jakoby dobře nabíjíš, ale je podmínka, že dobře nabíjíš, že se tomu jako věnuješ, že zastavíš a přes noc nabíjíš, mm -hmm. tak my jsme přijeli a měli jsme spotřebu 7,9 litru nafty. Mm -hmm. To mi přijde na velký SUV, takovýhle zátěži, to je jako moc hezký. A zároveň ten plugin splní tu ten fakt, že takhle velký auto, takhle velká kráva prostě nemá emise mrak, mrak, mrak a spotřebu 13, hmm. ale dostaneš se prostě na spotřebu, která je poměrně dobrá. Takže já jsem vůči pluginům měl takovej jakoby odtažitej uh, přístup, protože řada z nich je opravdu dělaná jenom proto, aby splnili nějaký evropský tabulky, ten dojezd není jako u toho Mercedesu 90 nebo v Extrému 70, ale je to opravdu 30-40 kilometrů a to je maličko. Hmm. Ale tohle, tohle se mi moc líbilo. A i přesto, že jsme tam nabíjeli za nesmysl, tak člověk dojede a řekne si, ano, pokud je cílem snižovat ty emise, pokud je cílem jakoby se chovat ekologicky, mít velký auto, který jezdí za dobrou spotřebu, tak fajn. Čistý elektromobily, já se bojím jedné věci u elektromobilů. Tady není... Uh, Teď vyšel nedávno, měsíc zpátky, TIF report, to znamená jakoby statistika spolehlivosti aut na německém trhu. A Tesla Model S si tam vydobila čestné 128. místo, protože asi 12 nebo 13 z nich není schopno projít po dvou nebo třech letech technickou kontrolou. Je tam nějaká chyba. A ta chyba není v baterkách nebo v elektropohonu. Jsou to prostě ty dílenské nějaké věci na tom autě. To bude hrozně nasraný, můžeme to najít? No no, to, hele, problém těch elektrických aut je ten, že za tím ty TIF report 2020 no TUV report TUV report, promiň, 2022 to bude, si myslím 2020, odklikni to. 22 ještě není dokončený, ne? Tak tady dej, autoforum. No to bude ono, možná to bylo... A pojďme dolů, ono těch tabulek je několik, jo? to bychom teď tady chvilku lovili. No, a oni hodně věcí. Elektrický auta, čtyř- a pětiletý auta, tak pojďme nahoru, protože Tesla spadla do té kategorie dvou- a tříletých aut. Tady pojďme, tady. Jo. Tady pod tím je tabulka, jo? Zkusí rozkliknout tady. Oni... ne, ne, oni dali asi někam jinam čověče, tak uh, pojďme ještě ne, to jsme čtyři- a pětiletí auta, tady tohleto. No, prostě, když to tam dáme, tak někde tu tabulku určitě najdete. Hmm, hmm. U všech těch elektrických aut, my tady s benzínovými a naftovými automami máme nějakou historickou zkušenost. Prostě, že nějak fungují, že ty díly tam nějak drží, že. Ale u těch elektrických, jako těch aut, který by měly více jak 8-10 let stáří, tak upřímně moc není. Jo? A tam si myslím, že se to láme potom kvalita těch aut. Jo? Že ono je hezký udělat auto a říct, zrychluje z nuly na 100, za tři vteřiny, kupte si ho. No a otázka je, co to auto bude dělat za tři roky, za čtyři roky, za pět let, jaký bude mít člověk náklady na servis, jestli to prostě nebude hořet kvalitou zpracování. Hmm. Tam, tam se určuje. To je to stejné jako kdyby ti někdo uh, řekl, že ti prodá nějaký hezký dům a on byl hezký na papíře a potom ta realita bys to poznal hned, že ti začnou odpadávat dlaždičky. Toho já se u těch elektromobilů bojím. Ne, tak jako tohle to třeba já zrovna jako chápu, protože ty auta, prostě třeba zrovna ta Tesla, tak to ne, jako dobře, není to úplně nová společnost, ale je to relativně nová firma, nemá úplně zajetý procesy výrobní, tak jako nevím, BMW, který, nebo jiný německé značky, který to mají prostě zavedený už ani desítky let. a, a prostě ty auta, jako když si sedneš do Mercedesu nebo do barváku jako tak prostě to je. Jako lidi, hodně lidí, podle mě, kteří tyhle auta mají, tak očekávají nějakou kvalitu toho výstupu. Protože když si sedneš do vnitřního bavoráku, tak si přijdeš, že seš jak prostě ve zlatý kleci. Jo. Prostě to je tak hmm. perfektně udělaný. A, a, nevím, já s tím nemám jedinou špatnou zkušenost. A vlastně konec konců to poslední auto, co jsme kupovali loni v létě, největšího bavoráka, tak to je, to je taky mild hybrid. Jo. A já jsem s tím jako extrémně spokojený. 9 litrů spotřeba, to je ten elektromotor na ten odpich úplně super. Jo. Hele, jako fakt... A teď jako neumím to porovnat s tím, neseděl jsem teď v poslední době v nějaký uh, uh, nový Tesla. No. Nevím, jak to teď je, ale... Hele, tam, tam ještě další věc je ta, že všechny ty elektrické automobilky, které teď jsou, a byl to trend, tak, tak všechny píšou. A my budeme dělat za chvilku auto, který bude mít takový parametry, ujede 10 tisíc kilometrů na jedno nabítí bude vypadat jak létající talíř. <laughs> tady máme rezervační formulář. Dejte nám tisíc dolarů a máte rezervaci. Yeah. A prostě najde se 10 tisíc pitomců, kteří to udělají. Jo? Podívejme, podívejme se na tu slavnou uh, maskovou uh, na to SUV, na ten Cybertruck. Upřímně se snad nikdy nebude vyrábět. Jo? Já jsem to tady říkal, asi dva roky zpátky. No, no. Kamádovo, táta si to, to objednál za těch tisíc dolarů. Ano, říkám, ano. V životě nevyrobí to oni jako na vytáhli no, ne, to mě, teďka mě, někomu ukazovali mě, to, mě, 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 to, prosím tě připomíná, já jsem to teď taky někde říkal, mě to připomíná ruskou ladu. Jo. Já jsem vždycky, já jsem jezdil do Ruska poměrně často na autosalony, protože mě to zajímalo, ty ruský auta, navíc Rusko bylo jeden z mála trhů, kde se objevovaly čínský auto poměrně pravidelně. A já vždycky, když jsem šel na ten stánek té lady, tak tam stála lada. A jsem říkal, ale to je lada. A teď tam, tam stál, říkal, a je to naša nová mašina. I my tu mašinu budeme vypuskat v 20 tisíc, nevím, tom gadu. Za tři gada to, bude normálno europejsko standardná mašina s kvalitětným dvigatelom. Asi takhle nějak tam mluvili. Já umím rusky, samozřejmě, jsem se učil na škole. Takže když se tam koukal a oni ti řekli, tohle budeme vyrábět, to bude superkára, takhle bude lada vypadat. Kulový, nikdy to nevyráběli. Jo? A mám pocit, že řada těch automobilek, těch elektrických, něco vy, v, v, plácne. A to auto já jsem nikdy neviděl. Kdybych, já jsem byl několikrát v Číně na autosalonu. Ty auta, co jsem tam viděl, třeba od automobilky NIO nebo i další, za dva roky zahltíme trh kulový, do dneška jsem ty auta neviděl. Jo? Hmm. Takže oni se chovají jak výrobci počítačových programů, víš, jak to myslím, jo? a řeknou, my teďkom nevím, a potom zjistí, že to není tak jednoduchý, že to budou muset programovat ještě o dva roky díl. To, to, to je děsivý na těch autech, jo? Že, že je to opravdu chiméra a sny a, a najednou se zjistí, že to auto je pořád prostě kus kovařiny, kus nějakého poctivého řemesla, a jediný, co my na tom autě měníme, je ta baterka, ten elektromotor a ten software. Jinak to musí mít kola, brzdit, svítit, blikat, stírat, zatáčet, topit, stahovat, okýnka a to ty automobilky standardní velmi dobře umí. Dělají to více jak 120 let některý. Takže já, kdybych si jednou kupoval elektromobil, tak si radši koupím elektromobil od standardní renomované značky, jako je Porsche, Audi, Volkswagen, protože vždycky ten elektromobil bude lepší, než ty rychlo kvašky, který to tady dělají. Je to dva roky zpátky, nebo rok, co BMW řeklo, že Tesla pro ně není prémiová značka. Hmm. Jako první pravdivá reakce konkurence vůči Tesla značka. Je to prostě kráp. Jo. Máme výborný klip. Já mimochodem... Já už ten titulek vidím já jo, jo, jo. Ja, Mimochodem jo. minule po tom tvým podcastu, jak jsme se tady trochu picli tím, tím růmem, tak to byl poprvé, co jsme měli, že někdo udělal... Klip, jako, já jsem ho viděl. Proti video. Víš, že jako ano, si jo, jeli, rozebral jeli. to, co jsi tady říkal. A to bylo někdo z té Tesly. A to je demokracie, to je v pořádku. Mně se to líbí. Tak já myslím, že teď to možná ale Hele, Pepo, ty jsi tam narazil v průběhu toho svého monologu na takovou zajímavou věc a to no. bylo koncepty vozidel. No. Proč vlastně nikdy nevzniknou ty kon... Nebo tak, mnohdy vědou koncepty vozidel, jsou strašně krásný, mě se to líbí, jak to má velký kola, bla, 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 jaký to má design. Proč ta, proč ta auto, který pak začnou sériově vyrábět, je taková jakoby polomršina toho, jak to vypadalo původně? Protože narazíš na technologii výroby. Jo? Ty, ty, za prvý, ty studie designérský, které automobilky dělají, tak je to za prvý. testování třeba uh, stylu designu, který chtějí v budoucnu používat. To znamená, hmm. mají na to nějaké reakce. Těm lidem se to líbí. Hmm. Uh, jak v interiéru, tak v exteriéru. A potom samozřejmě, když zjistí, že to je jako hezký, tak se snaží ty tvary jako dostat do té výroby. Jenomže to už není, jako že tam někdo vybrousí jeden kus někde ve studiu. Tam jsou ty kopita, tam jsou ty lisy, tam jsou ty plechy, tam musí přijít technolog výroby a ten řekne tomu designérovi, ty vole, ty jsi to, jak jsi to tady namaloval, co se posral, tohle nikdo nevyrobí. Jo? Ale narážíme na úplně běžný jakoby problémy v té výrobě. To znamená, tam potom dochází ke, ke kompromisům. A tam potom hrozně moc záleží na tom designérovi, jak umí komunikovat 抽。 s tou výrobou. Jo. Třeba jeden z nejgeniálnějších podle mě byl Josef Kabaň ve Škodovce, který uměl to auto namalovat tak, že už dopředu přemýšlel nad tím, že to auto není jenom o tom, že on ho namaluje, ale že tam někde zatím je i ta fyzická výroba faktická a potom, i když narazil na nějaký problémy ve výrobě toho auta, tak byl schopen komunikovat jakoby s tou výrobní sférou tak, že prostě udělali nový kopyto, udělali ten ten výlisek toho plastu, tak jak on si představoval. To si myslím, že je hodně důležitý na těch automobilkách. Tady ne, ne, není tenhle ten pán náhodou, ten, co teď kreslí ty nový bavoráky? No, on kreslil Bavoráky, potom Rollsy a teď skončil u Volkswagenu. Aha, no, se vrátil, no, no, někam. No, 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 to bumerang se vrací, jo. Takže, tak já nevím, uh, kdo to tam u těch Bavoráků dělá, ale v poslední době tady. Nedělá to, to určitě, Josef Kabaň to nedělá, no, to si myslím, že 100%. Ne, jako na to, co říkáš, tak já sleduju na internetu, jak on se jmenuje. To takový chlapík, co designoval. Spoustajche. Uh, uh, designoval X5, jako tu úplně prapůvodní, no, nějaký Ferrari a... Alfy, Maserati, to, to MC12. No. A takovýhle auto designoval on, když tam pracoval pro ty auto. Myslím, že to designoval. A on teď má na YouTube kanál, ty, jak on se jmenuje. A on, uh, de, de, BMW X5 designer, um, co on tam říká. Frank, uh, Frank Stephenson. Jo, ten on, Jo, to je Frank Stephenson se jmenuje. A on má na YouTube kanál a vždycky si vezme nějaký nový auto a teď ho rozeberu zdy z pohledu designu. A vždycky Ale říká, namaru, namaluje to v ruce, ty ale hodně... to, to v ruce. Je super. Hele, a on to třeba jsem koukal na tu čtyřku novou, jo a takový. Ale on jako mně se líbí, jak on to popisuje, že on vlastně jako uh, v průběhu to komentuje a mluví právě o tom, co ty si říkal. No jo, tohle tady nemůžu udělat, protože ty potřebuješ tady mít vzduch, aby, šl, aby proudil no na, na ty on brzdy může... a takovýhle věci. A teď on ti přesně rozebere ten design. On zná ty limity, jo, to je. Hele, já vám řeknu příklad. Já jsem teď se vrátil z Lisabonu a, a byli jsme tam testovat novou pneumatiku. Jo? A, a ne, ne, nechci tady dělat žádnou reklamu. Mm -hmm. Byla to nová Sport kontakt pod Continentalu sedmička. A oni prostě ten koncern tvrdí, že to je jejich nejlepší pneumatika, kterou kdy vyrobili. Jo? A ve smyslu tom, že oni na základě toho, jak si ji vymysleli, museli změnit celou technologii výroby. A, a byli tam takový dva kluci, kteří tu pneumatiku vyvíjeli. A ta pneumatika se vyvíjí pět let. Hmm. jo. Takže my máme pocit, že prostě pneumatika je o tom, že někdo nějak v... veme nějakou gumu a teď vymyslí nějaký vzorek, ale oni opravdu pět let vyvíjeli tu pneumatiku, ale hlavně v těch pěti letech byla vlastně i upgrade technologie té výroby. Ona, ta pneumatika, je dobrá v tom, že ona opravdu hodně lepí. Jo? Ona je opravdu někde na hranici téměř semisliku, mm -hmm. že ty, když s tím jedeš, ty vole, to drží jako kráva. Mm -hmm. A oni říkali, ano, to je super, že to tak je, ale když ti kluci přišli do té výroby, tak všichni ti technologové za nima přišli a řekli, to se nedá vyrobit. Jako to vyrobíme v nějaké sérii, která bude mít jako pár stovek pneumatik, ale vy to chcete dělat jako v desetitisících kusech, ve statisících. To nejde. Jo? A teď začaly to vyrábět, a ty pneumatiky se vlastně pečou v takových formách. Mm -hmm. A jak ta pneumatika měla extrémně lepivou jakoby, směs, tak ona se jim na ty formy lepila. Takže prostě obrovská kazovost, zmetky, bla mm -hmm. bla bla. Ale oni prostě jako ne, ne, nepolevili a snažili se jakoby tu, tu tu výrobní linku udělat tak, nebo najít postupy takový, aby byli schopní to, co si vymysleli, vyrobit. Jo? Mm -hmm. Takže je, je to znovu o tom, že ty seš ten, kdo má ten nápad, kdo má ten design, anebo novou, nějakou no, no, novou ideu na pneumatiku, nebo novou směs, nebo cokoliv v tom automobilovém průmyslu. Ale musíš to uvést jakoby do výroby. Hmm. Musíš se potom bavit s těma co to budou vyrábět, že na to jsou nějaký stroje, že to musíš vyprdnout prostě bez jediný chybičky v desítkách tisíc kusů, nesmí se tam nikde nic stát, musíš mít jenom určitý procento kazovosti a to je to, co ty auta dělá těma autama. To, co dělá to, že ty si koupíš dneska auto a oni ti na něj dají 100 tisíc kilometrů záruku, dají ti prostě pět let záruku a garantují ti, že se ti na tom autě nic jakoby ne neposere. Jo? Mm. To jako upřímně, žádný elektrický auto. To může mít napsaných v papírech, ale řekněme si to za těch pět let. Jo? Řekněme si to potom. Ano, někdo ti napíše, náš taxikář ujel s Teslou milion kilometrů, jo? a pak si tak si přečteš na internetu, že měníš baterku v řádově po třech letech nebo po čtyřech, takže jakoby není to úplně jednoduchý. Počkejme hmm. si, až budeme mít nějaký relevantní údaje o tom, že ty elektromobility vykazují nějakou míru ta, jako spolehlivosti. Mimochodem, já jsem viděl teď v rámci přípravy, hmm. jsem taky sklouknul nějaký dokument o elektroahutech, ale jak to pro víno? No aby nás paní Kolombová nepomluvila, jo? Já si myslím, že už bych přibrzdil. Jo, vodu máš. Já mám, já mám. Já se zavodním, jo? Ale... Hel, hel, a tam, co, co na tom bylo zajímavé, tak to vlastně popisovalo jako historii elektroautánek, kde jsem to viděl. A právě mluvili o tom, jak ten Edison s Fordem splánovali společný podnik, jak vymýšleli, jak udělali elektroauto, pak od toho odpustili, protože jim to jak nešlo, už nevím proč. Ale jako vůbec ta historie toho byla vlastně jako zajímavá z toho pohledu, že tam na někde před 120 rokama jezdili nějaký auta někde v Americe a, a prostě byli na elektriku. Jo? A, a, Je, no jasně, samozřejmě. A, a by, a jako bylo to jako fakt zajímavé. A drželi rychlostní rekordy dlouho, jo, jo. dlouho drželi. Ale no. i, i ten dojezd nebyl špatný. Jo? Většinou, ne, 50 mil, jako ne, nebo prostě takovýhle číslo z dnešního pohledu. S těma baterkama, co měli úplně krásný. Hmm. Ale jako na to, že to bylo jako člověk si říká, 120 let to jezdí ještě na koní, že jo? Což jako jezdili v tu dobu, ale. Ale že to vlastně jako bylo docela zajímavé a že ta historie, vlastně tam víceméně ten dokument říkal jako ve zkratce to, že ten vývoj na začátku byl oběma směrama a potom tím, jak oni se tenkrát rozkmotřili, prostě nešli do toho společného podniku, tak vlastně se to tak jako za, zavrhlo, ta technologie zůstala někde v šuplíku a pak se vyndala v v nějakých 70. 80. letech, když byla nějaká ta... ta Energetická energy... pr první krize 73, 4. No. Přesně no, tak, no. tak tenkrát se to vytáhlo ze šuplíku, tím že Honda nebo nějaká taková značka vyrobila elektroauto, pak se na to... Nepamatuji si ten o... dokument, jak se jmenoval? Vole, já to zkusím najít, a to budu mít ve svém účtu na YouTube. Hmm. Ale bylo to v angličtině, ale bylo to jako docela pěkně, jako bylo to fakt zajímavý. A, ne, to určitě. To to pro... a, a, jako, jak jsem říkal, ta nevýhoda té technologie to je že vlastně se na ní, já nevím, sto let nic nedělalo, nebo prostě I... desítky let se s ní nic nedělalo. Hele, že? Uh, já opravdu už jsem starý pes, už jsem jako, toho hodně naštěkal. A uh, pamatuju si, když jsem jezdil třeba poprvé do Tokia, a to byly rodky 2002, 2004, já jsem tam viděl kompletní vodíkový technologie, kdy Honda měla prostě vodíkový auto, vodíkový dům, výrobnu vodíku před 15 lety. Jo, minimálně před 15 lety. Takže to jsou věci, které... A třeba ten vodík taky, jo, ti ekologové naprosto jako odsekli, že vodík nesmysl, drahý, pitomost, bude se to blbě vyrábět, není to ekologický. Je jako žasno nad tím, jak někdo může jakoby to odsoudit, jestli mi rozumíš, jo, mm. kde má ty argumenty, když to ani pořádně nefunguje, když to ani pořádně není, jo, jak může tvrdit, že ekologický syntetický paliva, jak jsme se o nich bavili, mm. jsou nesmysl, že to je prostě úplná hovadina. Jedině, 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 budeš mm že rád salát, už nikdy ani kolínka, nikdy ani stejky, tečka. Jo? Tak to je. Je to hrozný. jo. Ale, ale, ale jako myslím si, že ty automobilky měly nakročeno k tomu říct ne, ještě před ukrajinskou krizí jo? a před tou válkou. Myslím si, že ty hlasy tam byly, že ten tlak na tu Evropu byl, se začínal jakoby formovat a teď jenom tím, co se stalo, tak samozřejmě jako to spadlo jak domeček s karet svým způsobem. Tak já věřím, že se to zase vrátí trošku do reálných kolejí, no, že prostě někdo se nad tím zamyslí a bude přemýšlet na nějakých jiných věcech, nejenom na tom černobílém řešení. No stoprocentně. No, jako když si to vezmete, tak ty automobilky, oni do budoucna teď, teď na Ukrajině byla spousta výrobních fabrik. Škodovka mm -hmm. stojí kvůli ukrajinským fabrikám. Pozor na to, jo. Teď si to vemte, že automobilky odcházejí z Ruska. To je další věc, která jim sekne do ekonomiky, do, do rozvah, do rozpočtů, do příjmový stránky. Hmm. Bůh ví, co bude dělat Čína. Škodovka třeba určitě podle mě skončí v Číně. Hmm. A teď jako v této situaci, po covidu, ve válce, kdy nemají fabriky na Ukrajině, řeší opravdu podle mě některý téměř existenční problémy, tak jako nutit je do nějakého elektrického auta, jako to mi přijde úplně jako idiotský téměř. A pak tady jsou takové ty běžné věci, já jsem někde zaznamenal zprávu, že myslím, že to bylo tu Volkswagen, že jsem mu potopila loď asi se čtyřma tisícima aut. Je, ne, to? To bylo Porsche. To bylo Porsche ne, to byl celý to... koncern Volkswagen. Tam byly tam no, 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 byl nějaký je, Lamba. Tak, a takový, tak, takový tam... Řekněme si prostě to, je to po dlouhý, dlouhý, strašně dlouhý, úplně nejdelší době, kdy se potopila nějaká loď, protože předtím se žádná nepotopila. A co po té dlouhý, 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 úplně strašně dlouhý době se změnilo, že tady byly elektrický auta a plug-in hybridní auta s těma blbejma litium iontovými baterkama. Nazdar křapneš tam blbě kontejner a všichni ví a řeknou ti, že ten, ten, to, to riziko požáru u těchto aut, ty do toho ty neseš, ty auta tam jedou s prázdnou nádrží, ale prostě ty baterky tam jsou a to riziko požáru tam je, takže podle mě, jestli se to jednou vyšetří, tak stoprocentně ten požár je způsoben nějakou závadou na baterii nějakého auta, která tam byla. Bylo to elektrické auto nebo plug-in hybridní auto. Hmm. Když jsme, když jsme to tak jako hmm. přešli, ty jsi to, to naťuknul, a který to elektrický auto teda by si jako řekl, že, že není špatný, že by si to jí koupil? Kdyby měl třeba, řekněme, i neomezený rozpočet. Hele, kdy, kdy, když bych měl neomezený rozpočet, tak já musím říct, že se mi líbí Taycan od Porsche. To, to mi přijde jako opravdu... A je to, je to, je to zase, je tam historie té automobilky, oni nepustí nějaký do světa, jo. A má, uh, tady ukazoval, moc pěkný. Uh, No ne, to je opravdu. A mají spoustu variant toho autáku. Potom, uh, a to jsme v té top já ultra já. Uh, kategorii, jo. Potom samozřejmě padáš do aut, který jsou stejně pro 98 lidí nedosažitelný nebo 95 a jsou to auta, které se pohybují kolem jednoho a půl milionu. Uh, tam, tam je totiž zvláštně ještě jedna věc, jo. A začínají se stírat rozdíly mezi značkama. Mm. A jo, ty si vem, že si půjdeš koupit dneska nějaký elektromobil a máme tady třeba BMW iX a máme tady ionic 5. Mm. V, obě, v obě dvě znám, v oběma jsem jezdil a nejezdil jsem hodně kilometrů. A teď v čem se nám liší BMW iX od Ioniku 5 v nějaký jako standardní verzi? Oba mají stejný výkon, 300 koní, obě jsou to čtyřkolky, obě ujedou nějakých 400 kilometrů. akorát jedno je BMW a druhý je mm, Hyundai. Jedno stojí milion a půl a druhý stojí trojku. Jo? A přičem, no, že vlastně... stojí Ne, ne, BMW stojí trojku. No říkám, no, BMW je, i, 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 X No tak v nějaký dobrý výbavě, jako bude určitě jako za dvojku, jako nebude levnější, si Řík, myslím. To je, to, no. to je dražší než X7 v plný, nebo, ty, nebo, nebo ne? tak dvojku bude stát určitě, jo? 2, dva, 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 když si tam dáš nějakou výbavu, co bude mít ten Hyundai? Oni teď nedávají slevy, no. No, nedávají. to, to, bude, a, to, bude, a, to bude a, a, problém je, že ty máš auta, který dřív si říká, ty vole, tady je osmi válec, tady je šesti válec, ne? Tyhle ty auta de facto mají stejné baterky, mají stejně výkonný elektromotor, Možná kurník, teď nejsem si jistý, ale možná to budou mít i od stejného výrobce, že těch baterek nedělá moc firem na světě. A najednou ty uh, uh, prémiové automobilky. Budou mít konkurenty, který nikdy neměli, jestli mi rozumíš v tom elektrickém segmentu, protože ty parametry toho auta a ten, ten, ten dojem z toho auta bude velmi podobný tomu, co má ten prémiový segment. Dobře, BMW, BMW má tam jiný infotainment, hezký, kůžičky, koberečky, jo, design, no, jako vždycky no, to tam bude. Ale, ale uh, budou s nima muset najednou počítat. Jo, a pak najednou řekněme si, co to je, tady Škodovka, uh, ško, škoda Eny, jak IV za 2 miliony korun. Ty vole, ochlaďte mě, jo, polejte mi hlavu touhle vodou. Kdo si to koupí? Proč se nekoupí radši BMW? Jako pro koho to auto je? Hmm. Pro Za dva pro, miliony pro patrioty. Eh, no, <laughs> pro uh, po, pro patrioty. Jo, uh, uh, jako kde jsou ty, ty automobilky? kde jsou ty lidové auta, kde je to auto pro tady Ferdu, co tady prodává, rozumíš, ve stánku noviny, kde je to auto pro holku, která pracuje v restauraci a roznáší pivo, kde je to auto pro toho mýho tátu nebo tvojí mámu, jako ty si budou kupovat Enyaq IV RS kupé za 2 miliony korun, no ty vole, ani omylem. Takže to mě, to mě jako naprosto děsí tady, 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 tady. takže – Dobrý, když jsme v této kategorii, moc se mi líbí uh, Ionic 5. Musím říct, hmm. že se mi to moc líbí, tohleto auto. – To je to Hyundai, ne? To, by bylo to je bylo docela pěkně, jsem někde viděl. – Je, je. Já, já jsem s ním najezdil docela hodně kilometrů a musím říct, že mě se líbí jak design toho auta, i to, jak ten auták je, je, je zpracovaný. Jezdil jsem s ním na ledu i na sněhu a pokud bych měl někde zbytečných... – To zajímavé, no. jo, je, je, je opravdu A A na tom autě je totiž zvláštní jedna věc, a myslím že to, to si málo kdo uvědomuje. Všechny ty ekologické organizace, to Deutsche Hilfe a tak, oni strašně brojí proti SUVčkům. SUVčka jsou vrazy našich dětí, uh, úplně nenávidí plug-in hybridy SUVčko. To si fakt přečtěte, to jsou ty vole, to jsou zkazky. <laughs> Ale já se to, to, to čistému to, budu. To, to, to je. No. A Ionic, Ionic uh, 5 vlastně nemá rozměrově daleko a parametrama od nějakého SUVčka, ale oni z z z z zvolili tvary takového jako přerostlého hatchbacku, něco jako byl kdysi hmm. Renault Velsatis, jestli si pamatujete. Jo, jo. Takže on na, na ty lidi a na ty ekology nepůsobí jako, uh, SUV, jako SUVčko, jako třeba je Enyaq. Mm -hmm. uh, takže to, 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 se mi, to se mi líbí, že to je chytrý i z pohledu takový politiky toho, že maskuje tu svoji velikost a ten svůj charakter, mm. ten auták. No a potom když jdeš níž, tak jako hledej tam nějaký elektromobily. Co to který... dáče tak Taky nám tady Radek vám mm. něco říkal, že udělali nějaký elektroauto, ne? No ten Spring? Já jak se to jmenuje. Jak, je, jak se to má, Říkal něco no, dáče, že Spring... No, no, koupí za 500 tisíc, no, tak dobrý. Tak jako já mu to dopřeju s jedním stěračem jako vepředu. Víď, uh, to je ona, no. To vypadá mě se mění. Mě. Ale je to dachná, jo, tak jakoby je Ale to jako levný. Tak je nějaký, jo. Je to, jo, je, je, číšel, to vlastně, je to vlastně je čínský auto v základu ze kterého udělali evropský auto. To si musíme jako říct takhle na rovinu tečka. Až jsi to neviděl? Já no, jsem v tom jezdil, já jsem jo. to testoval. Jo. Hele, uh, dobrý je to je to, je, to, je to je to snaha o to mít levný elektromobil, ale pořád jsme na pětistech tisíci korunách kluci za 500 tisíc korun. Jsme kupovali oktávku v kombíku v dýzlu s dobrou výbavou. Hmm. Tak to, to, to už asi tako, tak trochu uh, pryč. Ne, n, no ale bylo to tak. Kupovali jsme za ty prachy golfy. Kupovali jsme za ty prachy normální auta, který si ta rodina vzala. Bylo to prostě nižší střední třída. nebo? Decky si za to může koupit tohle. Ty no, může. Jo, uh, de, de, uh, je to... Je, a, mě, ne, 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 nemějme na, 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 teď na ty emise, ale mysleme na ty normální lidi. Hmm. Oni si koupí dáčí Spring za 500, kde se vyjdou čtyři lidi do kufru ve vešnic a ujedeš 150 km na elektriku. Jako já jsem to auto testoval. OK, je to nejlevnější elektromobil, ne, nejezdí to úplně blbě, je to chytrý, má to malý baterky, nemá to rychlo nabíjení, ušetřili kde mohli, hmm. ale, ale stojí 500 tisíc korun. Hmm, myslíš, že. Uh... Adam to třeba má rád, Adam má rád na sobě značky, typu třeba na mikině nebo na bundě, nebo rád se oblíká. Já jsem spíš takový, jako že mám rád jen černý tričko, bílý tričko, vlastně nic jiného nenosím. Myslíš, že někdy vyjede v uvozovkách automobilka bez značky? Že řekne, hele, tohle elektromobil má takovýhle třeba dojezd, nebo klidně nějaký spalovací motor, má to nevím, takovou velkou nádrož, takhle to jezdí, Ty. a že to bude jako, jako no brand na tom? Ty, já se děsím jedný hrozný věci, jo, a to. to stane. Ne, Dneska by nejradši každý kokot chtěl vyrábět automobily. Jo? Vemte si to, že každá softwarová firma má plán na to, jak bude dělat auto. Nejlépe He. samoředitelný auto. A Google chce auto. A Microsoft chce auto. A výrobce čínských telefonů chce auto. A Apple chce, a auto. Apple chce auto. A mě to připomíná ty doby těch devadesátek, kdy všichni dělali písíčka, všichni dělali počítače. Jo? A nakoupili základní desky a monitory a jmenovalo se to Lepa PC, rozumíš? A Ferda PC, jo? No a to, toho se děsím, protože tam někde... Jo a ještě jedna věc u těch elektrokvašek automobilových, tam někde se ztrácí zodpovědnost, jo? Ty si koupíš auto, koupíš si BMW a něco na něm nebude fungovat. A kolik tady máš dílerů BMW? No, jako no dosahu, mra, do 100 km, No, tím? dojedeš a řekneš jim podívej, se tohle mi nefunguje a budeš si stěžovat, co uděláš u elektromobilu, kde tady máš showroom Tesly, kde tady budeš mít showroom nějaký čínský, uh, ne, nevím koho. Ty ty, ty firmy se zbavují odpovědnosti a zača začínají se naprosto prasácky chovat ke svým klientům ve stylu, jako když máš nějaký špatný software. Ty máš problém, počkej se na aktualizaci. Ne to není naše chyba, jo. To to jsi tam něco špatně kliknul, to nic, jo. Ty nemáš vlastně ten lidský kontakt, jo? A to si myslím, že u toho produktu je, jako u takového produktu, jako je auto, který někdo prodává za 2 miliony korun nebo za milion a půl, to není, že si koupíš tuhle tu skleničku, tam já klidně ji rozbiju a budu komunikovat s někým po e-mailu, ale milion a půl, to je byt to je malý barák někde na vesnici, hmm. já chci znát svého realitního makléře, já mu chci dát přes držku, rozumíš, když tam zjistím nějakou chybu. Nebo ale... stavební firmu, že? Nebo stavební, firmu, přesně tak. Ale tady se někdo obrovským způsobem zbavuje z odpovědnosti a komunikace s tím koncovým, koncovým zákazníkem. Jo? To jsme se tady bavili posledně přece, jsme řešili, co, co jako je, podle čeho si rozhodnout, nebo rozhodnout, jaký auto si koupit, hmm. jo. A jedna z těch parametrů byl servis, jo. Jednoznačně jednoznačně. Hmm. Takže, takže říkáš Toyota, jo? Uh, kluci, já, já si myslím, že jakákoliv standardní automobilka, která tady existuje nějakou dobu, bude lepší než automobilka, která je tady pět let, jo? A na, a na moji otázku, jestli tady vyjde nějaká, jako v uvozovkách, no, no, brand, no Jo, no Že si na to budou třeba lidi lepit svoje značky. Že tam, ne že tam budou, budou stejné parametry, jenom řeknu, hele, tady máte pět barev, vyberte si, kterou chcete. Jako a white ne label, že a, by ne a, ne a, ne a neplatíš de facto ten marketing, nevím, který dělá nevím, Ale Jakákoliv značka mě napadne, Volkswagen. Já se bojím, víš co, že u těch automobilech neplatíš marketing. U těch automobilech platíš vývoj toho auta. Jo, to je ten problém. Ty automobilky dneska si nemyslím, že by byly v pozici, že by potřebovaly posilovat brandy, ale na to, abys vyrobil dobrý auto... Tak ty musíš do toho dobrýho auta zainvestovat. Vemte si to, že než vznikne nějaký nový model standardního auta, tak je to opravdu třeba sedmiletý proces. Mm -hmm. A tady ti řekne rychlo Kvaška na tiskový konferenci, za tři roky vyrábíme, pak Bouchne do sklá, ono se rozbije, jo? takže. <laughs> Uh, uh, už to je uh, jako špatně. Takže ty, ty automobilky mají nějaký standardní proces. Zkoušení, vývoje, uh, optimalizace výroby, toho, že to je bezpečný, že nebudou mít reklamace a tohle všechno, tedy kvažky. Oni to neví. Oni na to budou přicházet v průběhu boje a, a postupu elektrickou frontou. A to je to nejhorší. Protože oni si vůbec neuvědomují a oni budou přicházet složitě na ty věci, které už dávno ty standardní automobilky mají vyřešený. Standardní automobilka. Si nedovolí dát na auto nebo na trh auto, který je špatný, který je nedotažený. Ano, hoří dneska na softwaru, to je pravda, mají s tím velký problémy. To je možná jediná věc, kde ta tesla je extrémně vepředu, ale jako ve všem ostatním jsou na míle daleko. Je, je pravda, že v tom dokumentu, jak jsem zmiňoval, tak co mě na tom taky překvapilo, no, co bylo na tom fakt zajímavé, bylo. Že oni tam vlastně popisovali podobný scénář, že vlastně tenkrát v těch ne, 120 let zpátky vzniklo strašně moc firm, které začaly vyrábět auta. A on, on tam říká: my jsme hledali seznam firm, které vyráběly auta, teď jsme otevřeli nějakou, nějakou databázi, a teď na ní vyjeli jenom automobilky značky americké, jenom na americkém trhu na písmeno M a mělo to asi čty, čtyři stránky. Jak, no jo? jasně. Že, a to Všichni. bylo, že to bylo snad, někde jsem čas na pěti, tam říkali se pět tisíc značek aut, jo? Který, protože dřív to prostě bylo, že si měl, prostě, v podstatě to byl kočár s motorem, že? tak to bylo jako jednoduchý úděl. A pak se to teprve začalo selektovat, ty firmy se začaly spojovat do větších konglomerátů, přežili ty, který, prostě, že jo, Ford a takovýhle značky, který prostě si tu strategii zvolili fakt jako dobře. Ale za tu dobu zaniklo prostě mraky značek, které vlastně přišli, co vyrobili, zjistili, že to úplně není tak jako jednoduchý nebo že ně, jako servis a teď spousta věcí pak zanikly a, a vlastně se vyselektovali jenom ty, kteří dokázali vytvořit ten fakt skvělý produkt, který byl dobrý na začátku, dobrá kovařina, prostě hmm. mechanický všechno super ale zároveň zatím asi muselo být i něco to, co říkáš ty, že ten servis a tak dále, ty další služby. Ne, určitě, jako v tom ty automobilky, ty standardní mají jako obrovský, jako nepřekonatelný náskok. Jo. A já si myslím, že možná ta situace bude teď jako obdobná, že jako ve finále za, za 10, 20 let se to tak jako ustálí, že fakt přežijou asi ty, kteří na to přijdou na tohle nebo jako znovu přijdou, protože to není nic, co by jako asi nevěděli. No, budeme se modlit, jo. To stejný potom platí pro všechny ty systémy autonomního řízení, jo. Tady jako zase ten ta, ta chiméra Tesly, jak to auto jede samo, jako ty ostatní automobilky k tomu přikračují uh, jako velmi opatrně, protože to není jednoduchý, jo? Ty systémy hmm. autonomního řízení jsou jsou jsou, jsou uh, ne, že složitý, ale Uh, upřímně, zeptejte se mě, jak fungovalo autonomní řízení nahoře na severu. Nefungovalo vůbec, protože máš tam kamery, máš tam nějaký senzory, máš tam nějaký uh, další čidla a když padá nich prší, není vidět, tvole, máš to zamrzlý, tak ti to napíše. Nefunguje nic, jo? Hmm. Takže my tady vyrábíme auto, který možná bude jednou do budoucna jezdit někde po dálnici, tam si to dovedu představit, ale jako autonomní řízení, tak aby to jezdilo někde po městě, jako to je a všichni o tom můžou básnit, jak chtějí, ale tam je tolik rizikových faktorů, že to je opravdu hudba jako vzdálený budoucnosti. Hmm. Ostatní Poslední otázka? Pojďme no, pojď no. nebo chceš ještě investiční auta? No ne, to jsme dali. No. Okay. Ale a už máme tři hodky podle mě. Ty jo, to jsme toho napokali. No. Uh, Pepo, máme dva typy, nebo máme vlastně dvě poslední otázky. Jedna z nich je, kdyby si, si měl vybrat pět lidí, se kterými by si šel na večeři, živý nebo mrtvý, nebo takhle ne, nemusí být živý a mrtvý, ale jako <laughs> vymyšlený, jakýkoliv, koho by jsi vybral. Jako s kým by chtěl jít na večeři? Tak, Dobře, dobře, dobře. Jo, a ta druhá? Uh, uh, ne, znám, ne, potom, ne to Jo, jo, tak počkej. Já s kým bych chtěl jít fakt na večeři, jo. No. Tak... Můžeš si fakt jako... Úplně, úplně. Jo, jo, jo. Jo. ti to ujet ta představit. Známej, S Ridley ten... hmm. uh, Jo, to je můj oblíbený režisér, nejoblíbenější. Mr. Joda z vězných válek. Toho bych tam chtěl určitě. To by byl jako druhý, s kým bych chtěl jít na večeři, stoprocentně. Já budu si vybírat jako z takových lidí, yeah, yeah. Který, jsou, který jsou úplně takhle jako vydrž. Nech chvilku přemýšlet, jede mi to v hlavě. Mm. Uh, ano, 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 ano. Potom Stephen King, spisovatel. Mm -hmm. To si myslím, to jako, že to, to by byla dobrá parta. Určitě. Ten by se mi taky moc líbil. Uh, potom, uh, potom, čo veče. Uh, bych tam chtěl Leonarda Da Vinciho. Mm. Jo, a poslední by byl Ježíš Kristus. Taková klasika. Jako, myslím si, že by to byla taková dobrá parta, že by jsme si všichni pokecali. Jo, da, o vězných válkách, rozumíš, o císaři a... a, a Pozor, jo, by měl velký moudra, ale... – to, to no, právě si myslím, že by mohli dobře s Ježíšem pokecat, jo. jo to je problém, to by byl rozhovor a no, to, ten Steven by to všechno zapisoval, říkal, kurva, ty vole, román. a, a redli by to rovnou natočil. A, a, právě, no, on už teda už je starý, je ale, ale asi by to ještě dál. No. Ale u toho posledního vetřelce zmršil, ale jinak to je výborný režisér. A druhá otázka, taková závěrečná, jestli máš nějakou ducherskou příhodu, jestli jsi viděl nějaký ducha nebo něco podobného. je paranormální je. Jo, jo, to já jsem viděl. A prosím tě, mně se stalo, když jsem chodil na školu, tak já jsem bydlel Teď je takové na ulici Marksova v Brně. Jo? To byla ty, tam byly dvě nejhorší ulice v Brně. Jedna se jmenovala Engelsová druhá Marksová. To si přejmenoval teďka podle mě už. Ne, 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 to tehdy za toho totáče opravdu dvou nejhnusnějším ulicím v Brně dali tyhle ty jména. To byl takový jako odboj, si myslím. A, jo. A já jsem bydlel na ulici Marksova a přišel jsem ti z nějakého večírku a... Teď já jsem, jsem opravdu provozoval někdy hrozný věci, jako forcem četl nějaký knížky a, a, a to. A Přišel jsem z toho večírku, lehl jsem si na postel a v noci se mi vzdálo, že levituju, jo? Mm -hmm. že se prostě vznáším půl metru nad postelí, že mě jako tak něco vysává někomu nahoru. A já jsem se probudil a spadl jsem z těch 40 cm jsem prostě spadl na postel. Jakoby. To se mi stalo a teď nevím, čím to bylo způsobené, jestli jako přemírou alkoholu nebo tím mým životem, co jsem vedl. A to po alkoholu, nehodil ti tam někdo něco? Ne, ne, byl jsem tam sám. Jo. Jako houbičku nebo no. tak? A potom jako kluk si pamatuju, jak jsem jednou v noci se probudil ve své rodné výzce a něco mě tak jako táhlo k oknu a tak jsem šel k tomu oknu, a viděl jsem z toho okna takovou obrovskou červenou kouli, která se vznášela nad fotbalovým stadionem, a ta potom udělala takhle a byla pryč, jo? Takže, jo, že, dobrý. No, no, no. A já teda... Já, jsem, já jsem, příště, kluci, si dáme téma mimozemštění. S. To, s. Je, to je, moje oblíbený téma. Já jsem ten, který je to řekneš naprosto... Podředná, kvěl, to já, si já, já, jsem, já, jsem, na jejich straně. Oni jsou mezi náma, jakoby. Ty všude. jsi mluvil s Ašterem, ne? Ne, ne, ne. To je, to je jako... Já jsem projel všecku vědecko-fantastickou literaturu. Mojí nejoblíbenější spisovatele v pubertě byl Deniken a Ludvík Souček samozřejmě. Ty dvě, jsem, dvě? ty jsem projel jako úplně jako po, popředu ze zadu, takže uh, já jsem projel úplně všechno, jako vědecko-fantastickou literaturu. Frank Herbert, Duna a Boris a Arkádi Strugačtí, to jsem jako frčel na dvě doby, všechno. Pepo, necháme nechám tě všenství. odjet na Island, pak se vrátíš. <laughs> jo? Ne, Island, necháme Islandem a pojedeme tohle. Já. se Čepičky. UFO jo? Spe, speciál. Uh, Spor, tě, no, no, no. Já, já od, co, co, jsem to tak četl, a ukončíme to jednou vět, větou, jo, jakoby já... Já mám takovou auto, mám už opravdu třeba od 18 let, jsem se po tom pádu z půl metru dopracoval mm -hmm. k jedné věci, že co si představíš, to existuje. Jestli si představíš, že někde existuje nějaká inteligentní plastelína, která smrká žlutý slis a má na hlavě majáček, tak existuje. Víš, protože ten vesmír je tak veliký, že v něm může existovat úplně všechno. Jestli někde existuje planeta plná Putinů, tak existuje. <laughs> jo? A toho posledního, který ho nám nechali tady na zemi, toho tam brzy vystřelí. <laughs> Dámy a pánové, děkujeme za poslech a Pepo, moc díky, že jsi zase přišel. Aleluja, super. děkuju. Čau. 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 Měj si pěkně. Čau. Lave, teďka neberte mikrák, ani, ani ty vitamíny, no, prostě to na mě zaměř a uvidíme, jak to bude fungovat. No jasný, tak jo, ale akce... Lidi, já fakt nejsem žádný youtuber na to, abych vám tady říkal, že máte tohleto video lajkovat anebo odebírat náš kanál. Ale musím vám to říct jako dospělý člověk. Protože pokud na ty dvě tlačítka nekliknete, tak YouTube, Stream.cz, sociální sítě a veškerý podcastové platformy lavi na mě. Veškerý podcastové platformy nebudou vědět, že se vám to video líbilo a že vám ho mají začít doporučovat. Jo a pokud se vám to nelíbilo, tak se aspoň podívejte na náš web aroha.cz, kde prodáváme ty nejlepší a nejkvalitnější vitamíny, které se u nás dají sehnat. Jo a pokud nechcete udělat ani nic pro vaše zdraví, tak nám napište aspoň nějaký vašklivý komentář nebo zprávu, protože takhle ten internet prostě funguje. Hlavě, to bylo asi dobrý, ne? To už můžeme brát. Ale, skvělý, dobrý. Jo, nebo ještě něco? Martita.